We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations. We build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well. Devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all, or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven. By our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
trošku víc lidí, ale věřím, že ještě přijdou, že dojídají svoji snídani. Dovolte mi, abych vás přivítal na tomto bloku, který má odkrýt pokroky v technologiích, v medicíně, které budou posouvat hranice naší péče o pacienty. Já jsem David Astapenko z Hradce Králové z Ára, můj přísedící pan docent Volný z ostravské neurologie, ale mimo to je, a důležitější si myslím zde říct, předseda společnosti pro AI v medicíně. A podařilo se nám dostat sem mého dobrého kamaráda a kolegu z výzkumu na mikrocirkulaci, pana profesora Lehmana z kanadského Halifaxu. A tím pádem teďka přesmíknu do angličtiny. Christian, I'm very happy to welcome you here at this Congress meeting. Christian is a very good friend of mine and colleague from research of microcirculation. We have lots of publications together, and he's anesthesiologist by training, but he's also a professor of computing science in Dalhousie University, and he's very curious about new technologies and also AI. So please, Christian, the floor is yours, and we will change seatings to increase presence in the room. Good morning. Yeah, thank you very much to the organizers for inviting me to that meeting, and you for coming so early and listening to a foreign language, which is also foreign to me. You can hear my accent. I'm German. I had my training in Germany. I worked 7 years full-time in ICU in Germany, and 18 years now I went to Canada, to Halifax at the east coast, the province of Nova Scotia, to Dalhousie University, and I work there now, part-time in the hospital, part-time in my lab to find some new treatments for the sickest of our patients with sepsis, ARDS, stroke. And and with that research I was also then in contact with AI, and that's the topic of my talk today. Can AI help maybe to diagnose ARDS in our patients? So, my disclosure slide is quite simple. I did not get any money from Elon or any other of those AI companies. I should rather thank my lab team to produce all those data, and my funders, my public funders in Canada. That's the outline of my talk today. So I have a little intro about artificial intelligence in general, or in medicine, and then I want to show you 2 of our projects using AI for intravital imaging and for lung histology in ARDS, and also give you some clinical outlook. So AI is everywhere nowadays, right? So it's in the media, and it's on your phone, probably, and everywhere, and also in medicine. So if you see here's a number of publications every year, it's an exponential increase over the last year's publications, almost 1,000 every year now. So it's there, it's arrived in medicine as well. And so what is AI? I mean, there are a couple of different definitions around. So like a branch of computer science that is focused on a machine's capability to produce rational behavior from external inputs. That sounds very theoretical. Or even that Google definition here, a set of technologies that enable computers to perform a variety of advanced functions, including the ability to see, understand, and translate spoken and written language, analyze data, make recommendations, and more. So there are all those different definitions. I like the last one best. Artificial intelligence uses machines, generally computers, to mimic humans, human intelligence. So, and there are different categories of AI. So today I talk mostly about a very narrow application of AI for a specific task, to diagnose ARDS. So that's what AI does mostly today, specific tasks. And then we talk about that a lot now. Is that even possible, like a general artificial intelligence or AGI, which can, do everything like a human? And there are some predictions, maybe already in 2 years, maybe in 10. Nobody knows, but it seems to be possible that AI achieves a level where it's like a human. But most scary is, will there be something like a super AI, which is even
better, smarter than humans? So that we don't know, and I don't know what you think, what your prediction is, what your hope and fears are, but that's in the discussion. So AI encompasses a lot of different things, right? So, for example, the simple task for us to understand other people, it's not the simplest task for machines, right? To understand what humans say. And that's, you know, that started in the 50s with Alan Turing's concept of AI, that Turing test, which was established by Alan Turing in 1950, which defined what is AI. In his eyes was a machine which understands human language, is also able to respond to human language, and also able to adapt to the tone and to the, you know, mood of the person communicating with. So this is natural language processing, and then robots, you know, we have that a lot in medicine, in the lab, in the OR. Well, they're also behaving quite like humans. They do things humans do, but are they intelligent at this point? So they are trained, right, with different programming, and one of the main advances in intelligence were like machine learning. You could train machines to do things. And this started in the 60s. So one of the first, so the person who coined that term machine learning was Arthur Samuel at IBM. And he trained a machine in 1965, a computer, to play checkers. Well, it's a very, seems to be a simple task, but it was new at this time. So he played checkers with his machine, with his computer, which looked quite big at this time. And obviously the computer had to learn to do certain moves for the game, and because it could calculate, you know, potential games, future moves in that game, it was able to predict winning chances, right? And was quite good in playing checkers. So that was the first machine learning project, and you know, that's the same thing what we do today with, you know, feeding machines with data, and then they give you an output. If you put a lot of data about a CT scan, what is not normal, and that's supposed to be a tumor, and then the machine can say, yeah, that's what you told me. That's a tumor, so it can do it on its own. So machine learning is development and study of statistical algorithms that can learn from data and generalize it to unseen data. And then the next advancement in AI was the introduction of neural networks. So not like just statistical methods. We don't have statistical methods in our brain. We have neurons, we have you know, interconnections, and those neural networks were then very useful for that so-called deep learning. So that's different from machine learning. Machine learning is the person, the humans extracts the features, and then the machine can reproduce it. But deep learning means you don't need a person anymore. You can just feed the machine with input, and then it will detect patterns on its own and can give you an output. Tumor, not tumor in that case. So deep learning is a subset of machine learning that focuses on utilizing neural networks to perform tasks such as classification, regression, and representation learning. So deep learning. And so this is now 60s, 70s, and then, wrong way. The most advanced technology, especially in image analysis, is deep learning using neural networks, for example, in the way of CNNs, of convolutional neural networks. So that sounds complicated, and it's complicated. So it reaches a level now where it becomes kind of a black box which you cannot really exactly understand anymore. It's a logical process. It can be done, it can be programmed, but what the machine then does, it's not always reproducible in our brain. So convolutional neural networks, CNNs, they don't scan the whole picture. They take little pieces out of the picture and make new frames, new layers from it, and look for different, you know, properties of that area of the picture. And so for like textures or edges or, you know, brightness, all those things, and create a new set of information, the convolution layer,
and that step by step from the whole picture, and then they reduce the data in pooling layers, and then they flatten it even more, and then they have that fully connected layer with the output, so then it's even more accurate than, you know, analyzing the whole picture, because now it's very, very detailed and can really detect small differences. So that's a convolutional neural network. And so that's all available. So I just asked ChatGPT, language processing, can AI help diagnose ARDS? And then the AI said, yes, artificial AI can indeed help diagnose ARDS, an area where AI has been increasingly applied with promising results. AI technologies, particularly in the fields of radiology and intensive care, have shown potential in improving the diagnosis and management of ARDS. ARDA-driven tools are used for analyzing chest radiographs, CT scans, which are crucially in diagnosing ARDS. These tools can enhance the detection of typical imaging features of ARDS, such as interstitial opacities, alveolar collapse, which are often challenging to interpret manually. AI algorithms have been developed to assist in these tasks, offering improved sensitivity, specificity compared to traditional methods. They help in evaluating the mechanical and morphological traits of the lung more efficiently, and can also be crucial in monitoring the progression of the disease. So, there you are. So we have the answer to our question, and we are done. No, we are not done yet. So I want to show you a few projects where we might not be there yet. So this is a patient you all know on intensive care unit, very sick, and we want to learn more about the pathophysiology of those patients. We would love to put them under a microscope and see exactly what's going on in that patient, and the cells, the immune cells interacting with other cells, but unfortunately that's not possible. Our microscopes are too small, the patient's too big, so we have to do smaller patients. So what we do in our lab, we use mice, so they are small enough to fit under a microscope, alive, anesthetized of course, but alive, and we do intravital microscopy. So we can really see the interactions of the blood cells, of the immune cells in real time, alive. So that's our typical setup. Looks very simple, right? So it's a microscope, a normal fluorescence microscope with a very old, very good camera. And yeah, that's how we generate our pictures. So just as an example, this is pulmonary microcirculation. So intravital microscopy of a living animal, of the lungs of a living animal. Obviously, for lung imaging, you have to open the chest, and for that, you have to intubate the little mouse with a 22-gauge IV cannula in the trachea, and then with that simple microscope and fluorescence technology, you can get those pictures, right? So you see the alveoli here opening and closing during the breathing, you see the blood flow, and if you stain the leukocytes with a fluorescence dye, you can see the activated leukocytes in the lung tissue. Well, that's great, but and it looks nice, but for research you have to quantify that. You have to analyze the videos, and so there are different steps of, for example, for leukocyte activation. If you want to study that, you know that normally they flow freely through the blood vessels, but then when they get activated with different, cytokines and intercellular adhesion molecules, then they start to roll, so they attach slowly and not firmly yet to the endothelial layer, so they get slower, and at some point they get stuck, they adhere to the endothelial cells, and then they go into the tissue. That makes sense. If you have an inflammation somewhere, then you want the cells staying there and doing their job to fight bacteria or other damage. So that's, you cannot see that in histology, right? So in histology, you would only see a cell laying around in the tissue or in the blood vessel. You don't know if it's moving or not, what type of activation, what grade of activation is. But this is a unique advantage of intravital microscopy. You can study the sequential activation of leukocytes. So, but the problem is, if you want to analyze that, you have videos from your microscopy, and then unfortunately, or
luckily for the animal, it's breathing, so the lung is moving. You saw that in the video, right? And then you also have another mechanical artifact, that's the heartbeat, and also the speed of the cells. You cannot really analyze it with your eyes. You have to do a recording, and you play it back slowly. And then you have also the problem that microscopy has usually a very narrow focus, right? Which is great to get crisp pictures, but that also means that only the cells in the focus are really in contrast. Then you have cells in the blood vessel above and below the focus, and we can still see it with our eyes. They're a little bit more blurry than the cells in the focus, but for a machine, for a computer to detect those cells, that's challenging. So you need a really good software for that. And usually what the software does is it tries to stabilize the video, so get rid of all the mechanical artifacts, just stabilize the video, segmentate the vessel, so to identify, so what is the vessel, where is the vessel, and which cells are inside and which are outside. So a lot of steps to do with the software, and it's a small market, right? So there are not many labs worldwide doing that stuff. So when I contacted our Department of Computer Science, where I'm now cross-appointed, so they said, okay, so do we really need that? What do you want to know from your video? Do we really need to count those cells, or do you want a diagnosis? Do you want to know, is there inflammation in the lung or not? And I said, yeah, basically that's what we want. We want to know, is it sick or is it healthy, right? And how sick is it? So then they said, okay, we can apply our knowledge, our technologies to diagnose, to help you with your diagnosis. And so they didn't really care about blood vessels and blood cells. They just fed all the information into their convolutional neural network, which I just introduced to you. And and then we published the results a few years ago. So that's what they did. We gave them some videos which we scored before, and we saw inflammation or no inflammation. And then they did their work with pre-processing. They did a lot of things. They randomly selected sets of frames, and they even flipped the frames and cropped them, and so that the AI is really objective and does all the potential options, and then fed the model with this information, and then we get a result, and this was then validated with new videos. And so by training that model with all the videos and then validating it, the computer got quite good. So for inflammation versus no inflammation, we achieved levels of like almost 90% prediction. So the machine was right for no inflammation or inflammation. And if it's more like detailed, like mild and severe inflammation, we achieved 80%. But yeah, so that was, so between 80 and 90%, that's what my students also do with their manual analyzers. So it was not much better. So at this point, we did not continue the work, but then when COVID hit, there was a very, was new interest in ARDS, a big push in research for lung injury. And so we applied to new funding for that, to our CHR, Institute of Health Research, with a big group of people. And that was now not so much about intravital microscopy, more about histology. And as you know, histological evidence of tissue injury is the most relevant and defining feature of ARDS. We have a lot of clinical parameters for ARDS, but if you want to really, define ARDS, that's histology, right? And but this requires a lot of work to do specimens, to analyze them in a reproducible way. So we proposed to leverage AI to develop a more efficient and accurate method to assess ALI. So this is a standard score which is used in research to analyze lung injury by the American Thoracic Society. So it's published a long time ago with this 5 parameters in the lung tissue. And so in our project, we are going to collect histology slides from 12 centers all over Canada with manual scoring by trained, highly qualified personnel.
So we will have in total, we plan to collect 9,000 fields, so 10 fields per specimen, 900 different histologies from 900 different animals. There will be quality control, that they're all well scored, and if again, the 20%, if it's different, more than 20% from the quality control standards, then they have to do it again. And then finally we have a good data set of 9,000 slides or data points, which will then fed into actually 2 different models, a convolutional network and then a different deep learning method vision transformer. And then the output will have those 5 parameters in our ATS score. And then we will use 6,000 of the 9,000 fields to train the software and 3,000 then to validate the software. And very important in our project is an extra step where we will go backwards from the output to the input and double check that it's really meaningful what we found. And yeah, to make sure that it's explainable, not just a black box. So I've already achieved my time, but just a quick clinical outlook, what's possible, what's doable today in clinical imaging. So this is ultrasound, very interesting study recently published about a lung ultrasound. So that's ultrasound in neonates to predict do they, after hours after birth, so T0 is 1 to 3 hours after birth, T1 is 3 to 6 hours after birth. So to predict, will they need CPAP or even surfactant based on lung injury for those neonatal preterm infants. So, and depending on the time point, they achieved quite good sensitivity and specificity with their AI scores for between up to 92% sensitivity and 93% specificity. So it's quite good. So the AI can take over some of the work for scoring ultrasounds. This is a paper also recently published about chest X-ray and in ARDS, and they analyzed more than 100,000 chest X-rays from the Mayo Clinic over a period of 10 years, and they used VGG19 as also a convolutional neural network, and to find out what's normal, what's pneumonia, what's ARDS. And they achieved really good ROC curves here with very high numbers, 99, 98. And then they've also validated the curve with an external data set. And then with the COVID data recently. So it's quite a good fit. So those X-rays can really be analyzed by AI with a very high reliability and reproducibility. That's CT scans for ARDS to predict ARDS in patients from China, also recently published. They analyzed around 1,928 CT scans from patients, and then they had also internal validation, external validation, and the curves are also quite impressive. So you see it's doable. AI is really helpful in analyzing medical images. So I would say, in summary, to answer the question again, can AI help to diagnose ALS? I would say yes, based on the knowledge we have. So for images we already have, plenty of them. We can reproduce it with machine learning or deep learning. But if we want to find new therapies, new treatments, and want to find new mechanisms of the disease, then maybe we are not there yet. So in research, because we don't know what we are going to find, we need new thinking, open thinking, and do we trust the machine to do that? That's a different discussion, but I think the AI is not there yet to take over our thinking completely. And please apologize, I had to do that. The new competition for Mark Zuckerberg and colleagues, the Chinese AI, DeepSeek. I asked a question DeepSeek last night, and DeepSeek said AI is a promising adjunct for ARDS diagnosis, offering speed and pattern recognition beyond human capability. However, it requires collaboration between clinicians and data scientists to address challenges. For now,
AI serves best as a second pair of eyes, aiding, not replacing, clinical judgment. As validation grows, it may become standard in critical care, improving outcomes through early intervention. I couldn't have said that better, and I thank you very much for your attention. Thank you very much, Christian, for your excellent lecture. We are open now for discussion. Thank you. Very interesting to listen, apart from the fact that it's one of the few English-speaking sessions, right? So as a non-Czech, it was a pleasure to also participate. Question about acceptance of medical doctors of this new technology. And so I'm very curious what you would have to say about that, because there are multiple dangers in there, right? But I specifically mean that after sort of people seeing, or MDs seeing that it actually works, then there is a risk of over-reliance of this technology, you know, in replacing them, sort of, you know, to make their job easier, and then they will consistently choose choices by AI rather than really keep scrutinizing that the data as it was done before. So what do you think about that? Because this is a potential problem in terms of a pendulum swinging from, yes, it's fantastic, back to, you know, it sucks, or like we should not use it because the patients are dying because of the misjudgment, right? Yeah. Thank you. Yeah. Long question, but no, it's a very good question. I actively try to avoid to discuss that question because it's not really a scientific question, right? So for example, you know, when the calculator was invented, you know, there was, maybe you remember that in the US, teachers went on strike they didn't want students to use calculators because then you cannot learn calculating anymore, right? But nobody really, afterwards, double-checked that the calculator did the right work, right? So, I mean, it's just working, right? So, but I totally agree. I mean, especially, you know, with those complex, what I presented, those convolutional networks, it's kind of a black box, right? And it needs to be explainable and needs to be, you know, but you need a PhD in computer science to understand that, right? So trust that black box AI, it's a problem, right, for physicians, for myself too, right? So if I don't understand what they are doing, I don't know if I want that, right? But it's there. The data show it's working. So I think in the future it will be there, it will be around, and maybe we have more time to do other things, right? To take more care of our patients at the bedside or do other important things. We don't need a radiologist anymore. We can just, you know, ask AI what's going on, and then, right? That's what it is. But this is really not a scientific question. That's a society, right? We have, as a society or as a community of physicians, we have to decide: are we going to trust? And then the next step would be: do we then, if we achieve that level of general AI, right, and maybe even more than that, are we willing to accept that a machine is maybe even better than us? Knows not only the diagnosis, also knows the treatment, and also, you know, individual risk factors of the patient, which we know a little bit from our experience, but the machine knows everything, all the knowledge of medicine, right? So but again, this is a philosophical or, you know, a discussion the society has to do, and not necessarily be physicians only, right? Do you agree? I'm thinking about that. And that's good. That's good. That's what we have to do. Okay, thank you for amazing presentation. I have one question. Since we already have implemented some of the AI tools in everyday clinical practice here in Ostrava, mostly for image analysis, are any of these, let's say, softwares or solution based on AI already implemented in Halifax, in Canada, for, let's say, use in everyday clinical practice, or it's still for research use only, and you just cooperate with clinicians on this? So this is my question, because I know that I'm not a radiologist, so I wouldn't know exactly how much they, you know, integrate that in their clinical practice. For our research, as I said, so right now the software which is available is not better than my students, so I'm still doing it mostly manually.
But yeah, in the new project, in the new lung histology project, we will, so the goal is to develop a software which is freely available for everyone who's interested in that type of research, and that will be available from our group. Okay, for the clinical practice. And how difficult and time-consuming is getting the certification of AI tool as a medical device? Because this is a very important thing also in Europe, because we have many regulations, including medical device regulation, and in Canada, because I did my fellowship in Canada, and I used to cooperate on some training of the neural networks as a reader. So I'm just questioning you if you are planning to do the certification process to get certification as a medical device. So again, I'm not a specialist in this regulatory work, but I do understand that this is, I mean, we have to think this is all patient data, right? So it's privacy concerns through the development of software, right? And to get it approved, I understand that's not as easy as it sounds. It's just the software. No, it's still patient data, right? And we have to keep all those regulations in place with patients' privacies and those things. It's not easy. There's one question, last question, please. We need to keep on moving. Hi, I try to frame this very clearly, maybe, if I can. Thank you for the great presentation. It was super interesting. And half of my question was already answered because he just asked it. But the second half is, what's your vision on this? So being at the source, at the research, what do you think, where will be? Because this will eventually come, won't it? So with more research, more machine learning, it will just happen. But what's your vision? What will be the role of the doctor? Because with more machine learning, we will have less experience learning. What will be a role of doctor in that situation? And what do you think, where we are with the research? What's the time frame? What's your personal opinion on that? Oh, personal opinion. As I said in the beginning, with the calculator, that example, right? I think it's unavoidable. We cannot ignore that. We cannot. It will be there, and I personally think it will, as I said, it will help us in our daily practice, and it will free up time for other things, right? So that's, I only repeat myself. It will be there. We cannot stop that anymore. And it is already helpful, and it will be helpful in the future for our patients, for treatment, for new therapies. And I don't feel like I'm reduced in my skills as a physician. I think I can do even more then, right? Because I don't have to do repetitive tasks and those things which can be done by a machine, right? Why would I even want to do that? If a machine can do it much better than I can do it, right? So I'm optimistic. I think that was the question of our next speaker. Are you optimistic or pessimistic about the future? Thank you very much. All right, thank you very much for your lecture. Thanks for the discussion. And now we will switch back to Czech language. Další přednášku bych poprosil pana profesora Trenklera ze Slovenska. Good morning. Thank you very much for the invitation to this lecture. This is my concept, and I have no conflict of interest. Can you set the time? So, from the view of media, these are two crucial points in developing of AI. And this is Garry Kasparov, who lost, but it was 5-4. He still won 4, but it was not real artificial intelligence. It was just power of the computer that won about the Weltmeister. This was already deep learning because it's Go. It's something that is intuitive, but in spite of the fact, really the deep mind succeeded to beat the best Korea and China players. And this was the turning point in China. 2017, they realized the power of the AI, and they started to invest a lot to AI, and there are many reasons why the China is and will be successful. Now, why? This is a development because AI is here for 70 years, but they missed something that we now own in this century, and these are computers, internet,
and especially digitalization of the data and miniaturization. So with Silicon Valley, it was, and now it's time for artificial intelligence. And as it was told today, it is just, it's no intelligence. Maybe the word was not well chosen. It's just imitation. It's no intelligence. And some people use augmented intelligence. That means that it's something that increase our intelligence, nothing special. But if you want to be afraid, just read the newest book of Harari Nexus, the horrible view of the intelligence, and he called it alien. It's not human. It's something different, and we should be really afraid. But basically, artificial intelligence relies on algorithms and big data. And now, you know, since the last 2 years, we have a generative intelligence. Here you see that in half year, 1 billion so something that is available and that can be really used. Now, what is important for even for medicine are so-called big data, and these are some characteristics. They are really big. We are used to terabyte, but look here, we have 1,000 tera, 1,000 peta, and so on. So the number of data in the world are increasing, and we will need to know prefixes. And this big data cannot be processed by the classical, and that's why we need artificial intelligence. And here are, as has been mentioned, the thing. And it is said that the data that are used for training AI are now oil of the century. This is the richness. And we know here Iranek and his very old saying about information, so now it's very actual. Now in medicine, this is the summary of everything we think about when we deal with our patients. So you see that this data that are used for AI are starting with everything we ask, we speak, we write with the hand, then all data coming from devices, but also result of the studies, guidelines, everything that has been written in the literature. And you see that this data that the machine should deal with are multi-source, multi-driven, and huge, and in real time, coming in ICU in real time. And this is something difficult to deal with. But now the medicine is becoming data science, supported by doctors, and we are becoming clinical data scientists, naturally including our wisdom and our humanity. Now, if you read any paper about practical aspects, the researchers are using this already existing big database about the patients, and this Mimic4 and eICU are the most important, but they are more and more, and in the field of AE, every week, every 2 weeks, the situation is changing. So what I'm saying today probably will not be true in 1 or 2 months. And in this big database is everything. So they are data about patients, they are data about diseases, all data that are coming. But what is important, they are also outcome data. That is very important. So now you can see how the disease, how the process were developing, and you know also what was the result, what was the outcome of the patient. And that is very important. Now, how is machine learning doing? You have this big data database. Now, you will take 80% to train the algorithm to learn, and then you keep 20% for test it. Now you validate it, whether it is working. If it's not working, you need different algorithms, or maybe you need more data. Now, generative UI. So, already in every lecture now, you will probably find one slide. What is GPT saying about the topic? And it is saying about it. So I have prepared a picture from generative. So I told colors, ICU, and AI. So this is Chat GPT vision of these 3 words. And
this is no creative. It's just get data and goal. Please make a picture. And don't think any intelligence like human behind it. And now you know that in the last 2 weeks, DeepSeek, the China new chat, that needs just half of the energy. So this is now really shattering the world of AI technologies, this DeepSeek from China. And you see now in the articles, in the lecture, you will say always something, what is GPT saying about it? Now let's go to ICU. This is really optimal environment because you have something that is very complex, that is very heterogeneous, that is difficult to put together. Then we have really big data, even coming in real time, so it is even more demanding. And what we need? We need prognosis, choose treatments. Oh, I have no picture here. I have no picture here. And please, can you monitor? I have probably shut it off. Come here. And what we know, look at this, all these big randomized studies. They are criticized. They are being damages. So now, in reality, we still work with our experience, with our insights, because we have. If you think about all these studies, we have really we miss good guidelines. And then we have a praxis variability. It's not a good sign. So this is picture. Look here. This is everything. We get in our minds about our patients, and we should process it. But this is excellent way for AI. So this data go to this big database. You can use, everybody can use this Mimic, or they go directly to us to manage. So what are promises of AI? This is analyzing of this huge data, and you see that it can now analyze even if you speak with your patients, it can be formalized and sent to the algorithm. So everything. Then it can look for relations in data. It's very important, this data mining. This is forbidden in statistics, but very important for AI. Then we need a risk stratification, predictions, decision makings, maybe controlling some pumps. And what is important, AI can learn and can improve every week. So these are fields that we can use. Diagnosis, we have heard already about diagnosis of ARDS. So let's say like earlier diagnosis that we are able. Then predictions, we always need predictions. Is the patient going to deteriorate? Should we have a more intervention or more monitoring and so on? What are we going to say to the relatives? Then we need support, and this AI is offering clinical decision support systems for our decision about the patients, and then pattern recognition. And you remember that 2014-16 was the breaking point that started a lot of publication. So we have this publication of Suresh, current evidence of an inevitable future tool. So he have found in the last time 31 interesting projects. Here you see the overview, what everything is searched in ICU and the AI, and you see that mostly it's about prediction, about risk stratification, and about phenotyping. So I will show you just a few examples like prediction. This is sepsis prediction. You know all of this scoring system we use for prediction, but in this AI model, you see that all these predictions were more successful than the means that we are using now. They are looking just on the available data of the patient, vital signs and so on, but the predictions, early predictions were weaker. This is interesting. Treatment for sepsis. We always wait how much vasopressors, how much fluids. That's our dilemma in our patients. And they have looked at the training data. They used validation data from the other database, and they compared what the doctors have been dying, including outcome, and how the algorithms were done. And really, this algorithm was better
for choosing between vasopressors and volumes. And this is prototype of the research that is running right now, sepsis. You remember, no one treatment was successful in sepsis. Why? Because what is sepsis? It's like saying, he has cancer, let's give him a treatment for cancer. Now we should find in sepsis subtypes. And they have started data mining in this database, and suddenly Seymour Group has found 4 subgroups of sepsis, and you see they are distinct with groups, and probably if you are going to make research or thinking about patient, you should put the patient in the subgroup, and maybe the therapy will be more focused if we have this subgroup, like if we take every patient with sepsis, and then your treatment will be diluted and you will not find the real result. So unique clinical subgroup, this is a graphic of this alpha, beta, gamma, delta. So you see the systems and look at the mortality. And we are treating this group as a one group. So that's why we are not successful in any medicine, including activated proteins in the sepsis. And there are now many looking for various subgroups, and now it's more and more complication, that there are more questions than answers. But this is the future of even ARDS. ARDS needs some subtypes. Another, antimicrobials. This is a huge topic here in Ostrava, antibiotics. So here are promises of AI. So earlier infection predictions, diagnostic accuracy, susceptibility prediction, inflammatory versus infections. Should we give antibiotics? Should we not give antibiotics? So for the stewardships in all phases of antimicrobial, it might be useful. And look at this. Clinically, we find sepsis, we find infections only here. But it is not like 0 and disease. This disease is developing, infection is developing. And if you use the machine learning, so we can have forecasting or nowcasting, and we can think about coming infection much earlier than using the expert systems or just clinical evaluation. So this is very promising. And last one about nutrition, just to say that AI is offering personalized nutrition, and what is important, it is learning. So with every patient, it's getting better and better in helping us. As far as generative AI, it's something we can already use, because what is this excellent summary? So I have idea, you just click and your summary of the patients before releasing him will be reset. So it makes summaries, it helps with communication, administration, risk stratification, alarms. Can you see? AI will summarize more vital signs than just one. And so the alarms will be really real alarms, not alarms fatigue. You will shut it off because it's too much. And naturally, education, publication, and translation. So this can be used already now. But now, you know, the patient is coming now to doctors, spending the night in Google. But Google is just long text. But now he will go to chat. He will get the summary of his disease, and he will be very well prepared to discuss with you. So we prepare that your patient will be much more prepared for asking. Now, challenges. Nobody uses AI, practically, still. So I have 17 lines. Why the process is so slow, and what are obstacles and problems with that. So the first is that just think about data. Data should be accurate, should be harmonized. How can you get from various institutions, various data and put them together in one data? So we need standardization to build big database, standard format. You need accurate and complete data. Now we have a privacy of the patients. We did maybe volunteers that will share the data, because who will going to. But now, for learning, sometimes you need to label the data. IRDS, not IRDS. IRDS, who is going to do 30,000, 100,000 times to label the data? Once more, you need a pattern. And then validation. This is the most problem. All this I have shown you needs a validation. As it was said, FDA approved exactly like drugs or like devices.
Now, explainability, but we will be used to the black box. You know, in some times we will overcome this mistrust of a black box. Ethical issues, protection of the data, legal issues, who is responsible for the decision of AI. Unintended consequences. This is something that every revolution brings a lot of things that we have never seen, that side effects will be like this. And then implementation. Implementation, then regulations, FDA, every day coming hundreds and hundreds of projects. How can they deal with it? And at the end, somebody has to demonstrate that it is better than our clinical judgment, that it improves outcome. And you can imagine only these last steps is rather difficult. In ICU, showing that just something will improve the outcome. So, will AI replace doctors? Not yet. Look at this picture. So, some hospitals have already implemented this prediction of the sepsis, and now this is epic, and now it has been shown poorly predict sepsis. Widespread eruptions, concerns about sepsis management on a national level. Technology. This is a label about starting the project and getting the outline. It was taken from space shuttle Challenger with a disaster, and after that, the NASA stated the 10 steps that any project should go from the idea to integration into the practice. And these authors made it for AI, and look here, 93% of public projects are still on the level, just we have shown some models, but it's a long way to implement it in the practice. And the last example, this was a survey, how are we prepared to accept and to include in practice, and once you see that we have technical not enough technical capability, we have no right knowledge of the staff, so we are still not prepared. And this is just to show you from Pinsky, this clinical decision support system, the way of idea to implementation. And you see a lot of steps that are needed to get. So it's not yet tomorrow. So what is the current role? What can we do right now? Still thinking about patients. And patients maybe will get sometimes precise and safe medicine. But we should now be optimistic or pessimistic, and it is said that we should be early adopters because we are used for technology, so maybe intensivists will be the doctors besides maybe radiologists that will come and will try find the best of the technology. What we need now is education, starting with elementary school, with medical faculty, with postgraduate, pregraduate education, and we should become AI-ready healthcare providers. Somebody who will be prepared to accept some new current. Then we can already collaborate, like here in Halifax, so physician with data specialist. Then we will validate all these algorithms that will bring out before going to the market. Somebody has to validate it, to try it, so we can be. And then we should monitor. All the time we will monitor the actions of machine algorithms, and we will become diagnostic machine supervisors. So this is something that we should be prepared. So, positive perspective. So we always think that patients, naturally, not technology, but patient is in center of us. AI can perform many important tasks already now. Look at your mobile phone. So let's do AI what it can be do. But still, right now, we are indispensable, and you see these nice words here: empathy, compassion, situation awareness. It's very important, you know, in intensive care, in anesthesia, situation awareness. I don't know whether machine can have it, oversight, decision making. So the positive perspective is about this clinical digital conference. So it's augmented
So it will help us to do with all this task and improve everything. Let's think about it. So the result should be precision medicine, safety, better outcome. And now it is always said you will have more time. And you see what everything, we will have more time. I'm not sure, maybe we have even now time for empathy, wishes, needs, hopes, and concerns of our patients. So what we need is education on every level and to prepare. So AI is coming slowly, but it's coming, and we should be prepared. Now, who knows? Thank you for your attention. Thank you, Stefan, for a very nice lecture. It's now open for discussion, English or Czech. We are allowed to speak Czech now by the organizers, but it's polite to speak in English now. So any questions in the audience? If not, yeah? Okay, thank you for the presentation. I just have a short comment regarding the education of students of the medical schools. So I would like to mention that our professional society for the AI in the Czech Republic, we have already set up pilot workshops for students of the medical schools from Prague, Brno, Ostrava, and all the medical schools in Slovakia. So we will have the pilot education focused on all the aspects of AI, including the ethics, GDPR, the process of development and usefulness of AI. So we already started, or we are going to start pretty soon, and to have workshop which are also under the umbrella of the Czech and Slovak Ministry of Health and Education. So just letting you know that we will start it soon this year. Yeah, now there is this generic generation. I have a 10 years old girl, my friend, and I wanted to say her something about ChatGPT, and she said me, Copilot, I use already Copilot. So this is a new generation. native IT. Tak dámy a pánové, dovolte mi představit posledního řečníka tohoto bloku. Je jim pan docent Procházka, přednosta radiodiagnostického ústavu tady ve fakultní nemocnici Ostrava, se kterým úzce spolupracujeme i v rámci implementace certifikovaných nástrojů AI do běžné praxe, ať už se jedná o využití u cévních mozkových příhod, roztroušené sklerózy a podobně. Tak jsem rád, že tady přednese přednášku na téma nové technologie v intervenční neuroradiologii. Děkujeme. Good morning, ladies and gentlemen, Mr. Chairman. My topic is today to speak about new technologies in interventional neuroradiology that we are using for today. And this lecture will be more technical than medical. Obviously, I'm speaking medical lectures, but I very much like the new technologies that are coming to the medical field. What we have today in front of us, because the research and new technologies that are coming, also AI in the radiology, is dramatically improving the intervention neuroradiologies. Nowadays, we are very rapidly implementing new things in this field. So we need to be also the imaging scientists, the AI scientists, and augmented reality scientists, and 3D printing scientists. So this is all coming to the interventional neuroradiology. We are using the softwares for 3D reconstruction, tissue perfusion, using AI more than 2 or 3 years for brain tissue analysis in the stroke patients. Also nowadays coming the field of cinematic playground, which is the field for education of our students and our young doctors. We are using 3D printing models before the intervention procedures, and also the virtual reality now in interventional radiology. So we can use all these tools, and we are very rapidly implementing them in this new field of neuro interventions, especially in the patients with a stroke, aneurysms, AVMs, and in the intracranial, extracranial stenting. I will show you some pictures in this field that is very dramatically improving the quality of the neuro interventions, and many of them are
coming right away, and we are implementing them very rapidly in collaboration with the big systems and also with the companies. They are playing a very big role in this, for example, stroke field. Our department is the part of comprehensive stroke centers, also with Professor Volny. So we are working daily together in this field in a stroke patient, discussing the perfusion, the ideal approach for each patient which is suitable or not suitable for the recanalization. Nowadays, using, it's in the middle, and I will show you the live field. This analysis for the patients with these huge, giant ACA aneurysms. So we have now the tools for more precious anatomical analysis, flow models, using a virtual stenting, using AI for predicting which stent will be suitable for each patient. We can test this stent implementation in these models. So these AI systems are predicting which stent we are able to use in these patients. So, for example, for the diameter, the stent size, stent length, and also the type for ideal placement in these patients. So this is now very, very rapidly improving field, and the safety of the interventional procedure in each patient. So you can see in this field we can use TSL models for the 3D printing before the procedure, so we can look on each aneurysm like this one, looking at the income and outcome from the aneurysm, looking how it will work with the stenting of this patient, looking at collateral flow. So we did a print before the procedure, discussing with the neurosurgeons the ideal approach for this patient, what we can do together, or how the patient can be safely treated. So this is before this model, which is validated before 3D printing. And then we can use also the headset virtual reality from the Apple Vision Pro. We can nowadays transfer the data from PAC system directly to Apple Vision Pro. You can see how the system is looking like. We can play with the aneurysm, show this aneurysm to the patient, discuss with the patient what will happen with him, what kind of procedure we will do to the patient. And also we are teaching the young doctors for these very difficult procedures, and also having the students that they can look directly in the procedure, they can play with the headsets and look on the aneurysm. This is the procedure. After that, we are prepared, so making flow diverter stenting and coiling of the brain aneurysm. Also, this is a very new field which is coming now to the angiosuit, coming from the CT scanner, which we are using CT perfusion long time for stroke analysis on the CT scanner. This is now coming to the angiosuits, shortening the time, the length to the procedure. And we are using these new systems for the brain tissue perfusion, which has also the parts of artificial intelligence for the dating the brain perfusion, the dose. So you can see the regular angio diagnosis on the left side, but also the 3D and 4D perfusion. Nowadays is 4D coming in the diagnosis of the brain perfusion. We can analyze all these scans, so we can see, for example, here the brain bleeding, intracranial bleeding, but we don't know what is behind. So when we do angiogram, we can find that there is a large dural AV fistula, AV malformation. How we can treat this malformation? So we can look on the 4D, we are looking on the perfusion, which is time lapse. This is a very new software for the perfusion of the surface of the brain, and outcoming the AVMs for the treatment, for the embolization treatment, which is a very difficult procedure for embolizing all the parts, all the arteries that are coming to the brain AVM. This is a picture after treating and embolizing the brain AVM, and results after embolization. And we can look
on the 4D, how it's looking like after embolization. So this is very useful for us and for the procedures. You can see the AVM, tiny, very tiny AVM in the posterior fossa, and discussing with the neurosurgeons what is the ideal approach for the patient. We can show neurosurgeon where is the AVM, where is it locating, where is the feeding vessel in the 4D, what we can do for this patient, because it's a difficult position coming from the posterior inferior cerebral artery. And looking on the 4D pictures, we decided to use embolization using a very tiny microcatheter and embolizing this AVM, and it is a situation after complete treatment and embolizing the AVM, so you can see that the AVM is out of the circulation. Stroke. Stroke is a very, very daily procedure of our department, also in collaboration with the neurologic clinic stroke unit and neurosurgeons. So this is a basilar artery occlusion, which is obviously a very difficult case. We can see the occlusion of the basilar artery, but we don't know what is behind, if it's the thrombi or if it's the dissection or if it's the stenosis. So we can use these reconstructions during the procedure, and these pictures and 4D pictures are after the revascularization. What about the 3D printing? I show you some pictures from the STL model. So we are now in our research program in the large project that we have in a collaboration with the university and the medical faculty, working on this virtual reality and 3D printing in interventional radiology, which is useful for planning the procedure, the surgical planning, the education, and also for the patient information. Patient need to be informed what I have in my brain, what will you do with my brain. We have to explain the patient everything that we will be doing with them. We are validating the models from source data, from the CT scanner, from the angiosuits, preparing the validated models for the 3D printing. Each step is validating. I will show you one case, which is the subarachnoid brain hemorrhage. You can see the large hemorrhage on the CT scan, and the aneurysm in the vertebral-basilar artery. So we have the 3D model discussing with the neurosurgeon. Where is the pica? Will I close the pica? What will happen after embolization or stenting procedure? So we made this model, making also the virtual stenting, which is in the middle. This is artificial intelligence stenting model. We can decide which type of stent we will implant, and on the right side you can see the procedure after embolization and stenting implementation. Very difficult case which is now coming for us. It's deep brain AVM feeding the very difficult area of the left MCA with the huge pouch. We don't know if it's the aneurysm in the left middle cerebral artery bifurcation, or if it's the varicose dilation of the draining veins. So using a 3D, but it's not very ideal looking on the 3D, which is almost 2D picture. But when we go for the segmentation, preparing the 3D model, this is the workflow how we do the segmentation of preparing the 3D models on the single via system for multimodal 3D printing. So you can see the final steps for preparing the model. And this is the model, and we can look on each tiny vessel, what's looking like this pouch in the middle cerebral artery. And we can see that it's the AVM and the varicose dilation of the draining veins. So the decision and discussion with the neurosurgeon is the embolizing the AVM and closing the varicose vein from the vein side approach. So ladies and gentlemen, this is the field how we are now using very modern technologies which are very much improving this field of treatment also in our university hospital. We are doing research
in collaboration with the LERCO project with our colleagues from neurosurgery, oncology, so starting this part of the research of this building, which will come this year to the research which is now building in the area of medical university. And I thank you very much. Thank you very much for your lecture today. I would like to ask if you've noticed any differences in economics when you are able to predict the catheter or the stents with AI, if it changes the economics of your workplace. Yes, this is a very good question, because the predicting which type of the stent we will be using for example, this large aneurysm, if it's necessary to use one or two stents, for example. One is like a scaffold and the second one is like a flow diverter closing the aneurysm. So this is the discussion also for the economics. Also in the field of brain NVMs, when you're treating this large dural AV fistula, you need, for example, 5-6 microcatheters for the embolization. And each side is, for example, lasting 3-2 hours on each side. So this is also a discussion about the treatment, financing and everything. Thank you. Thank you very much. Thank you for the presentation. It was really a great example and demonstration how AI can help medicine. And I'm very optimistic as well. I do see it and I do understand that once overcoming the obstacles, all this growth in AI will be exponential. Now then we have to define that what we want from AI, because there needs to be some regulation at the end of that. But I would like to ask probably everybody, what are you guys currently using AI for? So it's obvious that radiology is a field where it starts, but what else do you do? Like really, what do you do or planning to do in the time frame of a year or two? Because I don't quite understand where are we on that curve. Okay, if I may mention some the novel approaches we have in AI and medicine. So in the last year we did a survey in the Czech Republic. So we asked most of the hospitals, not only the university hospitals, but also the smaller ones. And right now we know that 64% of Czech hospitals use at least one AI tool in everyday basis. Some of them are AI tools used for, let's say, some administrative support, HR, some of the language models which were already mentioned. Others might use Copilot and Copilot assistants, let's say, for some legal issues, even in our hospitals. 15% of the Czech hospitals don't use any AI now, and they are quite reluctant to it. In this year, the Czech Ministry of Health is running a new questionnaire survey asking most of or all the teaching hospital or the university hospitals which are under the Czech Ministry of Health. So we will know all the certified medical devices which are used in everyday clinical practice and are based on AI. So we will have the data, I think, soon, because the survey was already sent to all hospitals. And from my perspective as a neurologist, right now we use, let's say, 3 to 4 tools. Some of them are used in cooperation with neuroradiology. So we use one for stroke diagnostics, ischemic stroke and hemorrhagic strokes. Other is used for neurodegenerative diseases, Alzheimer and Parkinson, and also for patients with multiple sclerosis. It's again, it's a French AI tool which was already certified and might be used in clinical practice. And then we use one tool for, let's say, counting the spikes on electroencephalography. So it's used by our epileptologists. So this is from my perspective as a neurologist. Others which are used, we use one Czech certified tool for ECG monitoring and monitoring of atrial fibrillation after stroke.
and this was already certified. So this is from my perspective as a neurologist. Is there any, because these are, I assume, prognostication and diagnostic tools, aren't they? Yes, so the imaging tools are diagnostic tools. All of them are not decision-making, they are decision support tools, all of them, and right now we don't have any AI tool which is decision-making, and I think that this is probably the future, but we don't have any. So no decision-making or treatment guidance as such that the AI would assist to put the stent in? Would there be anything like that? It's only so all the AI tools have their certification process, and all of them are certified according to medical device regulation, which is the regulatory act in European Union, and all of them used in clinical medicine right now are only decision support. Most of them decision support in area of imaging, neuroimaging, or data analysis coming from ECG, EEG, EMG, and so on. If I can complete, in our radiology department, we have implanted the AR tool for X-ray scans for daily practice. It's something about 1 year going in the hospital. It's, of course, only helping tool, for especially for the young doctors. They can rapidly look that there is something on the picture. They can also discuss with the older doctors. So this is also helping tool. We are going to implant also the AI tool for bone fractures, which is now ongoing to be implemented very rapidly. And prostate? We have now implanted last week the MRI AI tool for the prostate cancers in the 3D outcomes of the pictures, which is then transferred to the ultrasound to the urology department for the biopsy of the prostate. Another, what Mr. Volny speaks about it, is the AI-RAD system that is coming for brain tissue analysis. But we have also something more in the cardiology field. I remember that, yeah. And for the brain, we are now in a contact with the company for measuring a tissue perfusion. It is a rapid company. We are working in research for analysis of the brain tissue on the angiosute. Directly we will have a data for tissue perfusion and the collateral perfusion scoring, so this is on the way. So 2 more questions then. One, what do you have for cardiology? And 2, is there, for example, with the MRI, if AI goes through, assessing the MRI, is it able currently under legislation to put out a provisional report and then you just check and put a definitive report, or that's not an option, it's just for your internal use? No, it's implemented directly on the MRI machine, so it's so it gives a provisional analyzing report. the data directly from the MRI machine, and it's transferred to the PAC system and uploaded to the ultrasound machine in the urology field. Yeah, and in terms of the other software, which is called Pixel, it's the French AI company, which we use for the patients with multiple sclerosis. So when the MRI is done, then the MRI is analyzed by the AI tool, and the report is directly sent in the PDF form to our hospital system. And the MS specialist might guide the treatment according to volumetric measurements, because right now what we need, according to recommendation of the MS working group, we measure the level of the whole brain atrophy. And if the whole brain atrophy per year is over 0.4%, then we can escalate the treatment. So we are running the post-marketing trial right now with a certified AI tool. Okay, and for cardiology, what do you have? It's a tool for arrhythmia analysis for the that one, atrial for defibrillation. Yeah, so it's called Cardi AI. Yeah, Cardi. Okay, thank you for amazing presentation. Thank you for being here, and I think that this was especially for me very fruitful discussion and morning section. Enjoy the rest of the conference, and if you have any questions to all 3 amazing speakers across the world, you have a great opportunity to ask them during the coffee break. Thank you, gentlemen.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, we build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all, or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven by our promise to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. M-Connect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RapidBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges, using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives,
create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations. We build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another.
Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all, or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Mluvíme, tak jenom abyste tušili, proč jsme vám to nepřeložili do češtiny. Jo? Takže já poprosím možná hnedka Pavla, aby začal se svojí úvodní přednáškou, co je horšího pro vily, jestli overdistenze nebo kolaps. Tak, dobrý den, já začnu hlasováním. Kdo je, protože je horší overdistenze, ruce nahoru. Kdo si myslí, že je horší kolaps? No, co ti ostatní? Dobře, pojďme na to. Ta přednáška je jakési předskokanské téma před těmi dalšími sděleními, jakýsi pokus o úvod do problematiky a já se pokusím to co nejrychleji proklikat v následujících zhruba 15-17 minutách. Vy asi všichni víte, že v zásadě existují dva protichůdné přístupy. Jeden tvrdí, že máme tu plíci se snažit otevřít a ty atelektázy zvrátit.
Je to již více než 43 roků, co ten článek Open Up the Lung a tak dále byl publikován, takže to není téma úplně nové. A proti tomu se objevují názory, že to otevírání té plíce a ta snaha ji udržet otevřenou je potenciálně poškozující a takovým tím hlavním tématem, tím přehledovým článkem je to, co tady cituji, kde Paolo Pelosi je veden jako první autor. Já teďka trošku zopakuji ty mechanismy, které vedou ke ztrátě vzdušnosti a uvidíte, že řada z nich není ovlivnitelná. Za prvé je to zaplavení těch plicních prostor nějakým zánětlivým detritem. Může dojít ke kompresi těch plicních sklípků a dýchacích cest, zvýšeným intersticiálním tlakem, ať už při prosáknutí plíce nebo při nějakém tlaku zvnějšku. Nepochybně, čím vyšší je FiO2 a čím menší regionální ventilace, tím rychleji dochází ke reabsorpci alveolárních plynů. A samozřejmě to všechno se odehrává v situaci, kdy tam obvykle je dysfunkce surfaktantu a ty poslední 3 momenty jsou potenciálně ovlivnitelné umělou plicní ventilací, respektive jejím nastavením, nebo nějakými dalšími manévry, o kterých bude mluvit asi Michal. Ty následky jsou známy, nebudu to teďka pročítat, ale podstatné je to, co je napsáno na tom úplně posledním řádku, že se objevila představa, že ty neventilované části plíce jsou v zásadě ochráněny proti poškození a že když je necháme, řekněme, skolabované, tak tu část plíce chráníme. Tady máme tradiční důsledky overdistenze a nebudu teďka opakovat ty hemodynamické důsledky, dopady na výměny plynu, to jsou všechno věci dobře známé, ale v zásadě velmi zjednodušeně předpokládáme, že to poškození se odehrává v té ventilované části plíc. Takže máme takový jako pohled na overdistenzi a kolaps yin a yang, že v zásadě jsou to věci propojené a my si můžeme vybrat, jestli budeme preferovat jednu nebo druhou věc. A samozřejmě otázka je, zda to je pravda, zda to není velké zjednodušení a pokusím se ukázat teďka, že ta situace je daleko složitější, než že máme možnost se rozhodnout v daném okamžiku, že budu preferovat overdistenzi nebo atelektázu. Pojďme na experimentální studie. My víme velmi dlouho, že když ta plíce je primována a budeme ji ventilovat na nízkém plicním objemu, dojde postupně k zhoršování té plicní funkce. Tady to je naše práce velmi stará, kde jsme hodnotili efekt hypotermie, ale už za 2 hodiny dochází k vzestupu hladiny cytokinů a zhoršení mechanických vlastností respiračního systému. Další práce, která už je zaměřena na to, jestli to poškození primárně je v té non-dependentní nebo dependentní atelektatické části plíce, ukazuje, že ano, skutečně jsme schopni identifikovat, že maximum toho poškození je v těch ventilovaných non-dependentních částech plic. Ale ani ty dependentní, neventilované, nejsou vůči tomu poškození, řekněme, imunní, nejsou ochráněny. A pokud použijeme vhodnou ventilační strategii, tak to poškození je minimalizováno jak v té ventilované, tak v té, řekněme, rizikové neventilované části plíce. Další práce, která ukazuje v zásadě to též. Ona ukazuje, jak hodně se mění objem plicních sklípků v průběhu umělé plicní ventilace. A když se mnou podíváte na tu levou část, to vlastně pravou z vašeho pohledu toho obrázku, tak vidíte, že pokud máme nízký píp, tak maximální poškození je v té ventilované části, non-dependentní části plíce. Ale při tom nízkém pípu je to poškození nebo ta velká změna alveolárního objemu patrná i v té dependentní části plíce. A pokud použijeme tedy manévr, který tomu zabrání vzniku těch atelektáz, tak dochází k tomu, že to poškození není ani v jedné části plíce. Takže já bych ten yin a yang přístup trošku modifikoval. My samozřejmě víme, že čím větší máme kolaps v té plíce, tím více ta plíce je ohrožena overdistenzí. A tedy manévry, které by měly ten rozsah té atelektázy zmenšit, zároveň snižují riziko overdistenze. No, nemusíme tomu věřit, ale pojďme se podívat, co nám ukazují klinická data. Já ještě v tom experimentálním modelu teďka zůstanu na chvíli, protože byl nedávno publikován článek, který v zásadě ukazuje to, co máme k dispozici klinicky.
vliv EIT na nastavování PEEPu, protože my samozřejmě můžeme udělat klasický dekrementální PEEP trial a podívat se, na které úrovni PEEPu je jaký rozsah atelektázy nebo overdistenze a podle toho zvolit nastavení PEEPu. Otázka je samozřejmě, jestli to má být ten průsečík nebo zde. A to právě bylo v té experimentální studii testováno. A autoři se rozhodli pro volbu, to se říká OC kompromis, Overdistension Collapse kompromis, nebo řekněme minimalizace atelektázy nebo minimalizace overdistenze. A srovnali efekt těchto 3 ventilačních strategií v prasečím modelu ARDS. Prase není člověk, prasátka velmi intenzivně reagují hypoxickou plicní vazokonstrikcí a to také ty výsledky mírně ovlivňuje. Ale podívejme se, co se dělo s oběhem. My bychom čekali, že v té skupině, která preferuje, řekněme, minimalizaci overdistenze, bude ta oběhová situace lepší. No to je přesně naopak. V té situaci minimalizace overdistenze, to znamená tolerance atelektázy, měli ty subjekty nejhorší hemodynamickou odezvu. Také ve všech ostatních parametrech byla ta preference minimalizovat overdistenzi spojena s nejhoršími parametry fyziologickými, ale také známkami poškození plic. A v zásadě nejlépe vždycky v této studii aspoň vychází situace, kdy nastavujeme ten ventilátor na nějaký kompromis mezi overdistenzí a atelektázou. Sumář té studie říká v zásadě, že v té skupině s nízkou overdistenzí docházelo k oběhovému selhání primárně a na to umírala ta zvířata. Pokud přežila ta zvířata v situaci, kdy jsme minimalizovali overdistenzi, tak na tom byla stejně velmi špatně ve srovnání s těmi ostatními. A pokud jsme srovnali ty další 2 skupiny, to znamená kompromis versus tolerance overdistenze v zásadě, tak zde byly určité diskrétní rozdíly v počtu ventilovaných alveolů, ale ty skupiny vycházely téměř srovnatelně. Já se ještě vrátím k tématu, zda jsme schopni skutečně ochránit neventilovanou plíci vůči poškození plic při umělé plicní ventilaci. Podívejme se na studii, která použila selektivní plicní ventilaci. A ta levá část plíce tedy byla neventilovaná. Použili, řekněme, 2 ventilační strategie, různě velké dechové objemy, stejný nízký PEEP a proti tomu byla kontrola, která byla ventilována. Na dalším slajdu vám ukážu histologické laboratorní nálezy z té neventilované plíce, nikoliv z té ventilované. A je vidět, že skutečně i ta traumatická umělá plicní ventilace má dopad na tu neventilovanou část plíce. Skutečně ten koncept, že ta plíce je ochráněna, je zcela chybný. Je zde ještě jeden moment, o kterém jsem nehovořil, můj oblíbený slide. Jestliže necháme plíci atelektatickou, dlouhodobě dochází k destrukci alveolární architektury a řekněme ztrátě schopnosti to zhojit jinak než jizvou. Takže na závěr přehled, který jsem si vypůjčil nedávného článku editoriálu, který doprovází tu experimentální studii, o které jsem hovořil. V té neventilované části plíce skutečně to poškození nastává, ty mechanismy jsou jistě více četné, není to jenom hypoperfuze, ale dominantní roli tam hraje rozšíření toho zánětu z té ventilované vzdušné části plíce. Experimentálních dat máme spoustu, s klinickými daty je to vždycky obtížnější. Já jsem musel pečlivě volit, o čem budu teď hovořit, abych vás tady nezahrnul sledem metaanalýz, tak metaanalýza bude jenom 1 a to velmi stará a pak budou asi 2 nebo 3 práce klinické. Ta první metaanalýza vysoký versus PEEP, vidíte rok 2010, ukazuje se, že čím těžší je to plicní poškození, to znamená, tím je pravděpodobnější, že tam je nestabilita té plíce a že ti pacienti mohou mít vyšší benefit, vyšší hodnot PEEPu. To prokázala víceméně tato metaanalýza. Limitem je, že ta tíže ARDS je posuzována podle oxygenační dysfunkce, to znamená, nekoreluje to s rekrutabilitou té plíce, ale jako proof of concept jistě to lze použít.
Víme také, že extrémní pokus o prozdušnění té plíce pravděpodobně není bezpečný a ten důvod může být nepochybně v tom, že my nemůžeme, řekněme, jeden parametr nadsadit na všechny ostatní ukazatele. To znamená, jestliže budu dělat otevírací manévr bez ohledu na to, jaká je hemodynamická odezva, tak to samozřejmě nemůže skončit jinak než katastrofou. Abych ukázal, že cesta přece jenom existuje, tak ukážu znovu tuto studii francouzskou, která se pokusila o jakousi stratifikaci podle morfologického nálezu, fokální patologie, nerekrutabilní, difuzní patologie, potenciálně rekrutabilní a tomu také přizpůsobili tu ventilační strategii. Vždycky říkám, že to je francouzský styl umělé plicní ventilace a že asi takhle to taky zjednodušeně nelze říct. Co z té studie víme? Víme, že když se spleteme a nerekrutabilní plicní patologii ventilujeme prostě s vysokým pípem a se snahou distenzi, tak to dopadne katastrofálně. To je vidět tady dole. Toto jsou fokální plicní patologie ventilovaná s vysokým pípem se snahou o maximální distenzi. Víme také, že když se u té difuzní patologie spleteme a zase ventilujeme s nízkým pípem, tak ten výsledek je také špatný. Ale víme také, že je zde potenciál pro benefit. To znamená, pokud léčíme správně a je to přizpůsobeno té dané klinické situaci, je tady šance, že zlepšíme tu prognózu a to významně 10% v intenzivní péči, snížení smrtnosti, to nám dá málo který léčebný postup. Máme jinou práci, která ukazuje, že ty extrémy jsou špatné. V zásadě toto je analýza výsledků z EPVent 2 studie, která ukazuje, že když v zásadě tolerujeme určitý stupeň atelektázy, ale snažíme se minimalizovat overdistenzi, ale nenecháme tu atelektázu extendovat, nebo naopak nesnažíme se extrémně o hyperinflaci té plíce, tak ty výsledky jsou nejlepší. Víme, že ti pacienti jsou různí, já teď nebudu zabíhat do podrobností. Jedna z jednoduchých cest, jak zjistit tu rekrutabilitu, a je jich celá řada, je samozřejmě pomocí EIT. A já znovu jenom musím říct, že bohužel sama o sobě ta podajnost, se kterou jsme byli zvyklí pracovat, řekněme od dob toho Lachmana, nám sama o sobě nestačí, protože ty rozdíly mezi optimální podajností nebo pípem, na kterém je optimální podajnost, a pípem, kde je ten kompromis nejrozumnější, mohou být až 4 cm vodního sloupce. Vzpomínám si, že když se mě Martin Matějovič ptal, jestli si myslím, že 2 cm pípu rozhodnou o klinickém výsledku. Říkám, nevím. Myslím si, že asi 2 cm ne, ale někde ta hranice bude. A ta studie francouzská ukazuje, že ta studie nepochybně existuje. My jsme zvyklí hovořit o otevírání pípu, vidíte EIT, jak se prozdušňuje plíce, zvyšuje se funkční reziduální kapacita v těch různých částech plíc. Ta otázka, ale, která je velmi reálná, je, máme se skutečně snažit prozdušnit plíci, nebo se máme snažit předejít ztrátě vzdušnosti v té plíci, což jsou v zásadě ty ventilační strategie používané v těch experimentálních studiích. Tam od začátku je použita taktika, aby k těm atelektázám nedošlo, nebo aby se neextendovaly. A my samozřejmě máme nástroje, jak to sledovat. Pokud máte EIT, jak se můžete dívat, jestli dochází ke ztrátě vzdušnosti v čase v daném segmentu nebo oblasti zájmu. Ale jsme schopni to zjistit i klinicky. V zásadě víme, že pokud má někdo difuzní poškození plic, extrapulmonální ARDS nebo virovou pneumonii, že ta plíce asi bude mít tendenci ztrácet vzdušnost, pokud ten píp bude nízký. Víme to z těch morfologických studií. Je zde vliv, řekněme, anatomických faktorů. Pokud někdo je 10 litrů pozitivní, je velmi pravděpodobné, že jestli do té doby nebyl píp responsivní, tak bude asi vyžadovat nějakou úroveň pípu a tak dále, bych mohl pokračovat. A samozřejmě máme i ty klinické situace. Jestliže někdo po odsátí má propad saturace z 95 na 80, no tak ta plíce má tendenci k derekrutmentu a musíme na to reagovat. A tak dále, mohl bych pokračovat do dalších podrobností. Dovolte mi tedy na závěr shrnout, že přítomnost atelektáz zvyšuje riziko poškození ve ventilované plíci
a v zásadě naší snahou je, aby ta ventilovatelná část plíce zůstala co největší. Atelektatické části plíc bohužel nejsou chráněny, jak jsme si mysleli ještě před pár lety, a měli bychom se snažit, pokud je to klinicky dostupnými postupy udržitelné, minimalizovat rozsah atelektáz. A o tom, co to je klinicky, bychom tady mohli hovořit skutečně dlouho. A samozřejmě zdá se v současné době, že jakýsi individualizovaný přístup, který zachovává určitý rozsah atelektázy, ale nevede k její extenzi v čase, je tím nejlepším postupem, který máme k dispozici. Já vám děkuji za pozornost a jenom abych si přihrál trošku polivčičku, tak s Michalem budeme na tohleto a mnoho dalších jiných témat hovořit na dalším běhu Akademie umělé plicní ventilace, na který jste srdečně zváni. Já vám děkuji za pozornost. Pavle, takže na závěr, co je horší? Loni jsem říkal, že nejhorší je atelektáza, protože vede k vzniku overdistenze ve ventilované části plíce. A myslím si, že skutečně je-li zvýšením PEEPu o 2 snížitelná významně, tak má smysl se o to pokusit, anebo je-li změnou polohy pacienta, abych tedy naznačil, že nemáme jenom jedinou možnost, jak řešit rozsah atelektatické části plíce, je to řešitelné, tak proč to neudělat? Samozřejmě to musí být provázeno úvahou o jakési oběhové stabilitě a stabilitě. A teď to není jenom o tlaku samozřejmě, je to o dodávce kyslíku do tkání, je to o centrálním žilním tlaku a vlivu na perfuzi ledvin a jater. To znamená, ten obrázek samozřejmě musí být komplexní, ale není to jenom o tom, že otestuji rekrutabilitu a řeknu si, OK, protlo se mě to na 15, dám 15 nebo 16 nebo 17, abych tam měl nějakou rezervu, ale také to závisí na tom, jak ten pacient je schopen na to reagovat, zda je schopen to tolerovat. Tak děkuju. Z audience nějaké dotazy? Tak. Honza Máca. Máca, Pavle, děkuji za přednášku, moc hezké. Já mám jenom dotaz takový, já nechci říct jako provokativní, to ani ne, ale chtěl jsem se zeptat, tím kolapsem myslíš jako trvalý kolaps nebo radce, to znamená kolaps a znovu otevření, to znamená jakási cyklické změny v těch alveolech? Já jsem se tady snažil minimalizovat termín tidal recruitment. Jo. Mimo jiné, protože čekám, že to bude zmiňováno v té další přednášce. Ale obecně platí, že čím větší je rozsah atelektázy, tím větší je i ten tidal recruitment. Ty věci jsou provázány. To znamená, v situaci, kdy ta plíce je provzdušněna a je tam minimální rozsah atelektázy, tak je tam i minimální tidal recruitment obvykle. Neříkám, že je nulový, to prakticky není možné, nebo pouze v některých modelech může být velmi nízký, ten je tam přítomný vždycky. Ale obecně to koreluje s rozsahem atelektázy, ten tidal recruitment. A z mého pohledu skutečně je důležité, aby na začátku jsme mysleli na to, že ta plíce bude nestabilní a bude mít potenciál ke ztrátě vzdušnosti. A ty opatření jsou důležité na začátku právě. Jestliže tu plíci necháme si skolabovat, tak pak to provzdušnění už nemusí být možné. Ale zase na druhou stranu musíme rozpoznat, já dám příklad lobární pneumokoková pneumonie. Tam nemá smysl se o cokoliv snažit, tam to je o polohování pacienta, aby měl přijatelnou oxygenaci. Když by ji neměl přijatelnou, je to o, řekněme, podpoře mimotělními metodami. Ale pokoušet se tady o rekrutment je samozřejmě zvola zbytečné. To bylo v podstatě jenom moje druhá otázka a to bylo to, jestli teda hraje roli ten kolaps a rozdílná etiologie toho kolapsu z hlediska tady té efektivity. Nepochybně, ale je to v zásadě ukazují to i ty morfologická data a víme to velmi dlouho, že prostě podle typu té patologie, etiologie a typu morfologické manifestace, protože i ta morfologická manifestace při stejné etiologii může být v různých fázích různá. Je potřeba k tomu přistupovat, nechci použít hezké slovo individualizovaně, ale řekněme racionálně. Děkuji. Tak jo, tak děkujeme. Poskočíme k dalšímu přednášejícímu. Francesco, it's my great pleasure to invite you, a friend of mine, Francesco Moioli. Space is yours. Thank you so much, Michael and Pavel, to introduce me.
I have also to thank the organizers of this fantastic Congress, because they invited me, but also because they made this Congress as it is. And you know what I mean. So I know that last night was probably a little bit long for someone of you, and I will try to keep you awake. Okay, this is the topic and the question, the big question. Is recruitability assessment useful to set PEEP at bedside in our acute hypoxemic respiratory failure patient? If this is the question, I think that a very good starting point is this one. That was very well demonstrated several years ago by Luciano Gattinoni and his group. That means that patients with different potential for lung recruitment, they also show different response to PEEP. Why? Because if we select patients with high potential, with high recruitability, moving from PEEP low, let's say 5, to a high PEEP like 15 centimeters of water, this is promoting a clear decrease of the amount of non-aerated lung tissue. And is also promoting, someone mentioned this problem in the room, the amount of lung tissue that is collapsed during expiration and is recruited and reopened during inspiration. This is intratidal recruitment or cyclic opening and closing, we know is promoting atelectaoma. So, high PEEP in patients with high potential for lung recruitment is decreasing lung collapse, decreasing lung inhomogeneity, and also decreasing tidal recruitment, that is a mechanism of ventilator lung injury. What about patients with low potential for lung recruitment? Nothing happened when you increase PEEP from 5 up to 15. You see there is a sort of flat relationship between PEEP and the amount of non-aerated lung tissue. So you are only exposing your patient to side effect of high airway pressure, high PEEP and high airway pressure, because this is leading only to increased lung stress, total lung stress, and overdistension. The other mechanism of lung injury, as very well explained by Pavel. So, this is a French group led by Jean-Michel Constantin, showing in 2010 that we can predict the potential for lung recruitment in our patient by looking at lung morphology. And they split the ARDS population in 2 groups. This is focal loss of aeration, so focal morphology, and this is the non-focal or diffuse loss of aeration. So quite easy to distinguish these 2 groups or subgroups. And what is interesting is that the potential for lung recruitment, the recruitability, is clearly higher in non-focal patients. They show, you see here in black, an increase of aerated lung tissue, whereas the focal patient, those on the left here, you see only mainly a hyperinflation related to high PEEP and recruitment maneuver. And the same group, a few years later, also suggested that these subgroups of ARDS patients, they have a different mechanism leading to hypoxia and decrease of aerated lung volume, because this is S-RAGE is a marker of alveolar injury, okay? And this marker was elevated only in non-focal patient. That means that probably we have 2 subgroups that are completely different in terms of lung morphology, lung inflammation, recruitability, and mortality. Because if you look at mortality,
it was 6%, so very low for the focal patient, and 32% for the non-focal or diffuse patient. And yes, thanks to the huge effort that was done by Caroline Calfee and all these other guys, we now know very clearly that the ARDS patient population is an heterogeneous one. But we can subdivide into different subgroups or subphenotypes this ARDS population. And usually they prefer, the best fitting is when you divide in two subgroups. You see that they are not completely the same, the patient, but they are more homogeneous. And the system that is mainly used today is to split our ARDS patient in hypo and hyper-inflammatory patients and subgroup or subphenotype. What does this mean? That the hyper-inflammatory patient, they have, of course, more inflammation, more sepsis, they need more vasopressor. Usually they have a non-focal lung morphology, high recruitability, a good response to PEEP, but unfortunately, also they need a more prolonged mechanical ventilation, and they die more. They show a higher mortality. And again, we can go back to Luciano Gattinoni, suggesting several years ago exactly the same. This is mortality according to the potential for lung recruitment. Because originally, one physician could say, okay, the potential for lung recruitment in my patient is good, is large, this is a good news. It's not. Because this was very well demonstrated, the larger the potential for lung recruitment, the higher the mortality. And what is the link between recruitability and mortality? Of course, this one, the black bars. This is the amount of lung tissue that is at risk of opening and closing. This is the reason why in ARDS, mortality seems to be more related to atellec trauma than to overdistension, at least nowadays, when we adopt a low tidal volume strategy in our patients. So it's very difficult to really overdistend the lungs of our patient. Okay, so please remember this point, that high potential, high recruitability is a risk for the patient more than an opportunity, okay? Again, the French group, so they decided we can predict potential for lung recruitment by looking at lung morphology. Why not to perform a randomized controlled trial where in the interventional group, they applied recruitment maneuver and high PEEP in case of high recruitability as predicted by a diffuse or non-focal lung morphology versus low PEEP and pronation in a patient with a focal lung disease with a predicted low recruitability. And this was already shown by Pavel. Actually, they, in the intention to treat analysis, they show no improvement in survival by personalizing mechanical ventilation according to lung morphology. But the problem here was that 21% of the patients were misclassified. So they received in the interventional group the wrong PEEP, the wrong setting. When they remove from the interventional group this misclassified and misaligned patient, actually they found a gap, a difference, a significant difference in survival in the control versus the interventional group.
Okay, so looking from this view, this perspective, we can say that personalizing mechanical ventilation, looking at lung morphology, it may work. But pay attention and consider also this picture. What happened to the poor patients? They were misclassified and misaligned. So those patients receiving low PEEP, despite being with high recruitability, or high PEEP with low recruitability, they died. The mortality was very, very high in this subgroup of patients. So, at the same time, we can say that adjusting mechanical ventilation according to lung morphology and recruitability, it may also harm every time we are misclassifying the patient. And this was the case in 21%, so 1 out of 5 patients in this study. What would be in our everyday clinical practice? Who knows? And of course, this is particularly true if you are selecting very different treatments, in this case PEEP, in the two groups. And you see here, PEEP was almost the double, 15 compared to 8, in patients that were supposed to be with high recruitability. Okay, so maybe the problem is that they focus on lung morphology, trying to predict potential for lung recruitment, but we can go directly to the measurement of potential for lung recruitment, measurement of recruitability, and we can do it not only with quantitative CT scan, but at bedside by performing a low flow inflation-deflation maneuver and obtaining this quasi-static pressure volume loop. The area that is enclosed in this loop is lung hysteresis, and the larger this area, the larger the potential for lung recruitment in our patient. So we can measure, of course, conventionally, the hysteresis is measured as the average delta volume between, so the volume gap between the inflation and the deflation limb, and there are ventilators showing this value. But of course, at bedside, we can just have a look at the PV loop that is generated by the maneuver. If it is very large, simulating a whale, that means that the potential for lung recruitment in our patient is very large, is very high. If it's very thin, small, like a sardine, that means that there is no potential for lung recruitment in our patient. And we can also adopt a sort of simplified measurement, making this, solving this computation equation, that is the ratio of the max volume distance between the two limbs to the max volume that is generated by the maneuver. This is called normalized maximum distance. So max volume gap divided max volume generated by the maneuver. And in this study, they found a threshold that was 41%. So with this threshold, they were able to identify patients with high recruitability, or to split their population in high versus low potential for lung recruitment. So, are we now ready to set PEEP according to normalized maximum distance? Why not? Let's imagine a randomized control trial where we measure the normalized maximum distance. If is higher than 41%, let's set PEEP 15. If not, let's set PEEP 5. How many in the room are ready to enroll patients in such a randomized control trial? Are you awake or? Personally, I'm not. And I'm going to show and discuss why. This is the main finding of this study. So you see here the lung tissue recruitment as assessed by CT
And here is the normalized maximum distance, so the assessment of lung hysteresis, the simplified method. So they found that the median value for recruitability was 25%. So this was the value able to split the population in high and low recruiters, as defined by the reference method that was quantitative CT. And this is the value, the threshold in normalized maximum distance that they identify as the best one able to predict recruitability. Let's say it's good, yeah, but not that good. And what about misclassified patients? There are actually 5 patients that were misclassified, and the total patient population was 25. So that means that we in this paper, in this population, 20% of patients were misclassified. So we know that it is very dangerous for misclassified patients to be enrolled in such a study. And probably we don't want a very poor outcome in 20% of our patients. But let's say that the problem was that they used normalized maximum distance. That is a simplification. No? Let's imagine that we are able to measure lung hysteresis, removing all the problem of misclassified patients, and also removing all the measurements that were lying not so close to the fitting line. So now we have a perfect correlation, no? Between lung hysteresis and potential for lung recruitment. But now, look at this 2 small group of patients. They are correctly classified, they are very close to the fitting line, but they are also very close to each other in terms of lung hysteresis and lung tissue recruitability. Are we ready to set very different peak level in this 6 patients? I think I'm not. So probably it's like when you go to the shopping center and they have to apologize because only small and large size are left, no? And you want to buy a t-shirt for all your family. Probably we need for our patients a more, to move from pret-a-porter to tailor-made suite, tailor-made setting of mechanical ventilation. So, do we really need to assess patient recruitability at this point? And my answer, probably surprising, is yes, of course, because to select our strategy, we need to know at least the potential gain of lung tissue, how much lung tissue we can regain to mechanical to ventilation, and even more important, we need to know and to quantify the risk of atelic trauma, because this is related to the amount of recruitability. What about fine PIP tuning and PIP selection? Bedside in our patient, probably, no, we are looking through the wrong end of the telescope. And we have to change our perspective. So instead of checking the patient, saying, okay, you are a high recruiter and the other one is a low recruiter, let's check our setting of mechanical ventilator. Is it protective or is promoting ventilator-induced lung injury? This is useful to me for fine-tuning. We know that we have 2 main mechanisms of lung injury. One is overdistension and the other one is opening and closing an atelic trauma. And about overdistension, we have plenty of rules. No? We have threshold and limits for tidal volume, plateau pressure, driving pressure. If you can insert an esophageal catheter, you can look at lung and driving pressure and lung plateau pressure. Of course, if you perform
is low flow inflation-deflation maneuver, you can detect an upper inflection point on the PV curve, suggesting overdistension. We have the limit for mechanical power, that is a parameter describing the intensity, overall intensity of mechanical ventilation. If there is an increase of, a huge increase of the space, also this is suggesting lung overdistension, and sometimes the same is for right heart failure. What about atelic trauma? We have the reference method, that is quantitative CT, to assess the amount of lung tissue that is opening and closing, so intratidal recruitment. What can be done bedside? Recently, we suggested that using tidal lung hysteresis is possible to detect intratidal recruitment. There's a large increase of tidal lung hysteresis after a change of PEEP, after a PEEP step down. It's a very quick, safe, and easy maneuver. You have just to slowly inflate from PEEP up to plateau pressure, and then slowly deflate your patient from plateau pressure back to PEEP. And this maneuver is generating this small loop, that is the tidal pressure volume loop. And the area enclosing this loop is, of course, the tidal hysteresis of our patient. Tidal lung hysteresis. And what we have demonstrated is that if you perform a decremental PEEP trial, when you set a PEEP that is insufficient, is not able to prevent expiratory collapse and intratidal recruitment, you see this boom increase in red in tidal lung hysteresis. And what is also very interesting is that this is happening almost always at the same value of hysteresis, that is 100 milliliter, a very easy to remember threshold. Lung hysteresis, you remember, is conventionally measured as the average delta volume gap between the two limbs. So it's a volume. So if tidal lung hysteresis in your patient is higher than 100 milliliter, there is intratidal recruitment. If it's lower, the lung tissue is stable. This is just an animation in a patient with some collapsed lung tissue here that is collapsing at an expiration and reopening every breath. So this is intratidal recruitment, and you can detect bedside by obtaining a tidal PV loop. And when this tidal PV loop is large, that means that you have intratidal recruitment. So you can assess the safety of your setting of mechanical ventilation by performing the maneuver using this threshold. And I suggest to look at the shape, because of course now the whale is associated with intratidal recruitment, the sardine to probably the optimal setting. And then there is another one, is another small loop, thin loop, but with a change in the slope in the final part. That means is an upper inflection point, suggesting tidal overdistension. This is our protocol. I have no time to go into details, of course, but I just want to focus on 2 points. Of course, tidal PV loop are integrated in our protocol to optimize mechanical ventilation setting. And the secret to me is that we suggest to make very small changes in PEEP and driving pressure, so 1 or 2 centimeters of water changes. This is just an example. This is what you have already seen. So a patient with intratidal recruitment with a large tidal PV loop. If you increase PEEP, you see that now PEEP is able to prevent expiratory collapse and limit intratidal recruitment and atelic trauma. And look how it is different, the new loop. This is a sardine, and this was a whale. So if you measure in tidal lung hysteresis, is clearly larger than 100 ml here and lower than 100 ml in the small one.
This is another case, a patient showing low potential for lung recruitment because of consolidation. So if you test high PEEP value in this patient, you are just promoting overdistension. You see in the loop as a boomerang shape, and of course, most ventral part of the lung are exposed to this problem. In this patient, you can try to decrease PEEP, and this way you are decreasing the problem of lung overdistension in the ventral part without increasing the amount of lung tissue that is not aerated. The last good news is that several mechanical ventilators are now equipped with such a tool, so you can perform with all these ventilators a tidal PV loop at bedside. And I think I am a little bit late. Yeah, these are my conclusions. So the potential for lung recruitment can be assessed directly by performing a quantitative CT, or at bedside by performing PV loops, or indirectly by subphenotyping, so using clustering algorithms with AI or with lung morphology. Recruitability is useful, yes, but to quantify the risk of ventilator-induced lung injury, so mainly the risk of athalec trauma. The larger the recruitability, the bigger the risk. Recruitability assessment is not enough. The information coming from this point, from this assessment, is not enough to personalize PEEP in our patient for fine PEEP tuning. And we need a change in perspective. So we have to move from checking the patient to checking our ventilator setting. And the bedside approach, integrating tidal PV loops, provides objective assessment of both lung overdistension and intratidal recruitment. So a tailor-made setting of mechanical ventilation should be, in my opinion, our target. Our patient deserve it. And this can be obtained guiding the setting by bedside assessment of risk of baro, volo, and athalec trauma. Thank you for your attention. Francesco, thank you for excellent speech. Can I start one question? In your clinical practice, everyday clinical practice, have you performed a PV loop in every patient every day? I would say no. We perform tidal PV loop every day in all acute hypoxemic respiratory failure patients, so not only ARDS patients. But of course, if a patient is mechanical ventilator because of surgery, doesn't make sense. And usually we perform a decremental PEEP trial after often a recruitment maneuver right after intubation, and then we perform a daily assessment for fine-tuning, for optimization of mechanical ventilation at least every day, or when you change the position of the patient or something is changing in your patient. Yeah. Yeah, another question. Have you found any relationship between tidal recruitment and expiratory transpulmonary pressures? Oh, this is a very good question again. Yes, you mean expiratory transpulmonary pressure. Yeah, there is some correlation, but it's not that good. And the reason is that there is no a single target for expiratory transpulmonary pressure in our patient. Because, yeah, usually they say you need to keep transpulmonary pressure 0 or slightly positive in your patient to prevent expiratory collapse. But then you have to remember that you are measuring at mid-chest your value. So it depends where is located the lung tissue that is ready to collapse. If it's at the same value, okay, you need 0 plus 2. But if this lung tissue that you want to avoid to collapse is located
in a more dependent part of the lung, at that point, you need an higher transpulmonary pressure. So in our, we didn't publish yet, but we had a series of patients of, let's say, 20, 25 patients, and the end expiratory transpulmonary pressure that was able to prevent expiratory collapse was in the range of, let's say, 0 up to +7. So in very large patient where the lung tissue that is in the most dependent part that may collapse, at that point you have to set a very high PEEP to obtain a very high expiratory transpulmonary pressure. So in the end, I think that for PEEP selection, it's easier to look at the tidal PV loop than to look at transpulmonary pressure. I mainly use transpulmonary pressure to avoid, to prevent overdistension, especially in those patients, the obese patient, where you maybe set a plateau pressure higher than 30, and you have to check whether it's safe or not. Jestliže nejsou další otázky. Are there any questions? If not, thank you very much for your excellent talk. A je mou milou povinností pozvat na pódium teď Michala Otáhala z Všeobecné fakultní nemocnice s jeho tématem Je rekrutabilita ovlivněna polohou? A máme očekávat odpověď, že ne? Ne. Já bych mohl teďka vlastně jako skončit, protože vám řeknu ano. A myslím si, že jako znáte mě dost dlouho všichni na to, abyste věděli, že prostě polohování je to, co mě jako, nebo nás baví a že tomu věříme. A samozřejmě všechny ty obrázky, které jste teďka viděli, byly v supinní poloze. Jo, takže ono je to úplně jinak, když toho pacienta otočíte. To, co vlastně pořád v podstatě říkáme dokola, říkal to tady Francesco, jak být protektivní, je to optimalizace, zabránění psily, zabránění vily, diafragmatického injury, minimalizace mechanického nebo mechanical power, driving pressure, velký téma teďka asynchronie, ale tohle všechno musíme přeskočit, protože na to tady nemáme čas. Optimalizace PEEPu taky prostě velká záležitost, jak to udělat přesně, jestli PV tool nebo nějaká titrace, jestli na to koukat CT ultrazvukem, máme i jiné možnosti, samozřejmě v současné době ta nejlépe a nejvíce preferovaná, ta, co nám ukáže regionalitu toho, co se děje v plicích, je EIT, ale o tom dneska mluvit nebudu, protože my, když máme toho pacienta, typicky pacienta takovýhleho s dorzobazální distribucí, tak nám jde o tu tkáň, kterou bychom potřebovali, když je ten pacient kriticky respiračně selhaný, aby jsme ji znovu uvedli do funkčního stavu, eventuálně i s budoucím menším poškozením. Takže jak zhomogenizovat tu ventilaci? Můžeme to udělat pomocí recruitment manévrů, polohování, a nebo to kombinovat, což je to, co vám chci říct, co vždycky platí. Takže proč je vlastně to polohování tak důležitý? Když si představíte houbu a suchá plíce, zdravá plíce, je doopravdy ta vyždímaná houba. A tu, když položíte prostě takhle na ten stůl, tak dole bude trošičku vlhká, nahoře trošičku suchá, ale bude to fajn. Když tu houbu nevyždímáte a ta nemocná plíce nemá 600-800 gramů, ale má třeba 1,5 kilo, tak ta plíce je plná tekutiny. A tam samozřejmě ta gravitační síla na to funguje. A to je, proč jsem si sem vzal tu lahev. Já to vždycky říkám, když náš pan docent Balík říká, jako donutíme ten vzduch, že má vědět, že má zatočit doprava nebo doleva. No je to jednoduchý, prostě vzduch je nahoře a vzduch je pořád nahoře, takže jenom změnou toho pacienta my můžeme tomu vzduchu trošičku pomoct a říct mu, kam má jít. Takže potom, když máme toho pacienta takovýhleho s takhle postižením dorzobazální oblastí, tak nám nezbývá, ale je to logický z tohohle, co povídám, to prostě využít změnu té polohy. Takže proč je to důležitý? Protože gravitace. Tady musím zopakovat prostě největší game changer, který se od toho roku 2013 stal.
relativně měkký kritéria pro starting pronace. Tady vidíte, že oni v rámci Proseva Trial začali pronovat na 10 pípů 0,6 frakci, 0,7 frakci. To my jsme tak nedělali. To, co bylo důležité, že to dělali aspoň 16 hodin. A od této práce žádná jiná práce v intenzivní péče neudělala takovouhle redukci mortality. Vidíte, to je v podstatě poloviční redukce, ať 28 nebo 90 denní mortality. Ta Kaplan-Mayerova křivka, ta signifikance jsou jasný. Takže nám Guerin tenkrát dal ohromný nástroj, samozřejmě my jsme to znali, používali předtím, ale tato práce to prokázala s touhletou významností o polovinu. Samozřejmě pokud máte pacienta, který má takhle unilaterální poškození, tak není možná úplně nejlepší pronace, možná, že je lepší laterál, anebo semipronace, protože prostě vy tu nemocnou, nevzdušnou část kolabovanou dáte do té pozice, kde ten vzduch tam má tendenci proudit. Jo. Ještě před T-čkem, ještě před všema záležitostma, který teďka máme ty novinky, tak tady vidíte pacienta, který po intubaci vypadal takhle rozsáhlá pravostranná pneumonie a my jsme ho položili takhle na bok a vidíte, že po 24 hodinách a 48 hodinách tam byl významný progres a vlastně ten pacient mohl vínovat. A to, že ne pro každýho je pronace, je třeba tohle tělo. Tohle tělo, když dáte do pronace, tak ten pacient si samozřejmě nepodložíte ho tak, aby ta pronace nefungovala tím způsobem, že to břicho vám ten tlak přenese do toho hrudníku. Pokud si ten pacient prostě s takhle velkým břichem lehne na břicho, tak prostě máte velký problém, víceméně stejný problém jako v té supinaci. Ale v té semipronaci, když si ten pupek takhle odloží vedle sebe do té postele, tak jste vyhráli, protože ten transpulmonální tlak je někde najednou úplně jinde, než by byl předtím. Starý koncept, profesor Lachman, jenom zopakuju, my potřebujeme nějaký čas, pokud chceme tuhletu plíci takhle nemocnou, tím přetlakem znovu rozfouknout. A může se nám to podařit pomocí recruitment manévru, když přesáhneme ten opening pressure a dostaneme se až do této části. A tady je vidět, teďka nevím, kde budu, tady vidíte určitě tuhletu část, už této části nahoře ubližujeme overdistenzí. Samozřejmě, jak už tady několikrát zaznělo, všechen přetlak do hrudníku je špatně pro hemodynamiku, můžeme si vymýšlet všechny možný patofyziologické mechanismy, ale v komplexu to tak je. Takže pro nás, tady to jsem zapomněl říct, že ideální je teda toho pacienta v té pronaci teda zrekrutovat až takhle. Ale samozřejmě tady je potom ta část, kdy musíme správně natitrovat ten píp a někdy můžeme být protektivní vůči plíci a ne úplně vůči oběhu, někdy víc vůči oběhu a tam si musíme hrát prostě, co komu vyhovuje víc a individualizovat to pro každého toho pacienta. Když nějakým způsobem potom snižováním toho tlaku během té píp titrace najdeme ten zavírací tlak, tak ten starý koncept říká, že bychom měli zůstat aspoň 2 cm nad tím a optimalizovat píp. Video krásný, tady v této oblasti dochází k tidal recruitmentu. Tady tohleto je prostě špatně, tady by vzniklo atelektobiotrauma, ten pacient by v těchto místech začal mít tu plíci poškozovanou a tohleto by bylo špatně nastaveným pípem. A když se podíváte na ten obrázek, jiný video, tady vidíte nádech, výdech, nic nekolabuje, všechny alveoly jsou otevřený. A když se zaměříte tady na tu oblast, tak, jak říkala jednou sestřička, naše kamarádka říká, ten alveolus je to ten chlap, ono vám to prostě nedochází, tak každý ten alveolus potřebuje určitý čas. A ty časové konstanty, teďka nemyslím tu měřenou časovou konstantu, ale ten čas, který je potřeba k tomu, aby ten alveol eventuálně se zrekrutoval, jsou v těch plicích prostě různý. Jo? A my tomu musíme dát čas a čas a přetlak jsou ty věci spojený, jsou to ty spojené nádoby. Takže tady, kdybychom to takhle udělali krásně, zrekrutovali toho pacienta v té supinní poloze, tak tady bychom homogenizovali tu ventilaci, provzdušnili tu část, ale tuhletu určitě bychom overdistendovali a určitě bychom tady působili overtrauma. To znamená, že zase, jak už jsem řekl dopředu, ideální je to udělat v obrácené pozici a vždycky se nad tím zamyslet, takže recruitment manévr, pokud máte takovouhle distribuci, tak ideálně v pronaci.
před ještě recruitingem bychom se vždycky měli zamyslet, tohle je taková naše oblíbený obrázek o komplexní péči o toho pacienta. A v rámci směru hodinových ručiček vždycky musíte ošahat hemodynamiku, vlastně si říct, jestli to respirační selhání vůbec není oběhový selhání, musíte to mít nějakým způsobem v ruce. Potom přijdou dvě hrozně důležité věci, evakuace fluidotoraxu a bronchoskopická toale. Já to říkám pořád dokola, jako jsou to hrozně jednoduché záležitosti, ale my jsme teďka onehdá měli pacienta, který byl parametrama dedikovaný na napojení na ECMO a skončilo to jenom 3/4 hodinovou bronchoskopií a ráno jsme ho předávali na 8 pípů 45 frakci a vůbec nepotřeboval ECMO. Jo. Potom, co teprve uděláme tyhle dvě důležité věci, evakuace fluidotoraxu a bronchoskopickou toaletu, se máme zamyslet nad pozicí a potom eventuálně nad tím recruitment manévr. Takže jak jsem říkal, tyhle dvě věci důležitý hrozně moc. Je to jednoduchá medicína, ale hrozně moc to funguje. Když si vezmete pacienta, který přijde s rentgenem takovýmhle, no tak je to rozdílný, jestli máte takovouhle nebo takovouhle třeba potom nález na ultrazvuku, protože tady musíte vzít hrudní dren a evakuovat ten fluidotorax a tady musíte vzít bronchoskop a ty plíce nejdřív vyčistit, protože nemá smysl nafukovat, když je budete mít plný hnisu. Těch recruitment manévrů, jak to udělat, je o tom spousta literatury, 20 let se to zkoumá, slavná Art Trial, která to úplně zabila, ale vždycky je důležitý, jestli tam je potenciál a samozřejmě záleží na tom, v jaký fázi té plíce nebo toho poškození, toho vývoje toho poškození a toho třeba špatného nastavení ventilátoru předtím se nacházíme. Hrozně záleží na transpulmonálním tlaku, který vyvinete, na typu recruitmentu a samozřejmě na té pozice a samozřejmě do budoucnosti musíte nastavit ten PEEP. Ty PEEP nebo recruitment manévry jsou různý. Sustain inflation technika, to je tato záležitost relativně nebezpečná, inkrementální, pressure control ventilation nebo takový ten klasický staircase recruitment manévr. Všechno jsou možnosti. Důležitý je vždycky si pamatovat, že ten tlak, který vy vidíte na tom ventilátoru, se vždycky rozkládá mezi ten tlak, který hejbe tou plicí a ten tlak, který hejbe tou hrudní stěnou. A pokud máte tu hrudní stěnu těžkou, dáma velký prsa, nebo je to obézní velký člověk, anebo ten člověk má vysoký intraabdominální tlak, tak prostě všechno tohleto, protože samozřejmě tohleto funguje i na tu bránici. Jo, pokud máte tlustýho s intraabdominálním tlakem, tak prostě ten driving pressure, který vidíte vy na ventilátoru, disipuje mezi tyhle dvě věci a vždycky nad tím se musíte zamyslet. Jestli ten pacient je rekrutabilní nebo není rekrutabilní, bedside, máme nějaké možnosti, jak to najít. V podstatě Francesco tady o tom mluvil. Já mám rád tu poslední věci, i když jako je krásně viditelný, jestli ten recruitment funguje anebo nefunguje, ale je trošku nebezpečný. No a samozřejmě řeknu o té pozici. Klasický PV tool z 0 na 40, můžete mít dvě různé obrázky, jak tady Francesco říkal, buď to vedliba, nebo sardinka. Sardinka nemá tu rekrutabilní potenciál. Tenhle ten obrázek jste viděli, to je Francescův moc milý obrázek, kde se podle toho nějakým způsobem můžete řídit. Můžete si to i spočítat. Tady, jestli ten rozkmit, to znamená tato část tady, když si změříte rozdíl mezi tím inspiračním a expiračním ramenem, je víc jak 500, tak tam je potenciál pro recruitment manévr. Když není, je to méně, ta rekrutabilita tam není. Tohle už jste taky viděli, Čumleho práce, normalizovaná maximální distance, kdy to takhle počítáme a těch 41% je tady nějaký threshold, který můžeme využít. Tady z té práce právě zase, a vidíte tam tu velrybu a vidíte tam tu sardinku, velryba je rekrutabilní, sardinka není rekrutabilní. Tohle to je docela taková jednoduchá záležitost. Můžeme to nějakým způsobem počítat, tohleto recruitment to inflation ratio je taková trošku složitá věc, kdy musíte na ventilátoru mít PEEP 15, potom vyklesat na PEEP 10 během toho, to znamená, to je tato záležitost, musíte si zapamatovat ty hodnoty. Existuje potom pěkná tabulka, do které to můžete dát a zase tam, kde je to nad těch 0,5, je tam potenciál.
prakticky tohle moc nevyužíváme. Tohle je ta PV tool s pauzou, to je moc hezká záležitost, kterou tady, když si představíte, tady teda až na tlak 45 s takovouhle sekundovou pauzou, to znamená, vy tlačíte nahoru a ono to zvětšuje objem. Jo? Tady zvětšujeme tlak, zvětšujeme objem a dorazí to do těch 45, tam ten tlak zastaví a teďka vám to tady takhle jako postupně stoupá nahoru a vy vidíte, že na těch 45 o kolik se dokonce ten objem můžete potom spočítat, ten rekrutabilní potenciál. Pokud jste viděli tohleto, tak je to super. Pokud se dostanete na 45 a vůbec nic se nestane, tak no nemá smysl dělat, protože ten pacient není rekrutabilní a není tam potenciál. Nebezpečí tohodle jsou tady, když se podíváte, tady ty dipy, to jsou měření srdečního, nebo tohle je měření srdečního výdeje a tyhle ty poklesy, to jsou záležitosti tohodle recruitment manévru, protože je to vlastně sustained inflation technika, která je nejnebezpečnější. To, co mám rád, je, že něco se stalo. Můžete mi to tam vrátit zpátky? Děkuji, ještě. Nebo já už si to překlikám, když mi to neodstraňovat, jenom bych to potřeboval pustit. Tak jo. Dostaneme se k tomu PhD práce Žaby Borgese, který za chvilinku bude přednášet. Moc hezká záležitost, kterou já mám moc rád. To, co jsem tam na tom chtěl ukázat, je to, že oni používali pressure control recruit manévr s driving pressurem 15 a postupně ze spoda šli nahoru až na 45 na 60, což už jsou tlaky veliký, že jo? V rámci art trial to poškozovalo plíce, dělalo barotrauma, ještě. Jo, tady já už si to vezmu, jo? Můžu teďka počkat. Tak přeskáču. Jo, tady vidíte, to je ten koncept, jdete nahoru. Proč je to důležité, když se bavíme o nějaké rekrutabilitě, jo, tak vidíte, že část těch pacientů byla rekrutovatelná až touhletou jakoby brutální technikou. Jo. A proto ta křivka, tato křivka má ty dva vrcholy. Ale to, co je hezký, oni u toho dělali CTčka, ale hezký závěr je tohleto, když se podíváte, těch 25 na 40, to je tato záležitost, tak tam do té změny, nebo do tohohle tlaku, ta změna je velká. Za zvyšováním toho tlaku potom tady vyšší ty hodnoty, tak tady vám to vlastně už ten rekrutabilní potenciál je nízký. Takže já vždycky říkám, že 25 na 40 stačí a spíš je to o nějakém čase, který tomu pacientovi dáme. Tady oni zkoušeli, jak dlouho ten rekrutabilní potenciál vydrží a vidíte, že vydržel relativně dlouho a že zase tam bylo důležité jenom to nastavení. Vlastní polohování jako metoda rekrutmentu, to je moc hezká práce tady tohohle Roldána, která vyšla v roce 2022. Oni nastavovali, to je hrozně důležitý, samozřejmě nastavit si 12 nebo 15 pípů podle toho RE ratio. Oni podkládali, vy víte, že my máme tu výhodu v České republice, že tady máme firmu Linet a Linet má houpací postele, tak my jsme to nemuseli, nebo děláme to takhle složitě. A oni podkládali toho pacienta takovýmhle klínem. A už jenom jeden běh, to znamená supinace, laterál na druhou stranu a zase supinace. Takovýmhle významným způsobem, kromě těchto oblastí, což je zajímavé, a to by bylo na další diskuzi, všechny ostatní části, kromě tohletý ventrální dependentní, měly zisk, ale když to spočítali dohromady, tak jak ventrální, tak dorzální, tak globální compliance se zlepšila a zlepšily se i parametry PaO2, FiO2 i driving pressure, prostě všechno se zlepšilo. Jo. Jedno pohoupnutí. Není to jenom o jednom pohoupnutí, tohle už taky možná znáte, tyhle obrázky ukazuje už je dlouho. Tohle jsou pacienti měřený EITčkem a tohle je end expresční lung volume v podstatě. Jo. A kdy střídáte tu polohu, vždycky vidíte, že ta plíce, která je dole, když máte dobře nastavený píp, tak to neklesá a ta plíce, která je nahoře,
v tuhletu chvilku tato druhá, tady pravá, tak tím, že to takhle stoupá nahoru, se vám postupně prozdušňuje. Tohle je koncept, který my teďka studujeme a snažíme se to prokázat. Máme nějaký iniciální data teďka, že aby nám měl s tím pomoct v rámci nějaký statistiky. A vidíte, že prostě ten trend je jednoznačný. Vy toho pacienta necháte přes noc jenom houpat v té posteli a jenom to houpání toho pacienta rekrutuje. Jo. A nejenom jednoho pacienta, máme těch pacientů samozřejmě mnoho a ten trend u 80% těch pacientů je zcela jednoznačně významný. No a když se bavíme, takže jako vlastní polohování určitě jako recruitment manévr můžeme použít taky. A když se bavíme o přímém srovnání, jestli recruitment v supinaci nebo v pronaci, tak existuje tato hezká práce, která samozřejmě má daleko k ARDS pacientů. Jsou to postkardiochirurgičtí pacienti, který 30 minut po konci té operace, když je přivezli na to postoperační ICU, zastabilizovali, nalepili si na ně ty pásy, tak provedli ten pressure control ventilation recruit manévr 20x40 na 30 sekund s nějakýma krokama nahoru, s nějakýma krokama dolů. Měli celkem 30 pacientů, tady vidíte to rozložení. Ku podivu, my jsme takhle jako nikdy neskoušeli pronovat a vůbec EIT-čkovat pacienty ze sternotomí, ale mají tam, že vlastně neměli vůbec žádný nežádoucí kolaterální účinky ani nahojení té sternotomie v té práci. Jo, takže takhle oni ho spronovali potom, zrekrutovali tímhletím rekrutmentem, manévrem, otočili zpátky, takže to vlastně celý trvalo jenom asi 20 minut, ta procedura. No a tady vidíte, že protože kardiochirurgičtí pacienti dost často mají atelektázy vzniklý během té operace, dost často mají ty dorzobazální kolapsy, které jsou tedy jenom krátkodobí, není to postižení té plicní tkáně. Ale vidíte, že ta signifikance v rámci zlepšení oxygenace byla zcela významná u těch pacientů, který pronovali nebo který provedli ten recruitment v pronaci. Jo, nejsou to ARDS pacienty, jsou to postkardiochirurgičtí. Ale tady vidíte ten významný rozdíl a v podstatě to celé bylo díky tomu, že rozfoukli ty dorzobazální oblasti a tam zlepšili ten objem. Tam to byl objem, tohle ten end expiration lung volume měřený pomocí toho EIT-čka. A tady vidíte, a to je zajímavé, že ten oxygenační benefit byl nejenom hnedka po tom recruitment manévru, ale byl a trval i dál po té extubaci potom těch pacientů, který byli různě dlouho. No a tohleto jedna naše pacientka, kterou máme hezky zmonitorovanou, kde je krásně vidět pacientka mladá, která měla tumor necrosis factor inhibitor humiru pro svoji ulcerózní kolitidu a ten výsev, to jsou spalničky. Spalničky jako pneumotropní vir můžou poškodit plíce a jí poškodili plíce tímhletím způsobem. A když přišla, tak tohle to bylo za 12 hodin nebo 24 hodin spontánní ventilace. Jo. A takovýhleho těžce udušeného pacienta my jsme si potom přijímali. Když potom jsme, a tady jsme začali zase tím complete care, tak ona měla oboustranný fluidotoraxi, nemá smysl polohovat, rekrutovat, když tam máte vodu. Takže evakuaci bilaterálních fluidotoraxů, a tady vidíte plíci, která potom byla a bilaterálně měla dorzobazální konzolidace, ta plíce byla těžce poškozená, nevzdušná. A my jsme ji provedli po bronchoskopii, recruitment manévr v supinní pozici a jestli trošku rozumíte ultrazvuku, tak vidíte, že pořád ty plíce vůbec nejsou prozdušněný. A teprve, když jsme tu pacientku udělali recruitment v pronační poloze, tak takhle krásně se ta plíce rozfoukla a takhle krásně se provzdušnila. Jo? Takže prostě vždycky na to myslet, takže tady recruitment v pronaci. A takhle byla historie té pacientky, takhle krásně se zlepšila, za 72 hodin jsme ji v podstatě odpojovali od ventilátoru. Takže jestli rekrutabilita je závislá na poloze pacienta, samozřejmě, že je.
Jo, všechno to, co jste viděli předtím, byli supinně ležící pacienty a bude to prostě jinak, než když to uděláte ve správné poloze. Vždycky byste měli udělat ty 2 jednoduché věci a bez toho se nepohnete, to znamená minimálně tu bronchoskopii. Záleží na typu recruitment manévru, náma preferovaný nebo mnou preferovaný dlouhý léta je ten pressure control recruit manévr, který v rámci 25/40 je vlastně asi velice šetrný a jsou práce, které prokazují, že i hemodynamická odezva po tom recruitment manévru je zcela významně nejlepší na tento typ. A pozice jako taková může být rekrutabilní nástroj, anebo, jak jsem říkal, prostě vždycky záleží na té poloze, to znamená, tyhle ty moje slajdy už jste asi viděli, že nezáleží, nebo vždycky záleží na tom, když půjdete k ventilátoru, v jaký pozici ten pacient bude. Jo, se změnou pozice změní se píp, to už jsme taky prokázali, a že ta změna té pozice je to, co vlastně léčí ty pacienty. Takže nakonec na poloze samozřejmě záleží. Tak Michale, děkujeme. Máme prostor pro otázky z publika. Yes, of course. Francesco? Thank you, Michael, for your presentation, always interesting. You said that positioning can be a recruitment maneuver. What about proning? What do you do after proning? Because you may recruit your patient. Is this the reason in your ICU to change PEEP or to challenge your PEEP setting? Typically, after the prone position, we recruit the patient, except patient in ECMO. When we put before the patient to the ECMO, we continue with optimal or minimize pressure setting, but put the patient on the ECMO to the prone position too. It's typically our. But without ECMO, all the patient we recruit in the prone position and optimize PEEP, because we have through the COVID time we have some publication about difference between optimal PEEP in the same position patient in supine and the prone, and typically in a prone the optimum was less 2, less 3. Thank you. I have a question regarding tidal hysteresis after change of position, because I assume you have already studied it. Do you have some experience with it also? Not yet, but we have a plan with some new possibility with Francesco. Yeah, thank you. This is a good point, of course. Sometimes when you prone the patient, the patient was non-recruitable at all. Then you prone, you are applying the same airway pressure, but actually a different transpulmonary pressure. And sometimes you start seeing something in terms of size of the tidal PV loop. That means that some lung tissue is starting to opening and collapse. So this is the reason, this is the sign that we interpret as the need for recruitment maneuver and eventually for a new decremental PEEP trial to optimize PEEP. And we use EIT in this patient, so this is the best method how to optimize PEEP. So thanks. Jestli nejsou další otázky, děkuji a dostáváme se k poslední prezentaci pana doktora Borgese, který pracuje aktuálně v Praze na první lékařské fakultě a jeho tématem je Ventilation Perfusion Monitoring at the Bedside. So thank you, good morning. First I would like to thank you to be here again. It's my third time, so it's always a great privilege. And I mean, it's a great pleasure also to be in this Ostrava Congress. So I will talk about electrical impedance tomography, EIT, specifically about perfusion distribution by EIT and also VQ
evaluation by IT at the bedside. So I must say that I work as a clinician and also a scientist consultant for TIMPEL, external. So this is a very nice editorial published recently, 3 years ago. Physiology is vital to precision medicine in ARDS and sepsis. So I recommend to read this editorial. It's very nice. I will come back to this at the end of my presentation. So first, when we talk about perfusion, especially by electrical impedance tomography, by IT, there is a confusion. It's very common confusion about, pulsatility and really pulmonary perfusion. So I'd like to start to say that please do not be confused by that. So we studied that very rigorously. So of course, pulmonary perfusion and pulsatilities are very interesting, are two different concepts in cardiovascular respiratory physiology. But pulsatility is basically every heartbeat. You have the bulging, when the stroke volume from the right ventricle go to the pulmonary circulation, you have the distension, every heartbeat of the pulmonary circulation. So pulsatility assesses the cyclic mechanical distension of the vessels, the pulmonary vessels. But this is not blood flow. So you cannot estimate blood flow by pulsatility. So pulsatility is extremely interesting. We are working a lot on that. Working a lot on that also. So, but pulsatility is related to the degree of vascular distension in every heartbeat. So you can, in pulsatility, you can estimate, is related to the pressure and flow generated by the every heart contraction. The stroke volume, this is very important. So we have some data. There are some papers already. I'm working now. And also I saw in São Paulo in November a very interesting clinical study showing that you can really estimate stroke volume changes by pulsatility in EIT. So this is very interesting. You can measure changes in stroke volume at the bedside in a non-invasive way. But also pulsatility is related to the compliance and resistance of the pulmonary vessels, like the mechanics of the pulmonary vessels. But for blood flow is a very important principle for any organ, like for the brain, for the liver, for the kidneys. You need to have you need to analyze the first pass kinetics of a contrast agent for your kind of technology, for your kind of imaging, to see the passage of this contrast agent. Then you can use some special family of mathematical curves. It's called gamma variate functions. So you see in every region, every pixel of your image, the passage of this contrast through the organ, and then you can estimate the map of perfusion. So this is done every day, many times per day for brain perfusion. So we were inspired by this long ago to adapt to EIT the same way we measure pulmonary, we measure perfusion in the brain. So we published this paper long ago. I can tell you that was hard work because we did the experiments in 2006 and we published 2012. Took 6 years to really get the best way to analyze the IT data. So basically we have a contrast agent passing through the lungs. I will show you which is the contrast agent for the IT. And then you have this curve. And then it took many years because you need to find a very elegant and very robust algorithm to exclude, because some pixels, they are close to the heart.
And the IT is a very thick image, it's 15 centimeters. So some pixels, they have partially lung and partially heart, but we did not want to exclude in arbitrarily. So we did in a functional way. So we found a way to find the two curves. I mean, the passage of the contrast through the right ventricle and then going to the lung, and exclude the heart component to stay with only the lung component. So it was a lot of work to get this, and then we published this paper, and we compare with SPECT, that's a reference method for perfusion. So imagine you have a ventilation, and then you have a short apnea. In fact, we know already that in the future we can skip this apnea, but so far we need this very short apnea. But there is a paper, some data I did also already, that you can even exclude, don't need the apnea, but there's a short one. And then this is our contrast agent, so is sodium chloride, saline, but we call it hypertonic because it's 7.5% for patients. Only 10 milliliter in a central line. So you inject very fast, then you have this curve, and then you can estimate ventilation and perfusion. So this is a video showing the contrast agent passing through the heart first, I mean the right atrium, the right ventricle, then going to the pulmonary circulation, I mean the pulmonary vessels, and then going to the systemic, and also go back. In fact, we also have to handle also the recirculation of the contrast. So this is a global curve, a typical global curve of the perfusion by the hypertonic. But imagine that we have this curve for every single pixel, and the IT we have 860 pixels in the lung parenchyma. So 860 curves like this, then you can have like this. So imagine different regions in the lung, then you do this injection, and you see the shape of the curve is different. I mean, the slope of the curve, I mean, all the parameters of the curve are different depending of more or less blood flow in different parts of the lung, okay? So in the last years, we try to really test this more and validate EIT perfusion, not only against SPECT only, but also against other reference methods, other techniques. So this is an example of EIT ventilation map and perfusion map before any abnormality. And here we did a bronchial obstruction, so it's not ventilating here. And you see, as a response, much less perfusion in this area that has a bronchial obstruction. Why? Because we have no ventilation and local hypoxia, and we have a very strong HPV, hypoxic pulmonary vasoconstriction. So we studied many situations to test our EIT perfusion. So like this in animals, in piglets, we have first bilateral ventilation, then we did one lung ventilation. We have a selective intubation like this, so there's no ventilation in one side, in the left lung. And then, so this is the ventilation map, so no ventilation because we close it. And then we compare with SPECT. So this is my paper in the JIP. So this is before any selective intubation, so bilateral perfusion, compare with SPECT. That's a reference method for perfusion. So if you take the left lung, you see very symmetric, homogeneous perfusion. Okay, then we closed one lung, as I said, and then the ventilation was 0. You saw no ventilation, but the perfusion is not 0, but go down to from 49 to 20, 18, okay? But we still have some perfusion in this non-ventilated lung.
And then we did something very nice. We added continuous infusion from sodium nitroprusside. I mean, that's a drug that decrease the response, decrease the effect. I mean, decrease the efficiency of HPV, hypoxic pulmonary vasoconstriction. So if you do this is with nitroprusside. So it was 49, remember? Then went to 20. Now is in the middle, in between, 38, 36, because we are causing a partial inhibition of HPV, hypoxic pulmonary vasoconstriction. Also, we did a model with atelectasis by lavage, and also using or not nitroprusside, like this. We have less perfusion in the dorsal areas because of the atelectasis and HPV also. So this is just adding nitroprusside in the same atelectic area. The ventilation is not there, not ventilating there because of atelectasis, but we have much more perfusion if you cause inhibition of, if you blunt HPV. Of course, the shunt increases. And then if you do a recruitment maneuver and select people, of course, then you have a recruitment, not only recruitment from the lung tissue for ventilation, but also the vessels and so. So in this paper, long ago, in this paper, 2012, we published, we also compared the pulsatility with SPECT. So we did EIT perfusion by the hypertonic and by pulsatility. And look, so we have a very, very good, very important agreement between perfusion by EIT, hypertonic method, and SPECT, but pulsatility not. So this is the pulsatility data. So the pulsatility was very far, in fact, in these different conditions from the really blood flow by SPECT. So, we keep doing some experiments like this. So again, if you have a selective intubation, less perfusion because no ventilation and HPV. But this experiment was nice. Marcelo did in São Paulo, Marcelo Amato. He was also not only used nitroprusside, but different doses, like a low and a high doses. You see the difference between a low and a high doses. So even different dosing of nitroprusside, you have the difference in the perfusion map, because more or less effect of the drug causing blunting of HPV. So also noradrenaline, so norepinephrine. So now we have a way at the bedside to really measure perfusion changes. But of course, we tried to our CIT perfusion with other methods. So we did SPECT in Sweden long ago, but then also we started to do dynamic CT. There is a very, very nice method. It's called contrast enhanced dynamic CT, that you do a very fast CT and you inject a contrast for the CT, that's iodine. So then you can, is also another reference method for perfusion in the lung. So we compared dynamic CT maps against perfusion by hypertonic. You see in a normal lung, a very good agreement. And then if you close, here is a experimental model of pulmonary embolism. So we have a Swan-Ganz catheter, and then we inflate the balloon, and then we block one branch of the pulmonary circulation. So it's a very easy way to do a model of pulmonary embolism. So if you stop the blood flow by the balloon of the Swan-Ganz in the left lung like this, you have the same change it in the perfusion map, in the dynamic CT and the EIT. In the other side, you can do this more distal, more proximal. So then, long ago, okay, now I have, so EIT for ventilation distribution is consolidated. Then we start to have perfusion distribution by EIT, okay. Then many years ago, we said, oh, maybe if I have ventilation perfusion, maybe I can try to do some kind of estimation of VQ.
ventilation perfusion at the bedside. And this is a dream. I mean, this is a dream for any physiologist, respiratory physiologist, and also for ICU doctor, because, you know, any kind of respiratory dysfunction, I think any kind of a problem in the respiratory system is a kind of VQ mismatch. If I have a way to evaluate at the bedside VQ matching or VQ mismatching, this will be a great, breakthrough in our care of our patients. So then we start working for VQ. Long ago, me, Fernando Soares-Sipman, and Professor Yura Redenstern, first we did side by side. Okay, some ventilation perfusion. If you have a too high PEEP or too low or optimum PEEP, you see these maps. We never published this, but this was just the initial ideas, but side by side, okay. And then now we are having not only side by side, we are really having a kind of VQ map estimation. So I wrote this editorial some years ago in the Blue Journal. Here we published this. This is a patient with COVID pneumonia and ARDS in São Paulo. So we did the ventilation map, the perfusion map. He had a pulmonary embolism that was confirmed by pulmonary angiography. And then we have this VQ map with many compartments. Because the challenge when you want to have a real VQ map by any method, not only IT, we need to have some way to estimate the cardiac output in the alveolar dead space. It's not enough only have ventilation and perfusion. We need to have some way to estimate alveolar dead space and cardiac output. That we did in this patient. And now to finalize, I have a few minutes, I will show you very new data. I mean, that's not published yet. This is a paper I'm working with Marcelo Amato group in São Paulo. And this is, I think it will be a very important paper for the future of EIT perfusion and VQ at the bedside. So the idea of this study was to test the accuracy of EIT to detect perfusion defects in an acute pulmonary embolism is a very good situation to test not only if EIT can detect, the perfusion problem by pulmonary embolism, but how specific EIT can be. Not only the sensitivity, but how specific I can say, oh, this is a perfusion defect because pulmonary embolism, and not other causes, because you can have many causes for perfusion defects in the lung. So in this study is nice because to the best of my knowledge, this will be the first study with EIT perfusion that compare EIT perfusion with two reference methods. So in the animals, and also we have patients, more than 100 patients in this study, we compare the EIT perfusion. In the animals, we compare with dynamic CT and the pulmonary angiography at the same time. And remember, computed tomography, pulmonary angiography, that's the gold standard for pulmonary embolism, is a whole lung imaging. It's not like dynamic CT, it's just a slice. And we also compare this whole lung image from angiography with the EIT perfusion, that's 15 centimeters slice. So, and also Marcelo did that. Marcelo, he created also a very, very interesting multiple logistic regression model. So to test sensitivity and also specificity, so you need to in a regression model, you need to take into account many characteristics of this ventilation map, perfusion map, to be able to say, oh, this is because pulmonary embolism. It's not because something else, this perfusion defect. So this model, in few words, this model takes into account where in the lung we have a perfusion problem,
and other factors. So this is a pulmonary angiography, and we did this calculation because usually in the past, when you have a pulmonary angiography, you have some radiologists that look the whole lung and the angiography, and he say, oh, maybe we have an embolism, a pulmonary embolism here or there. It's like analogic. Now we have a quantitative. So we have this, it's very modern, we call it a clot burden. It's a quantitative way to evaluate where and how much is the perfusion defect by embolism. So basically the clot burden calculation is basically how many vessels are not being perfused in relation to all vessels of this patient, the whole lung of this patient. So here we have, so normal, so first, normal ventilation, normal perfusion, and then we did 4 kinds of pulmonary embolism in the animal. We did the right and left lung, we did a proximal occlusion of the balloon and a distal one. Because the idea was also to test if EIT is able to detect smaller pulmonary embolism, not a big one. So we did the distal occlusion like this, or proximal occlusion like that in both lungs. We did 4 times, and we did dynamic CT, and we did EIT perfusion, and also dynamic CT, and also pulmonary angiography. So an example here. Normal, and then a proximal occlusion, and then a distal occlusion. And we got very, very good agreement between EIT perfusion map and distal or proximal and angiography, pulmonary angiography CT, and also dynamic CT perfusion. So you see the normal aeration CT, the perfusion CT, the IT ventilation, the IT perfusion, and the VQ map. So this is the correlation between dynamic CT, so dynamic contrast enhanced CT, and EIT for the perfusion. Very good correlation, very good agreement. The same for the pulmonary angiography. Very good correlation, very good agreement. And this is important because we had moments with and without pulmonary embolism in the lung. So you can really compare not only the sensitivity, but also, as I said before, the specificity of the perfusion map alteration because of pulmonary embolism and not other causes. So if we got a very, very good, the area under the curve, this rock curve, we got very good sensitivity and specificity in the animals, but also in the patients. So this is not from animals, this is from the patients. We tested a lot, it's more than 80 patients, and 12 of these patients, they have pulmonary embolism, confirmed by angiography, and the other not. So, and we tested this model, and we got very good, you see, very good sensitivity and specificity. So to finalize, my time is over. So this is this is a peak. So before and after occlusion here. And when you see these blue pixels, they represent a high VQ compartment by EIT. So green is normal VQ, and blue it means not exactly dead space. Some people like to say dead space, but I don't like, because dead space is the extreme high VQ, but this is a high VQ compartment caused by embolism. And here another case, so I will skip this. And I want to show only these 2 slides, because this is a patient. So this is, I will show now 2 slides to finalize. It's patients with pulmonary embolism before and after thrombolysis. So we did the IT map. So we got these blue pixels, high VQ, because this no perfusion with ventilation. So this was a pulmonary embolism confirmed by angiography. The doctors, they did thrombolysis, okay?
And it was very effective because you see recovering of the perfusion and no more blue pixels, green, that's normal. So, and this is another example. Again, before and after thrombolysis, EIT could track that was effective, the thrombolysis, to have perfusion back. So, some papers already, there are many papers already showing that maybe this VQ by EIT at the bedside can be a very interesting new clinical parameter, not only to adjust the treatment, to personalize the treatment for the patient, but also this paper shows, I was a reviewer of this paper, showed that you can have, you can predict outcomes with VQ maps in ARDS patients. So I said I would come back to this. I like this because in this editorial they say, I mean, it's like a conceptual idea. It's a bit like Marco Ranieri published long ago about the Lazarus, I mean, because we need to remember there is physiology. Yeah? We need to recover using physiology in medicine. So physiology remains a very important way to understand and predict the effect of any kind of treatment, the heterogeneity of treatment effect, especially in patients in the ICU, critical ill patients. They are very dynamic. So, and physiology, they said, like theoretically, the physiology can give you, I mean, a real-time way to monitor and tailor any kind of treatment in sepsis, in RDS, etc. And they also, they say, this tailoring relies on every patient response, so the individual response of every patient, the physiological response, in real time. Otherwise, maybe it's too late. And how any kind of intervention interplay with the physiology of that patient, his pathophysiology. So they think this is very important concepts. And I think EIT, when I read this editorial, I said, wow, EIT has limitations, of course, but EIT is a very, very good way, non-invasive, bedside, continuous, 24/7, to apply these concepts of the individual physiology, response, and tailoring treatment in the patients. So I like this because, you know, this from Francis Bacon, because I think there's no problem when we try new treatments, new parameters, new technologies, and we found some limitations, errors. Okay, we learn a lot with that. But I think what's not good is confusion. There's a lot of confusion about some concepts, and so we need to have new ways to clarify, to eliminate confusion, and try to do our best for our patients. So thank you. Thank you, Jeba. Excellent. We know that the EIT, as Jeba mentioned, is continuously, and this is the beauty, because what we can see continuously is ventilation. What about continuously perfusion without boluses? Having planet? So yeah, very good question. Thank you, Michael. Yeah, the ventilation. In fact, to be precise, what we have continuously in the AIT is not only ventilation distribution. So when we say you can monitor continuously ventilation distribution, this is not enough to describe EIT, because in fact we can monitor pixel by pixel in the lungs, ventilation distribution, and expiratory lung volume, and even pixel by pixel compliance, okay? But the perfusion, so ideally we need to have the hypertonic, okay, as I showed. But there are some ideas, and they are being studied now, that like in PICO, like you can have one hypertonic, and you calibrate the pulsatility with the hypertonic injection, and pulsatility is continuous, and maybe then pulsatility can be a bit. But we are testing. We are not sure yet that if I calibrate the pulsatility with the hypertonic, maybe I can have a more continuous.
But I must say that you can do many injections, you know. This solution we tested, Marcelo tested, if you do 8 injections of hypertonic in few hours, 2-3 hours, they tested the sodium concentration in the plasma and also the osmolality. It was only 1-2 points more sodium or osmolality change. So it's very safe. You do till 8 injections in 2 hours because it's so small volume, 10 milliliters, that is also safe. Thank you very much. If there are no other questions, it's time to close this session, and thank you all for coming and for staying with us. Thank you. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, we build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another.
Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together,
allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. MConnect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RapidBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges, using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives, create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, We build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. M-Connect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RAPIBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges. Using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives,
create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations. We build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another.
Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together,
allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. MConnect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RAPIBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges, using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives, create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, We build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. M-Connect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RAPIBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges. Using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives,
create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations. We build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another.
Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together
allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. MConnect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RAPIBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Naše společnost nabízí nejen přístroje pro léčbu poruch dýchání, ale i široké spektrum služeb, které výrazně šetří čas lékařskému i nelékařskému personálu v ordinaci. A to díky týmu vyškolených specialistů, kteří umí individuálně poradit se zvolením optimálního řešení. Dodáváme přístroje do domácí i nemocniční péče. Zajišťujeme kompletní servis na terapeutické i diagnostické přístroje. Školíme uživatele, vzděláváme lékaře a zdravotní sestry, nejen v používání přístrojů a oblastí spánkové medicíny. How do you feel today? Are you ready? This was designed uniquely for you. Patient reports joint stiffness with movement. Let's take a listen. Solving starts with listening. At Solventum, we listen closely to healthcare professionals. And then we solve for their needs. We bring together some of the best minds in healthcare from around the world to discover solutions that have the power to transform lives. For decades, we've used our global expertise to solve big challenges. Using health, material, and data science to help reduce complications, restore lives, create valuable time to care. We build healthcare innovations that have real, proven impact where it counts most for patients and care providers. Solventum, enabling better, smarter, safer healthcare to improve lives.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, We build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven by our promise to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for integrated patient monitoring systems, helping hospitals balance efficiency and patient care. The OR, responding to a patient's reactions to anesthesia, requires a connected workflow for greater precision and foresight. Displaying all supporting data together allows the anesthesiologist to fully understand the patient's condition and make timely and informed decisions. In ICUs, complex patient conditions and heavy workload place high demand for digitalization and connectivity. M-Connect's innovative bedside data integration and display offer a comprehensive, efficient, and flexible way to capture the full picture of patient status for confident diagnosis and treatment. The patient-centric data integration is also available in the central monitoring system, with original interfaces displayed on a synchronized timeline. Analyzing data from all devices, our dedicated status summary and reports provide multi-model information to help evaluate patient status completely and efficiently. Embesin. Řešení katecholamin refraktérní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RAPIBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. Odpoledne. Já vás tady se svou spolupředsedající, paní docentkou Evou Kyslichovou z IKEMu vítám. Mé jméno je Michal Horáček a já jsem z 2. lékařské fakulty v Praze a dovoluji si tímto zahájit odpolední blok věnovaný perioperační medicíně. Vidím, že jsou mezi námi ještě tací, na které se nedostalo, tak ty bych rád upozornil, že ještě několik málo volných míst je v předních řadách, čili neostýchejte se a pojďte ještě mezi nás. No a studiem programu jsem došel k názoru, že některá témata se překrývají v současné době. Musím upozornit, že současně v sále v Safír běží 2 přednášky věnované prehabilitaci, o které budu mluvit i já. Tak pokud by zase někdo nás chtěl opustit a chtěl slyšet hradecko-lancasterský pohled na prehabilitaci, tak má asi taky poslední šanci. No a jinak další důležitá věc je, že přednášky, když to nestihnete kvůli časové kolizi, tak by měly být s krátkým odstupem několika dní dostupné na internetu přes kongresovou aplikaci. Tak a protože čas kvapí, tak je nejvyšší čas povolat profesora Beneše z Plzně a jeho tématem je perioperační monitorace srdečního výdeje. To je to, co nás anesteziology nejvíce zajímá, ale myslím si, že máme nejméně možností ty informace k tomu získávat. Tak krásné odpoledne, Michale, Evo. Moc děkuji za pozvání a děkuji tedy za udělení přednášky a možnosti se s vámi podělit o tom, jak já se dívám na perioperační hemodynamickou monitoraci. Já dovolím si říct, že to bude rovnou v 7 pádech, takže outline je jasný.
Stejně tak tedy nějaké konflikty zájmů, dlouhodobě spolupracuje s firmami, které ty přístroje, které používáme, vyrábějí. A specificky pro tuto přednášku jsem si vás dovolil ještě jedno varování nebo ještě jeden konflikt zájmu. Tak, já jsem říkal, že to bude v 7 pádech, takže ten outline je poměrně jednoduchý a pochází už z 2. třídy. Já předpokládám, že tady se všichni sejdeme, nastavíme si jednu úroveň, takže první pád. Kdo, co? Prosím vás, když se nad tím člověk zamyslí, tak vlastně operace to je jako nákup bytu pro toho vašeho pacienta. Buď na ní prostě má, anebo si na ní musí půjčit. Jo? Takže v podstatě jsme tady v takové nějakém jako příměru, o čem se budeme bavit, je o cash flow a budeme se bavit o tom, že cash je tady v tom případě kyslík a nějaká dodávka kyslíku a můžete si tam proložit k tomu ty jednotlivé parametry, které všechny se nám budou skládat do toho, že bude mít pacient dost cash, a nebo potom flow, a to flow je, řekněme, nějaký průtok krve, který je vlastně definován nejenom srdečním výdejem, ale i tlakem, který nám redistribuje, který umožňuje tělu redistribuovat ten průtok, takže nějaký cash flow. Takže kdybychom si měli dát o čem to bude dneska to kdo, co, tak to, co je hemodynamické cash flow, které máte vlastně charakterizované tady těmi 2 rovnicemi a vlastně všechny ty jednotlivé atributy, ať už to máte chronotropy, inotropy a tak dál, tím se vám vlastně bude skládat to, o čem bychom se měli bavit. Jdem dál, bez koho čeho. Tak prosím vás, bez koho čeho nutno přiznat, že už bez této trojice, jenom pro ty z vás úplně vpravo Peter Saffer, vlevo Maxery Weil, oba dva už nějakým způsobem jsou změní, ten uprostřed je ten bez koho čeho, to je William Shoemaker, už skutečně bez něj, ale nicméně on je ten hlavní hypoteční specialista, prosím vás. On je ten první, kdo řekl, že vlastně si ten pacient bere operaci na hypotéku. Jo, že tam je nějaký kyslíkový dluh. Takže je nutné ho v tomto kroku zmínit. Jenom pro rychlé připomenutí Shoemakerova data, tehdy oni měřili pacienty s Wangansovým katetrem těžké, takové ty veliké operace hemikolektomie. Jo, veliké operace resekce, třeba to, co už bychom dneska asi nedělali, za chvilku se k tomu dostanu, ale prostě měli tuto populaci, rizikovou populaci, měřili rizikovou populaci a zjistili skutečně, že tam je pokles v kyslíkové dodávce a v podstatě skutečně přišel s tím konceptem kyslíkového dluhu, tak jak s ním dneska pracujeme a kdo jste byli na přednáškách sepsistového bloku, tak víte, že tam Žolt Molnár krásně mluvil o tom, že to není jenom otázka nějakého jednoho bodu, ve kterém vlastně je nedostatečná dodávka, ale ten dluh se kumuluje. Prostě tu hypotéku splácíte nějakou dobu. Přišli dokonce s tím, že ve chvíli, kdy toho pacienta dostanou z toho kyslíkového dluhu v daném okamžiku, tak bude mít lepší přežití. Tam někde máme nějaký zájem, nějaký základ celé té věci. Tehdejší doba, 80. léta, umožňovala jedinou možnost monitorace hemodynamiky s Wangansovým katetrem. A já už jsem zmiňoval, že to byly operace, které tehdy, v tehdejším měřítku, byly extrémně rizikové. Když se podíváte na mortalitu v kontrolních skupinách tehdejších prací, tak se pohybovala kolem 30%. A tou pečlivou monitorací se tehdejší práce, to je nějaký průměr v těch 90kách, dostávaly někam ke 3%. To je úžasný pokrok. No samozřejmě čas plyne, za chvilku budeme si povídat ještě dál o dalších pádech, ale tak samozřejmě dneska mortalita našich pacientů, kdybyste měli někoho, kdo má mortalitu jako na kolorektální chirurgii kolem 10%, tak do toho centra v každém případě nepůjdete. Že jo? To je jako první, co uděláte jako v rámci optimalizace, že tady od těch si byt kupovat nebudete. Takže z tohohle pohledu prostě už přiznejme si dnes i bez toho Wangansova katetru, jakkoliv, jak tomu se ještě dostaneme, se ta myšlenka toho, že vlastně měřit pravou stranu není úplně špatně, vrátíme. Takže bez koho čeho víme, jdeme dál. Komu a hlavně k čemu. Takže už jsme si říkali o tom vývoji mortality, takže koho vlastně dneska tam zařadit, jestli jako vůbec to má smysl se o tom bavit, když se nám to prolíná na 3%. Když se porovnávají ty, řekněme, studie, které se věnují perioperační hemodynamické péči z těch starých let, ty dekády 80. 90. let, a nebo když se používají práce, které jsou modernější, se všemi těmi stávajícími trendy v chirurgii a nebo v anestezii,
pořád platí, že nějaká změna tam je, když se udělají ty veliké souhrny a dneska se opravdu bavíme o tom, že jsou to více než stovka prací, více než 1000 pacientů, tak prostě je tam nějaký dopad, ale samozřejmě už ho nevidíme mortalitně. To bychom museli skoro zrandomizovat celou planetu a veškerou operativu na planetě v jednom roce, abychom se dostali k nějakému mortalitnímu benefitu. To, co se tam prostě vidí, jsou třeba infekce rány, to, co se vidí, jsou hypoteticky délky hospitalizace v českém prostředí asi nikdy nezastihneme. Takže ta mortalita, tam už tu nehledejme, ale v nějaké morbiditě, pneumonii a podobně určitě ano. Taky komu k čemu přišli jsme na to, že když budeme mít, tak jak jste tady všichni sedíte, mladí, zdraví, fit, ráno jste si byli zaběhat, večer jdete do wellnessu, tak když vás budeme optimalizovat takovým tím striktním režimem podle Shoemakera, tak vás vystřelíme tím srdečním výdejem někam bůh ví kam. Dostanete fůru různých látek, ať už jsou to tekutiny, dostanete noradrenalin, dobutamin, všecko, uděláme z vás jako, teď pardon, takového jako super ženu, supermana, super poloboha, hemodynamicky jako nabušeného, ale ono to vlastně ve finále k ničemu nebude, protože ten žlučník vám opravdu vyndá vrátnej. Takže tady na to pak potřeba nebude. A pak stejně tak nám do toho s prominutím hází vidle kolegové z chirurgie, že ve chvíli, kdy oni sice operují roboticky třeba to střevo jako 3krát tak dlouho, ale ve finále tomu člověku udělají mnohem menší ránu, tak vlastně to taky příliš nemá. Takže i tam, kde je třeba etablovaný ERAS protokol, proto se říká, že ta hemodynamická tekutinová terapie nebo hemodynamická optimalizace je jenom jeden kousek té skládanky, třeba toho ERASového protokolu, ona tam patří, na ten velký výkon, kde je otevřené břicho, tam rozhodně patří. Ale pokud je to pacient, který je třeba operován laparoskopicky nebo roboticky, tak v zásadě tak trošku by se měla stáhnout do pozadí. Není úplně potřeba s tím člověkem tímto způsobem pracovat. Proto my máme, řekněme, často hodnotíme tu rizikovost pacienta nějakou takovouhle jako minimálně dvoudimenzionální tabulkou, kdy si dáme to, jak je rizikový ten nemocný, jak rizikový je ten výkon. Michale, ty jsi říkal, že teď je ta prehabilitace vedle, viď? Ano. Takže v tom případě tady to jsou pacienti, kteří budou profitovat z prehabilitace. V zásadě se bavíme o tom, že je dostaneme z té spodní linie nahoru. Když chcete o tom víc slyšet, počkejte na Michala Horáčka, jeho přednáška bude určitě lepší, než to, co se děje teď v Goldu. Když budete mít pacienta, který je posunutelný zprava doleva, co se týká rizikovosti v operace, tak to určitě je taky to, co se má stát. Vlastně my můžeme dopředu udělat to, že toho člověka z pravého dolního rohu dostaneme aspoň do prostředka. No a když holt nám teda zůstane v té oblasti, tak to jsou ty lidi, které z toho pravděpodobně profitovat budou. Takže víme komu, víme k čemu, jdem na 4. pád, tedy vlastně co. Už víme koho, tak co. Tak, v první řadě střední arteriální tlak. Tak to je věc, kterou měříte všichni, měříte ji rutině, měříte ji každý den a to bychom měli dopřát asi jako všem pacientům. To, že prostě střední arteriální tlak, ten člověk prostě nebude v nějaké těžké hypotenzi po úvodu, kdy čekáme na to, jestli ten chirurg už konečně řízne, než se to napolohuje a že tam prostě je ta 80 systoly a celou tu dobu jako čekáme, tak to asi bychom našim nemocným úplně dělat neměli. Na to je vlastně odpověď velmi jednoduchá. Na to máme už tu monitoraci, případně kdybychom chtěli být přesnější, tak prostě tak můžeme mít neinvazivní monitoraci kontinuální arteriálního tlaku, která pro běžnou operativu bude dostatečně přesná. A myslím si, že i ty cíle jsou v zásadě jako jasně definovány. Že prostě bychom neměli toho nemocného pouštět z nějakého plus minus 20% jeho chronického normálu a určitě jako pod 60, jakmile se začnou dostávat pod 60, tak narůstá rizika toho, o čem budou mluvit další řečníci. Delirium, kognitivní dysfunkce a tak dále, a tak dále. Takže z tohohle pohledu, jestli můžeme něco udělat pro naše pacienty, tak je to tady a to je prostě jako ohromná věc tím, že to je prostě to baťovské málo. Tak, ale pojďme dál. Tohle je nádherná práce, která sledovala v Británii, kolik dostane pacient tekutiny, nebo jaká je tekutinová bilance běžných operací. A když se podíváte, tak třeba jako obyčejná hysterektomie může skončit s minus 6 ml na kilogram bilance, ale taky 29 ml bilance plus. Z jednoho úhlu pohledu by se asi dalo říct, že to je ta individualizovaná patient-tailored terapie.
Já si spíš myslím, že to je prostě o tom, jak se to tam jako pustilo. Jo? Ale a teda autoři článku se domnívají také. Tak. Asi už jste slyšeli tu teorii toho sweet spotu, ono to vychází z nějakého Bellamyho editoriálu, ale v zásadě prostě jako ono všude v té medicíně se strašně rádi pohybujeme po křivkách, nebo po těch ostrých křivkách, ale jako ukazuje se i z velkých dat, že prostě našim nemocným nejlépe neublížíme, když budeme ve zlaté střední cestě. Ta zlatá střední cesta se pohybuje někde tady. Co je dobré si říct, tak pro třeba respiračně kompromitovaného pacienta, a tomu asi bude líp na suché straně trošku víc, jo. Tam máme tu individualizaci. Člověku, který má, řekněme, nějakou renální dysfunkci, jak bude mu možná lépe na té trošku vlhčí straně. Je taky dobré si uvědomit, co je operováno. Jestli to je břicho a neurizma, tak tam je renální dysfunkce, ta komplikace, které se bojíme, když je operovaná plíce, tak se samozřejmě víc bojím té plíce, budu ho mít suššího. Dobře, abychom se v té individualizaci nějak trochu dokázali orientovat, opět máme řadu tools, které jsou řada z nich neinvazivní. Můžeme mít jako nějaká echa, která dneska už tam na těch sálech jako máme skoro všude, nějakým způsobem dostupná, abychom se třeba aspoň podívali před tou operací, když uspávám zlomený krček, jestli ten člověk je hypovolemický nebo není. Já to předjímám, ale aspoň se můžu podívat. Jsou nějaké neinvazivní možnosti monitorace, většinou zpracují potom s nějakou variabilitou, já do těch jednotlivých parametrů s dovolením nebudu zabíhat, fluid responsivity, ať už je to PPV, SVV nebo PVI, ty jsou relativně dobře známé. A nebo můžeme jít potom doprava na nějakou tu invazivnější monitoraci hemodynamiky. Každopádně asi bychom si měli říct, že opět tady máme nějaké jako tabulku rizika, tady to je prosím vás vzatá z článku, tak není 3x3, je to 2x2 a ještě k tomu to, co bylo předtím vpravo dole, teď vlevo nahoře, jo, tak se omlouvám, že jsem to nepřekresloval, ale v zásadě nám budeme mít nějakou populaci, která je tady vlevo dole, to jsou ty původně vlevo nahoře, to znamená ASA 1, ASA 2, kteří jdou na nějakou artroskopii nebo třeba laparoskopickou hemikolektomii. Tak to jsou pacienti, u kterých bychom vlastně skoro, nebo spíš cholecystektomii, které bychom měli asi držet v té takzvané zero balance. Jo, vlastně příliš se do toho, bych si troufnul říct, necpat, příliš jako protože vlastně ten pacient, jako on nám ráno se ještě jako může klidně jako napít, nějakou ten jeden svůj prášek si jako spolkne, pak jde na tu operaci a v zásadě asi jako když tam nejsou žádné komplikace, popolední už může zase normálně perorálně přijímat. Tak vlastně z toho nemusíme jako udělat nějakou jako big issue a vlastně spíš ohlídat to, aby ta retence tekutin nebyla tak veliká, když všichni k tomu přistoupíme tím minimálně invazivním způsobem. Pak jsou ty populace někde na rozmezí, kde asi stojí za to zvážit o tom, kolik těch tekutin pacient dostane, tam by byla třeba ta hemikolektomie, anebo potom jsou to ty, co byly původně vpravo dole, tak tam musíme být hodně opatrný, ještě se k ním dostaneme. Tak, to, co máme k dispozici, buď jsou to ty dynamické variace, někde 13-15, asi dneska možná skutečně ta naše původní práce byla dostaňte na 10%, dneska bych opravdu cíl spíš na nějaký takovýhle jako cíl trošku opatrnější, 13-15% variability. Máte další jiné parametry zícnového Doppleru, nebo i třeba pokud nemáte, měli byste jenom echo, tak můžete použít tyhle parametry. Tak a potom to je ten kus těch pacientů, kteří jsou úplně vpravo dole nebo úplně vlevo nahoře, jak chcete. To jsou ti, u kterých i když všecko srovnáte, to jsou ty původní Shoemakerovi. U nich budeme muset jít někam dál. No a pro ty skutečně bychom si měli tady sáhnout už na nějaké parametry hemodynamické, na nějakou monitoraci hemodynamiky jako takovou, ať už to je jícenový Doppler a jeho dedikované parametry, nebo neinvazivní hemodynamika a jí dedikované parametry, a nebo invazivní hemodynamika a z ní rezultující parametry. To, co je tam dobré si uvědomit, je, že opravdu dneska všechny ty přístroje nabízí spíš takové jako spektrum. Oni vám nejenom řeknou, tepový objem pacienta je takový a ženeme se za tepovým objemem. Je to o tom, že oni vám k tomu dají nějaký parametr kontraktility, nějaký proxy parametr k afterloadu, nějaký proxy parametr k tomu preloadu a v tom se pohybovat, tak jako, že si člověk opravdu tak jako vybírá, jestli půjde tekutinou nebo noradrenalínem, nebo hypoteticky i dobutamínem, může toto být populace, která ho potřebuje. Tak, oslavujeme, voláme, byt jsme si koupili, co bude dál? Dobrý, sehnat si nájemníka, když to byl investiční byt, tak co dál? Ono to nekončí, přiznejme si, že prostě jako, a hlavně řada z vás jste intenzivisti, tak jako to neskončí, anesteziolog si takhle složí, že jo, zavře, pacient odjede, no tím to nesmí skončit. Ukazuje se, že ty, u kterých jsme uchránili komplikace v době perioperační, mají významně delší
přežívání. Jasně se ukazuje, že pacienti, kteří vyvinou komplikaci v perioperačním období, mají signifikantně větší mortalitu v pooperačním období dlouhém. Ale to není jenom to. To, že vy si dáte pozor na střední tlak v průběhu operace, kdy tam sedíte, se jako ukáže jako důležité. Ukazuje se to důležité. Ale ten pacient má stejný problém prostě půl hodiny poté na někde do spáváku, anebo nedej bože třeba na chirurgickém JIPu, kde přece jenom skutečně toho personálu není třeba tolik. A on tam tu hypotenzi může mít úplně stejně a ten dopad je samozřejmě úplně stejný. Data jasně ukazují na to, že když pacient v pooperačním období vyvine nějakou komplikaci, a nebo když třeba jenom se dojde k elevaci troponinu, tak má významně vyšší riziko následných komplikací. Jak to. Takže vlastně, když bychom se na to podívali opačně, tak pacient, který nám v pooperačním období třeba zvedne troponin, vyvine nějakou komplikaci, tak je člověk, se kterým by se ta informace možná měla táhnout dál. Je to vlastně takový jako zátěžový test a on v něm vlastně trochu selhal. Jo, to je věc, kterou neděláme. My nejsme zvyklí na to myslet jako dál s tím nemocným. Ale tohle je věc, která by měla třeba při propuštění z nemocnice s ním jít. Tak, o čem? Mám ještě 1,5 minuty. O čem se ještě dá přemýšlet, když se člověk baví o perioperační monitoraci hemodynamiky? Určitě o penězích. My jsme kdysi dělali analýzu té naší práce asi z roku 2010 a v zásadě už jsme tehdy na tehdejších cenách prokázali, že na každou ušetřenou optimalizaci nebo na každou ušetřenou komplikaci jsme ušetřili 20 000. Dneska tehdy jako ve výkonovém systému to vlastně bylo kontraproduktivní, protože čím víc člověk nasekal výkonu, tím víc vydělal na nemocnice. Dneska, když se ženeme do DRG systému, tak už by na to konečně ty managementy mohly slyšet. Jo? Že to vlastně za cenu 4 000 setů uděláme o 20 000 levnější. Jsme v roce 2025, tak určitě je nabíledni bavit se tady potenciálně i o wasteu, protože skutečně jako většina těch věcí, které na to budete potřebovat, produkuje nějaký medical waste. Ale tak já prosím vás jako ušetřím jedné věci. On se ten medical waste už překlápí do toho ekonomického, už jsou firmy, které to zpracovávají a je to jeden z nejvíc rychle rostoucích marketů, který vůbec je. Takže se nebojte produkovat odpad. Co dál? Dneska tady byl krásný blok o umělé inteligenci. Dřív jsme si tak předpovídali, jak ten člověk spadne do té hypotenze. Dneska už na to máme machine learning. Opravdu jsou přístroje, které dokáží predikovat hypotenzi, rozvoj hypotenze. Samozřejmě nevidí to, jestli chirurg zrovna teď jako nepustil žilou. Jo? To nevidí. Ale v tom klidném průběhu prostě třeba neurochirurgie to vidí. Jsou nějaký hypotension probability index a já jenom skočím k téhle práci, kterou jsme dělali my na neurochirurgii. Jo? To je taková, jak tam opravdu dlouhý čas a nic se neděje. A snížili jsme riziko hypotenzí a jsou na to teď už dneska relativně velká data. Dá se přemýšlet, znáte z 2. třídy, vyskloňoval jsem si k tomu perioperační hemodynamiku a zvu vás na Sepsis a děkuji vám za pozornost. Děkujeme moc za krásnou přednášku, zábavnou přednášku. A já se rovnou zeptám, jak vidíš do budoucna využití umělé inteligence v perioperační medicíně a v monitoraci? Jo. Já si přiznám, dneska mi tady zarazila ta odpověď, nebo jako v jedné té prezentaci vlastně zaznělo, že v rámci těch regulací bychom se měli připravit, Stefan Trenkler to říkal, že bychom se měli připravit jako být jako jako open tu jako umělé inteligenci. A já skoro si myslím, že nás to spíš jako zanedlouho převálcuje, že jako open, neopen, prostě jako takhle to přejde. Já teda musím říct, že ten HPI fakt jako funguje. Jo, když se třeba aplikuje do intenzivní péče, kde prostě sestra u lůžka, že jo, teď jako, a ono to fakt zaalarmuje o 5 minut dřív, tak to má prostě svůj význam. To jsou zatím jenom drápky. To jsou jenom drápky. To, když člověk vidí, jak dokáže AI zlepšit třeba výkon sonografisty, pomoct mu, říct mu, jako, jak má naklopit sondu. To jsou jako ohromné berličky, které se nám začínají do toho vsouvat. Takže já si myslím, že jako tak, jak my jsme teď zvyklí koukat na ohromné množství parametrů, tak se nám vlastně pomůže ta umělá inteligence to skládat do něčeho, co tak jako člověk dokáže pojmout. My dokážeme najednou pojmout nějaké 3-5 parametrů. Jo. Pak jsme kognitivně zahlcený a ta umělá inteligence nám to umožní vytříbit. Takže v tomhle já jako jsem trochu optimista, byť mám strach, se přiznám.
Pěkné vyhlídky. Má někdo ještě otázku tady k tomu tématu? Pokud ne, já bych si ještě jednu dovolil položit, a sice máš nějakou zkušenost s tím kontinuálním neinvazivním měřením tlaku? S kontinuálním neinvazivním měřením tlaku máme relativně dobré zkušenosti vlastně se všemi těmi 3, z nichž ta jedna firma to pak složila, takže se všemi 2 existujícími modalitami. A já musím říct, nesmí na to člověk koukat, že to je jako svatý král míst, který nahradí tepnu. Je to v rámci, v podstatě je to tak, jako když se koukáte, prostě stejně si měříte jednou za 5 nebo za 3 minuty tlak a tady to vám dává informaci o tom, co se děje v mezidobí. Takže jako za mě je to opravdu jako nasměřování pro ty pacienty, kde vlastně nechci píchat tepnu, protože pak s tou tepnou nikdo pracovat nebude, nepotřebuju analýzu jako ABGs, nepotřebuju plyny, tak tam je to vlastně jako ideální. Jeden z těch přístrojů, a teď fakt nechci dělat reklamu, dokonce jde bez toho spotřebního materiálu, takže je to z tohohle pohledu vlastně jako one buy and have. Tak děkuju, a pokud nejsou další otázky, tak ještě jednou děkuju za opravdu krásnou přednášku. A teď poprosím svého spolupředsedajícího doktora Horáčka z Pražské fakultní nemocnice v Motole, aby se ujal dalšího tématu atraktivního, a to je preoperační rehabilitace. Děkuji za uvedení. Přišlo mně velmi geniální ta Honzova příměra s tou hypotékou, takže já bych si z pedagogických důvodů ji dovolil označit do budoucna jako Benešův příměr, protože kupuji-li si byt na hypotéku, tak mám 2 možnosti. Když ten byt je drahý, tak buď si vezmu hypotéku větší, a když ji splatím, a všichni nebo mnozí z vás tu zkušenost máte, tak se vám výrazně uleví. Když ten byt nemusím kupovat na hypotéku, tak je to jasný a to je fajn. A pak můžou být i byty, na které prostě mít nebudu, a ty holt si nekoupím. Čili myslím si, že účelem předoperačního vyšetření může být i to, že někdy se řekne, tuto operaci pro toho pacienta nemůžeme doporučit, protože on na ní nemá. A pak na ně můžeme ale na druhou stranu prehabilitací pracovat, nemusíme z něj udělat supermana, ale stačí, když tu laťku pouze přeskočí. Už se potom nikdo nebude ptát, když laťku úspěšně překoná, že ji překonal a drhnul trenýrkama, anebo tam měl půl metru rozdíl. Čili je to tak akorát, aby to bylo. Čili tato strategie pak znamená, že vlastně pracuju víc před operací, abych si zvýšil příjem finanční a mohl si ten byt dovolit. Tolik úvodem. Prehabilitace není novinkou. Ten termín se poprvé objevil v British Medical Journal v roce 1946 a označoval soubor opatření, který používala britská armáda za 2. světové války, když odvedenci nebyli schopni vojenské služby z nejrůznějších důvodů, které tam vidíte, tak tito lidé byli směřováni do táborů, kde se podrobili prehabilitačnímu programu, cvičili, lépe je živili, snažili se ještě vzdělat a úspěšnost toho byla, ten program trval asi 2 měsíce a úspěšnost se pohybovala podle této publikace kolem 85%. Čili termín prehabilitace známe téměř 80 let. Podíváte-li se dneska do PubMedu a chcete-li se o prehabilitaci poučit, tak PubMed se vás zeptá, jestli to myslíte fakt vážně, jestli jste se nespletli a nechcete hledat rehabilitaci. Tam vám nabízí více než 100krát tolik výsledků. Já jsem trval na svém a vypadlo na mě 6,5 tisíce nebo přes 6,5 tisíce článků. Vidíte ten raketový nárůst v posledních 10-15 letech a z těch 6,5 tisíce článků je 1500 přehledných článků, což už také o něčem svědčí. Jenom za leden letošního roku těch článků bylo publikováno 75, čili ukazuje to, že je to oblast, která lékařskou komunitu zajímá. Prehabilitace v současné době je definována tímto způsobem, jako všechna opatření, která provádíme před operací, jsou zaměřena na zvýšení fyziologické rezervy
a jejich cílem je lépe snést zátěž operace a předejít komplikacím, zejména těm vyjmenovaným. A já k tomu dodávám, že prakticky řečeno se snažíme zlepšit výsledky. Výsledky znamená snížit mortalitu našich pacientů, četnost komplikací, morbiditu jejich. A to, co je podle mě zásadní, je, že se snažíme omezit počet pacientů, kteří ztratí soběstačnost. Protože ztráta soběstačnosti, to, že se stanete na někom závislým v pooperačním období a třeba navždy závislým, tak toho se mnozí pacienti bojí daleko více než smrti. Tam prehabilitace je dneska multimodální. Je zajímavé, že někteří autoři optimalizaci přidružených chorob považují za samozřejmost, jiní ji řadí do toho prehabilitačního ranku, ale pak to zásadní je kondice, kognice, nutrice a psychika. A kondicí rozumíme česky zdatnost, což si myslím, že je lepší termín. A zvýšit zdatnost můžeme aerobním cvičením, snažit se zvýšit vytrvalost. Důležité je i rezistenční cvičení, čili posilování, to by se mělo dělat alespoň 2krát týdně a konečně i flexibilita a ohebnost, což je důležité pro rovnováhu a snížení rizika pádů. No a ty další, ten pravý sloupec je pochopitelně jasný. Co je důležité, je to, že všechny tyto parametry my jsme dneska schopni měřit. Čili řekne-li se prehabilitace, mně napadne hned 6 těchto otázek. Jak ty pacienty vybírat, kdo bude ten proces prehabilitace řídit, zda máme na prehabilitaci čas, zda stačíme v tom čase něco vylepšit, některé operace jsou naléhavé časově, u nich je času k dispozici spousta, budou se do toho pacienti chtít zapojit, budou na to mít sílu, budou schopni v tom vytrvat, bude to fungovat, zlepší to něco, zlepší to morbiditu, mortalitu a tak dále. No a konečně ekonomická stránka věci, zda se to vyplatí. Když jsem si těchto 6 otázek uvědomil a zahloubal jsem se do tohoto obrovského počtu článků, tak jenom za ty 2 dny, kdy jsem tu přednášku připravoval, jich přibylo 6 dalších a v posledním roce se jich objevilo 780, tak jsem si řekl, že nemá smysl poledne před operací, ale několik ideálně týdnů předem. Čili v době, kdy se chirurg rozhodne, že bude operovat, tak v tom okamžiku by se měl anesteziolog a intenzivista dozvědět, že tento pacient, u něho je plánován tento výkon. Kdo to bude řídit? Chirurgy to v zásadě, dovolím si říct, nepříliš zajímá, internisté na to nemají čas, praktici jsou mimo nemocnice, geriatrů je málo, čili nabízí se, že to může být anesteziolog a v souvislosti s robotickými výkony, myslím robotickou anestezií, kdy umělá inteligence bude zpětnovazebně dávkovat hypnotickou složku, analgetickou složku, vazoaktivní složku, objemovou léčbu a ukazují studie, že to dělá lépe než našinec, tak pak možná anesteziolog bude potřebovat nový způsob, novou náplň práce a s atomizací medicíny je anesteziolog, si myslím, ten obor, který může aspirovat na královnu medicíny, protože interna se rozpadla, čili internisté, kteří věděli vždycky o všem, všechno, tak ti mizí. Máme na tu prehabilitaci čas? Myslím si, že máme. Když se podíváte na čekací doby na operace v jednotlivých nemocnicích, tak jak jsou na internetu, tak obvykle ten čas máme i u onkologických výkonů a ukazuje se, že 2 týdny už dovedou něco vylepšit. Zda budou mít pacienti sílu, to je otázka, jak kdo. Zda to bude fungovat, ty všechny články ukazují, že asi ano, pokud ti pacienti budou vhodně vybráni a profesor Beneš už mluvil o tom, kteří z toho asi budou profitovat nejlépe. No a zda se to vyplatí ekonomicky, to se uvidí a nepochybně to bude záležet na místních podmínkách. Tím bych v zásadě mohl skončit, protože neurolog doktor Stránský ve své knize Vzestup a pád lidské mysli mluví o tom, že muž produkuje 7000 slov denně, zatímco žena 3krát tolik. Nicméně u obou pohlaví počet těch smysluplných slov je asi 10nový. Takže v zásadě bych tím mohl skončit, protože to podstatné jsem řekl. Ale
Může být, že by někteří z vás mohli být zklamáni a řekli si, on to odbyl, tu přípravu, a tak ještě budu chvilku pokračovat. Čili praktická otázka, ta první, která mě napadla, který pacient potřebuje rehabilitaci, kdo potřebuje zvýšit zdatnost, kdo potřebuje kondičního trenéra. Podle mého názoru na to velmi dobře odpověděli tito autoři Gordon Tew a jeho tým, kteří publikovali tato doporučení, a v zásadě z nich vyplývá, že jsou to pacienti, kteří jdou na velké operace, zejména nitrodutinové, čili břicho a hrudník zejména, a jsou současně neaktivní, čili nevěnují se tělesné aktivitě po dobu delší než 150 minut týdně podle American Heart Association, respektive neprovozují usilovnou aktivitu delší než 75 minut za týden, a současně k tomu, čili velká operace, málo aktivní, mají nějaké další přidružené onemocnění, například hypertenzi nebo diabetes, což v zásadě hypertenzi má 60% Čechů. A nebo jsou to pacienti, kteří jdou na velký výkon a současně je u nich riziko nízké zdatnosti, sarkopénie a tak. A to jsou ti, kteří jsou po předoperační chemoradioterapii a jsou to pacienti vyššího věku. Tito pacienti by měli být vyšetřeni, kardiopulmonální exercise testing, a pokud mají nízkou zdatnost, která je tam definována ventilačním anaerobním prahem, tak ti by měli být zařazeni do těchto programů. Pro nás to znamená prakticky ti, kteří mají zdatnost nižší než 4 metry, čili s obtížemi chodí do schodů. Tolik k zdatnosti. Kdo potřebuje kondičního trenéra? Ten, který je podezřelý ze snížení kognitivních funkcí, a měli bychom je rutinně testovat. Máme na to doporučení už americké geriatrické společnosti, evropské anesteziologické společnosti, a máme na to testy. Měli bychom testovat podle mého názoru i nesoběstačné a zejména osamělé pacienty. Osamělost je rizikovým faktorem poklesu kognitivních funkcí. Osamělost ukazuje i, že ten mozek vnímá jinak, jsou na to studie, a vnímá-li jinak, pak pochopitelně se zvyšuje riziko delíria. No a konečně nezdatní pacienti, protože cvičení zlepšuje průtok krve mozkem a svaly a CNS spolu vzájemně komunikují. My známe tu komunikaci směrem dolů, čili kortikospinální dráha, motorické neurony, periferní nervy, nervosvalová plotenka a tak dále, přenos na nervosvalové plotence, ale zapomínáme na tu dráhu opačnou, čili svaly fungují jako endokrinní orgán, vylučují spoustu různých působků, myokínů, a ty se vstřebávají do krevního oběhu a dostávají se do mozku i přes hematoencefalickou bariéru. A pak existuje i zpětný transport axony, typicky, a všichni to známe, tetanický toxin se dostává do míchy retrográdním transportem, 7 mm za hodinu to tam teče nahoru, čili i tyto myokíny tímto způsobem se mohou dostávat do mozku. Podíváte-li se do studií, které se tím zabývají, jaké mají možnosti, tak ty jsou shrnuty tady, ale když jsem se nad tím zamýšlel, tak mně to přišlo, že to je v zásadě všecko věci, které podporují osamělost. Takže já bych nabídnul lepší prostředek, a sice intenzivní společenský kontakt. Protože budete-li hrát v rodině karty, tak nepochybně musíte zůstat stále bdělí, musíte věnovat hře pozornost, musíte si to pamatovat. Mě učil Mariáš, docent matematiky, a bylo to skvělý. Musíte se rozhodovat, čili exekutivní funkce, nepochybně tam jdou do úlohu hrají emoce, čili toto všecko, a myslím si, že to bude stát podstatně méně a možná to může být jaksi proveditelnější, než strčit kognitivně dysfunkčnímu seniorovi tablet a snažit se, aby na tabletu skládal pucle. Čili kdo potřebuje rehabilitaci? Nezdatný, neaktivní, sarkopenický, s kognitivní dysfunkcí, malnutriční a nesoběstačný. Tak, když tak sedíte a mluvíte s pacientem, tak vám postupně asi u mnoha pacientů vyplyne do mysli, že ten přece vypadá o hodně starší, než mu je. Čili je rozdíl mezi biologickým a kalendářním věkem. A ideální by bylo, kdybychom měli nějaký jednoduchý parametr, který by to dokázal změřit.
A tím parametrem by mohly být epigenetické hodiny. Epigenetické hodiny měří metylaci v ostrůvcích cytozín, fosfát, guanin, čili dinukleotid v řetězci DNA, a dochází tam k metylaci toho cytozínu, čili tadyhle přibyde metylová skupina účinkem DNA metyltransferáz. A problém je v tom, že ta metylová skupina, zejména tam, kde je navázána na DNA v promotorové oblasti, tak ovlivňuje přepis genů. A druhá věc, která je důležitá, je to, že ten metylcytozín může spontánně deaminovat na tymín a tím v zásadě lze epigeneticky měnit do dalších generací genetický kód. Takže to se všechno dneska dá změřit. Existuje na to dokonce 11 modelů. Já jsem si vybral ten PhenoAge, to je model 3. generace, a vybral jsem si ho proto, že když si do Excelu nasázíte tento jednoduchý vzorec, tak já jsem to zkoušel, ale je to velmi teda nepříjemná práce, tak to, co je důležité, je to, že to nemusíte sázet do Excelu, dneska jsou internetové kalkulátory, ale lymfocyty, střední objem erytrocytu, distribuční šíře erytrocytů, leukocyty, klinický krevní obraz, jednoduché biochemické, albumin, kreatinin, glykémie, CRP, ALP, to všecko máme, a chronologický věk. A když si to dosadíte do tohoto kalkulátoru, je jich několik, ale tento bych doporučil, protože za prvé má různé jednotky a za druhé nevyžaduje žádnou registraci, žádnou e-mailovou adresu. Tohle jsou moje výsledky, takhle to vypadlo, jsem o rok starší, než bych měl být, než skutečně jsem. No a co je dál, ještě vám ukáže, co máte dělat, takže když já si snížím distribuční šíři erytrocytů, omládnu o 6 let. No a hlavně, a jak si snížíte cvičením. Poslední nebo předposlední obrázek, tohle je studie u 10 seniorů, kdy změřili sílu kvadricepsu, zjistili to a potom ty seniori jednou cvičili večer předtím, než byli uloženi na 5 dnů na klid na lůžku. Čili měli jednu sérii takového rezistenčního cvičení a oni pak následně ti výzkumníci měřili, jak se mění průřez kvadricepsu, čili ukázka úbytku svalů. A ukázalo se, že toto jednoduché cvičení tomu u seniorů brání. Čili to zásadní je asi dostatek pohybu. No a uvědomte si, že všichni se nacházíme v předoperačním období. Takže cvičme, hýbejme se a starejme se o sebe, protože jinak si myslím, že to může být běh za ujíždějícím vlakem. Děkuji vám za pozornost. My děkujeme za krásnou přednášku, velkou inspiraci. Předpokládám, že dnes večer všichni místo večírku vyrazí oběhnout Ostravu. To, co si naznačil, nepochybně velmi užitečné, ale podle mě logisticky náročné a nejsem si jistá, že to celé zvládne anesteziolog během anesteziologické předoperační vizity. Ale mám otázku, jak by si představoval, že toho pacienta, který projevuje křehkost a chystá se na operační výkon, jak bys ho dokázal nastimulovat, aby on a jeho blízcí opravdu cvičili a přijímali tolik kalorií a živin, kolik by bylo potřeba? Složitá otázka, nepochybně záleží na motivaci toho pacienta, na jeho vzdělání, na jeho životních postojích a tak dále, ale jistě se nabízí využití nositelné elektroniky. Fitbit verze 9 a řada dalších. Mně se rozbil Fitbit 7 a zjistil jsem, že Fitbit 9 je asi o 300 lacinější dneska. Je to, já nevím, na Alze za 900 korun, čili do toho se nepochybně dá investovat a byť to má svoje, tak vám to ten progres může ukázat velmi jednoduše, čili tady si myslím, že se otvírají cesty.
Tak to znělo jako reklama. Dobře. Má někdo otázku tady k tomu tématu? Pokud tomu tak není, tak další po promyšlení v kuloárech. A teď bych si dovolila pozvat další přednášející, paní přednostku Klementovou z Fakultní nemocnice Olomouc. A téma je, zda je možné předcházet pooperačním deliriantním stavům. Takže hezké odpoledne, milé dámy a pánové. Nejprve poděkování předsednictvu za... Takže přece jenom se pokusím vám k tomuto tématu něco říct. Ráda bych řekla, že pacienta, myslím si, bychom měli vnímat komplexně celého opravdu od hlavy až k patě, že medicína je personalizovaná a že to, co děláme, je mozaika toho, co by mu mělo být jakoby nejpřirozenější. Samozřejmě operační výkon to zrovna není. Takže teda konkrétně k teď té malé části, která se týká delíria. Když si jenom uvědomíme, jaká část té perioperační péče nebo i samotné anestezie je výřezem v celé té době, kdy pacient je hospitalizovaný v nemocnici, tak je to opravdu jenom střípek. Mé téma je ale delirium, takže se tomu pokusím věnovat. Víme, že to je teda akutní orgánová dysfunkce, týká se kognice a fluktující poruchy pozornosti, vzniká v krátkém časovém období, jsou vyloučeny teda jiné věci, včetně intoxikací a abstinenčních syndromů, které by se na tomto mohly podílet. No a když se zaměřím konkrétně na pooperační teda delirium, o kterém by měla být řeč, tak se to týká prvních 10 minut, neberte to úplně přesně, po probuzení až po 7 dní po výkonu. Těch 7 dní po výkonu si myslím, že je doba, kdy obvyklá část pacientů, pominu ICU péči, chci se věnovat té části, kdy se dostanou na standardní oddělení, jsou opravdu na standardním oddělení, kdy kvalita jak té monitorace, tak té péče se odvíjí od toho, kolik pacientů má na starosti jeden zdravotnický pracovník, myslíme teď sestřičky. Nějaká definice, incidence a patofyziologie. Výskyt deliria se pohybuje různě od takových 15 až po plus minus 55% v chirurgii, v kardiochirurgii, s tím, že samozřejmě výrazně vyšší je vznik deliria na jednotce intenzivní péče. Teď je otázné, jestli nám tam nespadají i ti pacienti, kteří předtím byli na standardním oddělení a bohužel se dostali k nám, a to ne, že by kdokoliv chtěl a ani my ne. Je to možná dány monitorací pooperační, toť otázné a k diskuzi. V té patofyziologii se významně podílí zánětlivá složka, takže uvolnění psychoaktivních zánětlivých markerů, oxidativní stres, to se týká hlavně teda chirurgických výkonů, a v rámci anestezie je to expozice vlastně centrálního nervového systému různým farmakům, které jsou kognitivně aktivní a můžou vlastně narušit tu jemnou biochemickou nebo chemickou rovnováhu a tím pádem dojde k narušení vlastně našich cirkadiánních rytmů a té modelace, vlastně deviace od té struktury bdění a spánku. Máme nějaké prognostické faktory. Může se vyskytnout samozřejmě kdykoliv, relativně u kohokoliv, ale více exponovaní jsou pacienti ve vyšším věku. Tam, kde víme, že mají premorbidní kognitivní dysfunkce, když budu apelovat na předcházející přednášku prerehabilitace, je otázné, jestli už v anesteziologické ambulanci by nebylo vhodné, respektive bylo by vhodné detekovat a vůbec screenovat kognitivní dysfunkci. Pak jsou tam různé chronické abúzy, nejenom alkoholu, ale různých jiných návykových látek. Další důležitou věcí, která prognosticky nepříznivě ovlivňuje, je chronická bolest. Samozřejmě, když se podíváte na medikaci našich pacientů a v těch starších věkových skupinách, medicínská polypragmázie a polymorbidita. A samozřejmě to všechno prodlužuje dobu hospitalizace a zvyšuje riziko mortality, a to až 3krát. Takže máme jakousi vulnerabilitu pacienta,
a máme spouštěcí faktory. Klasifikace. Hyperaktivní, hypoaktivní smíšené, to je celkem jasné. S hyperaktivním asi nemáme až tak velký problém, protože je takové jasně viditelné. Hypoaktivní, možná hůře detekovatelné, ale přece jenom si všimneme, že zrovna v té hyperaktivní fázi ten pacient není úplně to, co bychom si představovali. A v tom smíšeném a v té hypoaktivní tam mohou spadat častěji starší pacienti, je zatíženo vyšší mortalitou a je zatíženo tím, že vlastně vůbec nemusíme ze začátku poznat, pokud neskrínujeme, že se o delirium jedná. Předoperační rizikové faktory vzniku deliria. Jak už jsem říkala, věkově vyšší kategorie, takže pacienti nad 65 let. Evidentně zranitelnější a citlivější jsou muži. Výchozí kognitivní dysfunkce, které jsou známé, může tam zahrnout demenci, úzkost, depresi, pak samozřejmě spánková deprivace, zneužívání různých látek, včetně alkoholu, kouření. A pak se tam další věci, které se týkají cévního onemocnění, jak centrálního, tak periferního nervového systému, už nějaká v premorbidně předchozí cévní mozkové příhody nebo transitorní ischemické ataky, pak běžné nemoci, které má populace ve vyšším věku, jako je cukrovka, hypertenze, abnormality elektrolytu, na to je třeba se taky zaměřit, a třeba užívání nebo zneužívání benzodiazepínu. Perioperační rizikové faktory vzniku deliria. Zase, když se na to podíváte, tak jsou to velké chirurgické ortopedické výkony. Pak samozřejmě vyšší zátěž jsou urgentní výkony, což zahrnuje pacienta, který nemusí být ani optimálně připravený, nebo na to není čas. Spadají tam neskorigované chronické onemocnění, elektrolytové dysbalance a podobně. Pak, to už tady taky bylo zmiňováno, prodloužená doba trvání operace. Jak už jsme říkali, robotické výkony nádherné, krásné, ale jestli ten výkon trvá 3, 4, 5 hodin než standardně oproti 1-2 hodinám, tak je to opravdu zase další expozice jak chirurgickému výkonu, tak samozřejmě anestezii a anestetikum. Hypotenze perioperačně, o tom už tady byla řeč v první přednášce. Šok, arytmie, hypotermie nebo hypertermie, takže naše boje na operačních sálech, jak by měla vypadat optimální teplota pro chirurga, pro anesteziologa, ale hlavně nám jde o pacienta. Podávání krevních transfuzí. A pak se dostáváme, a samozřejmě mnoho další, já jsem vypíchla opravdu jen ty, co mi přišly takové nejzásadnější. No a postoperačně hypoxémie, nízký hemoglobin, prodloužená intubace, tím myslím, když pacienta dáváme k odložené extubaci, tak by se neměla odkládat moc dlouho, ale měla by být opravdu co nejčastější. Bolest, zásadní, jak pooperační, ale tak samozřejmě akutní pooperační v rámci třeba i chronické, hypoalbuminémie, selhání důležitých orgánových systémů, jako jsou játra ledviny, a opět poruchy bdění a spánku. Když si představíte, že ležíte buď na nějaké monitorované jednotce, ležíte tam dopoledne po operaci, přichází večer, jiný pacient, jiný akutní výkon, blikají všude světla monitory, je tam spoustu hluku, je tam rušno, váš spánek a vůbec vaše diurnální rytmy jsou výrazně narušeny. Pokud si tohle někdo zažil, tak je to značně nepříjemné a můžete pak spadnout do toho, že si řeknete, sakra, jestli přece jenom by se u mě nemohl vyskytnout delirium. Jak ale tohle zjistit? Jaká je prognóza? Vyšší pravděpodobnost vzniku postoperačního deliria jsou pooperační kognitivní dysfunkce. Vznik časné demence, zhoršení kognitivního deficitu u pacientů s Alzheimerovou chorobou a pak je asociováno samozřejmě s vyšším rizikem úmrtí. Máme různé části anesteziologické péče, takže když se dostaneme už postoperačně na dospávací pokoj, tak vlastně vznik toho delíria je známkou možného zhoršení kognitivních funkcí
až v době propuštění, pokud se vyskytne už na dospávacím pokoji. Je tam vyšší pravděpodobnost potřeby další ústavní péče, ať už rehabilitační nebo následné ošetřovatelské péče a podobně. To znamená, ti pacienti se nemusí hned dostat domů tak, jak by si představovali, takže prodlužujeme hospitalizační dobu a samozřejmě taky už bylo řečeno, čas jsou peníze. Progresivní zhoršení kognitivního deficientu u pacientů opět s Alzheimerovou chorobou. Máme nějaký teda plán péče. Jsou nějaké preventivní strategie, eliminace nebo korekce vyvolávající příčiny, pokud ji vůbec zjistíme. Pak máme podpory nefarmakologické, farmakologické, režimová opatření. Což je důležité, je optimalizace i analgetizace. Pooperačně máme různé škály, podle čeho měříme, jestli ten pacient je nebo není diskomfortní a jestli má bolest. Intenzivněji samozřejmě na monitorovaném lůžku v rámci třeba intenzivní péče, ale když se dostanu na ten standard, tak tam už je to samozřejmě náročnější a je spousta věcí, které na něho působí a možná tady je apel na nás, aby i do toho předpisu, když pacient jde přes dospávací pokoj a dostává se pak na standardní oddělení, možná nějaký předpis optimální analgetizace i v tom nejbližším, na následující 2-3 dny po operačním období. Nezahrnuje to opioidní látky, ale i nesteroidní antirevmatika, amflogistika, takže zase bylo zjištěno, že pokud se podávají po dobu 3 dnů pravidelně, samozřejmě výjima kontraindikací, tak snižují vznik pooperačního delíria. To samé se týká paracetamolu, dávkování až 6 hodin po dobu 2 dnů po operaci opět výrazně snižuje, a to až na polovinu, vznik pooperačního deliria. A ještě se vrátím chvíli perioperačně, to podobně významný vliv na snížení vzniku pooperačního deliria má podávání dexametazonu, kortikoidů. Pak v rámci plánu naší péče nějaká psychoterapie, edukace pacienta a rodinných příslušníků a zajištění další péče pro dotyčného, pokud už delirium proběhlo. To se všechno krásně říká, ale zkusme si jenom stručně strukturalizovat, jak na to. Screening, ten je velice důležitý. Abychom časně detekovali, to znamená pravidelně, ideálně 1krát denně a používat validované nástroje, kam nebo kam ICU, z těch, co teda používáme, ale dají se použít i jiné. Myslím si, že v rámci intenzivní péče to máme celkem zavedeno, no nicméně otázka je, jak je to na standardním oddělení. Jestli při počtu pacientů na jednu zdravotní sestru jsou schopny tady toto sledovat a tím pádem detekovat zejména třeba ty hypoaktivní deliria. Nefarmakologické postupy, preventivní s režimovými opatření a pak samozřejmě farmakoterapie. S tím, že opět KV polypragmázie a jsou lokoregionální diference v rámci protokolu, které mají jednotlivé nemocnice. Screening to už jsem zmiňovala, takže buď kam nebo kam ICU. Pak na setting, který není na intenzivní péči, tak Brief Confusion Assessment Method možno použít. Některé z možností, ale jich určitě více. A pak, co by se dalo sledovat, bylo to, myslím, že součástí už přednášky předchozích dne, existují biomarkery postoperačního deliria. Reflektují složitost patofyziologie jejího vzniku a je to kombinace různých sledovaných markerů. Nicméně musíme si dát pozor na jejich senzitivitu, specifitu, samozřejmě dostupnost té metody a na cenu. Takže když to shrnu, jsou tam biomarkery, které se týkají neuronálního poškození na neurotransmiterové bázi, pak jsou to inflamatorní markery jako interleukin 6, CRP, ale ty mají nízkou specifitu. Nemůžu říct, že když má někdo vysoké CRP, automaticky bude mít delirium nebo má delirium. Metabolické markery a pak můžeme ještě zahlédnout i genetiky molekulární, mikroRNA a samozřejmě neurofyziologické monitorování jako EEG. Nicméně všechno to vyžaduje nějakou intervenci, pozornost, implementace do protokolu, pokud něco z toho vůbec chci použít a zase narazíme na možnosti dostupnosti metod a podobně.
Takže takhle v obrázcích, ať je to takové názornější, nefarmakologické postupy, důležité dodržovat cirkadiální rytmy, minimalizace fragmentace spánku, časná mobilizace, třeba takový výhled na hodiny. Prostě snažit se to tomu pacientovi udělat tak, jak je to co nejpřirozenější. Já postoupím trochu dál, adekvátní efektivní analgezie, minimalizace sedace, pokud je to možné. Vybavím si svou návštěvu muzea St. Thomas Hospital v Londýně, kde tam byla diferencovaná péče, takže ti nejchudší leželi někde na palandách vedle sebe, ti bohatší měli mezi sebou zástěnu, no a ti nejbohatší k těm chodili lékaři domů, takže do jejich přirozeného prostředí. Jenom úplně letmá zmínka, že existuje ketamin s využitím na ICU, jako možná taky eventuálně prevence deliria. Z farmakoterapie opět léky, které užíváme nebo které jsme zvyklí používat, s tím, že dexmedetomidin vychází jako optimální v rámci preventivního podávání, ale to zase si nemůžeme úplně dovolit, zejména na tom standardním oddělení. Pak je specifická terapie alkoholového delíria a samozřejmě pořád průřezem vším optimální, efektivní, dostatečná analgosedace. Takže co o tom víme nejen z literatury, že to je kvalitativní porucha vědomí a zvyšuje riziko mortality, jsou rizikové skupiny pacientů, důležitá je časná detekce a intervence, terapie multimodální, včetně farmakologických, nefarmakologických přístupů. Dávejme si pozor na takovou naši farmakologickou polypragmázii, opět analgetizace, eventuálně léčba vyvolávající příčiny výmely. Dejme si pozor třeba i na to, což se může stát, že první známkou jakoby rozvoje sepse je změna neurostatu, což my můžeme mylně detekovat, že by to mohlo být spíš delirium a takto léčeno nám může propadnout pacient třeba nějakých 6, 12, 18, 24 hodin do těžké sepse. A cílem léčby je samozřejmě zamezit progresi toho projevu toho delirantního stavu a ideálně tak, aby nebyl pacient indikován do intenzivní péče. Takže snahou i protokolizace systému je, jak spíš nedostat pacienta na intenzivní péči z důvodu deliria. A co proto můžeme nebo nemůžeme nebo jsme schopni udělat. A teď jsou to spíš takové otázky na zamyšlení. Pokud jste čekali nějaký přesný návod, tak to vám bohužel nedám, nebo bohu dík. Ale co je k zamyšlení? Zase už to tady padlo. Testování kognice před operačním výkonem, intervencí, informované souhlasy. Zeptám se, je tady nějaká nemocnice někde, kde to standardně v rámci předoperačního vyšetření provádíte, screenování kognitivních? Nikdo. Vím, že snad ve Zlíně, ale jinak ne. My taky ne, v Olomouci. Já jsem to dělal u svých pacientů, ale mý pacienti cévní chirurgie měli tu výhodu, že jí bylo pár, čili měl jsem 3-4 premedikace, tak tam není problém některý z těch krátkých testů použít. To otázka využití AI, středního zdravotnického personálu. Biomarkery. Používá někdo, pokud vůbec jako jsme navnímali, jakože já až teď při přípravě přednášky, že něco takového je a že je možné použít, ale zase opět nelze paušalizovat. Jak už jsem říkala, CRP opravdu nemusí být jenom biomarkerem delíria, ale je hlavně markerem zánětu, což s tím souvisí. Oni jsou už parametry EEG, které vám napoví o riziku delíria už před výkonem, čili přijede pacient na sál, zahájíte monitoraci, dáte EEG a podíváte se na některé jednoduché parametry z EEG, ať z BISu, ať ze SEDLINeu a zase vám to může napovědět. Na druhou stranu je otázka, dobře, budu z X vyšetření vědět, že pacient je rizikový z delíria, co budu dělat jinak? A řeknete si, stejně se budu snažit dělat tu nejpečlivější anestezii, jako se snažím u každého pacienta. Spíš si myslím, že ta zásadní otázka je, když už pacient delirium hypoaktivní vyvine, tak co potom mu můžeme nabídnout?
Zas mě napadá v tady tomto kontextu a pacient může ležet právě na neúplně ideálně monitorovaném oddělení, což znamená i standardní péče, tak zavést právě ty screeningové metody testování té kognice nebo testování jako CAM MCU. A teď je otázka, kdo, aby na to byl personál, ideálně jako aspoň jednou denně, abychom zavčas mohli zachytit, že něco takového se děje a včas intervenovat. Ale znamená to zase nějakou personální náročnost a řekla bych adherenci pacientů k protokolům. Jo? Takže jak říkám, standardizace protokolů, zavedení tady tohle do nějaké pravidelnosti a adherence, tohle by se mohlo týkat hlavně středně zdravotnického personálu. A pak samozřejmě rizikové pacienty po výkonu uložit s tím, co všechno víme, co už jsme udělali s tou predikcí na optimálně monitorované lůžko. Nicméně i tak se nám může stát, že 3. den po operačně monitorované lůžko vypouštím ho na standardní oddělení a spadám do toho času, kdy až 7 dní po výkonu může nastat delirantní stav. Takže já vám tímto děkuji za pozornost. Doufám, že tím nenavodím delirium. Moc děkujeme za krásnou přednášku a za náhled do života Agamy. Má někdo otázku k tomuto tématu? No, jedna věc je identifikovat často delirium a potom je druhá věc, jako, jak můžeme zasáhnout. A samozřejmě úprava cirkadiálního rytmu, nějaká důstojnost pacienta, analgézie, to všechno si říkala, to jsou ta preventivní opatření, která se často podceňují. Bych se zeptala, jestli máš nějaký náhled nebo nějakou zprávu o tom, jestli delirium přibývá, ubývá, je to stejné v čase, myslím v průběhu několika let, protože jsem slyšela i názory, že teď jako se udává, že přibývá těch deliriantních stavů v intenzivní péči, ale že jestli to není tím, že to víc sleduje. Tak jaký máš na to názor a vlastní zkušenost? Takže nemám dohledaná data, nicméně asi souhlasím s tím, že možná se o to víc zajímáme, víc staráme z důvodu komplikací, které nastávaly, proto tomu věnujeme větší pozornost a proto ta čísla jsou větší, ale to je jako můj osobní názor. Já už dlouhou dobu nesloužím na kardiochirurgickém výpu, ale měl jsem pocit ze své zkušenosti, když jsem tam pracoval a to, co se mě donese od kolegů teď, tak že naopak těch delírií nám v kardiochirurgii trošku ubylo. Nevím, jakou máte zkušenost, čili to je můj soukromý subjektivní názor, možná je to úplně jinak. Ale moje otázka zní, měli jsme pocit, že ta delíria vždycky přicházejí ve vlnách. Měla bys proto nějaké vysvětlení? Zase bude to jenom to, co si můžu myslet. Nemůžeme říct, že to je jako infekční choroba, že to je nakažlivé, že když to má jeden pacient, tak za chvilku to budou mít teda všichni. To by jako asi úplně optimum nebylo a hospitalizovat je na infekčním oddělení taky jako potom asi není to správné řešení. Ale je možný, že to může souviset i s obdobím ročním, jako různé vlivy environmentální, které se zrovna dějí a že zrovna tak jako, já nevím, jaro, podzim může přibývat pneumonie a tady těchto onemocnění, tak i to může souviset se změnou, já nevím, ne že cirkadiálních rytmů, ale máme kratší, delší den, jaro, podzim, zima, léto a ta porucha kognice mojí, že? Takže myslím si, že ano a že klidně to může souviset právě tady s těmito vlivy. Ale zase nemám na to nějaká konkrétní data. A někdy skutečně to bývají vlny a i třeba, že ty pacienti jsme zažili, že měli podobné halucinace, které ale ne vždycky souvisí s delíriem, protože jsme před lety zažili, že několik pacientů na našem oddělení vidělo pobíhat na stropě lasici, což je takový jako docela divný. A pak teda sestra jedna si ulehla do lůžka a když se dívala na strop, tak ji viděla taky. A byl to stín lampy, která když se pohybovala, tak tam skutečně vypadalo, že běží lasice, takže ne vždycky to musí být úplně delirium. Lidský mozek a iluze jsou neuvěřitelné. No? Takže ještě jednou moc děkuju. Na delirium se určitě budeme zamýšlet.
Tak a mým potěšením a ctí je pozvat na pódium paní doktorku Uchytilovou z IKEMu a jejím tématem je multimodální analgézie. Já děkuji za milý úvod. Téma chronická persistující pooperační bolest je podstatně oddychovější, než měli moji předřečníci, neudělali mi to jednoduché. V každém případě klinický význam si o tom už vypovídá to, že rok 2017 byl vyhlášen Mezinárodním rokem boje proti persistující pooperační bolesti. Spočívá především v extrémním zhoršení kvality života takových pacientů. O čem si budeme povídat? Jedná se o bolest, která persistuje minimálně 3 měsíce po operaci, přičemž před operací přítomna nebyla. Pokud pacient před operací bolesti měl, byly úplně jiného typu, jiného charakteru. A tato bolest je lokalizovaná do místa operace, ale to je zcela klidné, zhojené ad integrum bez jakékoliv patologie. Abyste nebyli zklamaní, já nebudu prezentovat žádnou převratnou nejnovější metodu perioperační analgézie, o které jste ještě neslyšeli. Já vyjdu z těch obecně doporučovaných postupů analgézie multimodální, pokusím se je dát do souvislosti s touto problematikou a poukázat na metody, které se zdají být efektivní v ovlivnění tohoto patologického bolestivého stavu. Rozvoj persistující bolesti podléhá takové spoustě různých zevních a vnitřních faktorů, že vlastně heterogenita studií, která je vyčítána každé metaanalýze, je v tomto případě ještě mnohonásobná, daná kromě tohoto třeba i nejednotu v metodologii, ve způsobu diagnostiky a hodnocení po operační bolesti. Ono ani incidenci nelze přesně určit, protože záleží na tom, jak přísná diagnostická kritéria si zvolíme. Pokud si jako kritérium zvolíme bolest střední nebo mírné intenzity, no tak bude incidence jiná, než když si zvolíme jako kritérium bolest silné intenzity. No a jak známo, bolest je subjektivní, takže to, co jeden pacient popíše jako bolest střední nebo mírné intenzity, tak pacient na vedlejší postoj označí jako bolest naprosto nesnesitelnou. Ale ano, po některých typech výkonů se rozvíjí častěji než po jiných. Jsou to typicky výkony na hrudníku, včetně mastektomí spojené s torakotomí, ale i třeba výkony gynekologické, nebo mám tady hernioplastiku inguinální kýly. Abychom tedy mohli výsledky studií relevantně srovnávat, je určitě potřeba jednotná klasifikace, hlavně jednotný způsob hodnocení. A to si uvědomila už i americká společnost pro studium a léčbu bolesti a před pár lety stanovila pracovní skupinu, která dostala za úkol zanalyzovat chronické bolestivé stavy podle tradiční klasifikace, podle těchto 5 dimenzí. Snažila se najít společná diagnostická kritéria, klinické příznaky, přidružené komorbidity, neurobiologické, psychosociální a funkční důsledky a neurofyziologické a psychosociální mechanismy. No a po této analýze pro mezinárodní klasifikaci nemocí verze 11 pak vypadlo těchto několik kategorií chronické bolesti, z nichž právě jako jedna se ukázala býti tato chronická pooperační a potraumatická bolest. A ta se dala ještě rozdělit do těchto subkategorií podle toho, po kterém výkonu se rozvinula. Proč je ještě tato problematika tak složitá? No, protože se v její patofyziologii podílí snad veškeré neurální mechanismy nociceptek, na které si vzpomeneme. Chirurgův skalpel nám přímo aktivuje periferní nociceptivní zakončení a vede k rozvoji takové té akutní zánětlivé, takové té fyziologické bolesti. Nicméně v místě operace vzniká zánět, byť v ideálním případě aseptický, s produkcí celé řady prozánětlivých působků. V tomto případě hrají důležitou úlohu prostaglandiny, bradykinin a neurokininy, substance P, které dále působí na toto periferní nociceptivní zakončení a vede k změnám elektrofyziologických vlastností. Jeho membrány dělá ho senzitizované, citlivější, snáze aktivovatelné. No jestliže působí prolongovaně, no až pak cestou druhých poslů způsobí i změnu v genové expresi. Takové vlákno začne ve zvýšené míře exprimovat třeba napěťově řízené nátriové kanály, naopak méně kanálů káliových, receptory z rodiny TRP a tak dále. Tomu se říká periferní senzitizace. Ale on ani centrální nervový systém nezůstává pozadu, toto je centrální synapse a rovněž jako následek té pokračující, dlouhotrvající nociceptivní aferentace z periferie pak dochází k zvýšenému uvolňování mediátorů do synaptické štěrbiny s následnou také senzitizací té subsynaptické membrány, změnou jejich elektrofyziologických vlastností, změnou vlastností receptorů. Některé jsou upregulovány, jako například NMDA, tomu se říká wind up, jiné zase downregulovány. Vidíme tam, že vlastně nově tvořené výběžky primárních nociceptorů nám konvergují na tomto centrálním neuronu, což má za následek zvětšení jejich receptivních polí, jejich překrývání. No, aby to nebylo tak jednoduché, tak se na rozvoji persistující pooperační bolesti podílí neuropatická komponenta. No, aby ne, teď chirurgův skalpel
často protne i periferní nerv, typicky při amputacích nebo poraní jeho zakončení. No a takový pahýl se začne chovat jako pacemaker, začne spontánně vytvářet elektrické impulzy, no a podobně se chovají i ta sousední, byť intaktní nervová zakončení ve snaze vlastně doplnit funkci nebo podpořit funkci toho poraněného a také začnou vykazovat ektopickou elektrickou aktivitu. No a na poraněném neuronu je aktivována glie, což vede k rozvoji neuroinflamace. Dostávám se k rizikovým faktorům, tak nejprve skupina rizikových faktorů spojená se samotným operačním výkonem. Tak tradičně se obvinovaly výkony, které vedou s vysokou pravděpodobností k poranění nervových struktur. Ono to úplně není tak jednoznačné, proto ty torakotomy, interkostální nervy, mastektomy, interkostobrachiální nerv, ale nedá se to úplně jednoduše říct, tohle je spíš pro zajímavost, taková stará práce, ale mě zaujala metodologií. Zde si kardiochirurgové elektrostimulační elektrodou přímo perioperačně měřili, kolik interkostálních nervů při stenotomii poruší. No a došli samozřejmě k závěru, že počet takto poraněných nervů v žádném případě nekoreluje s pravděpodobností rozvoje persistující pooperační bolesti. To, co se ukázalo jako významný rizikový faktor, byla bolest přítomna předoperačně a pak vysoká intenzita té bezprostřední pooperační bolesti v prvních hodinách. Určitě má protektivní efekt. Miniinvazivní přístup, trvání operace déle než 3 hodiny, asi selským rozumem bude se jednat o rozsah chirurgického traumatu spíš. No a my také můžeme přispět, i dávno známé, že volatelní anestetika jsou schopna přímo aktivovat senzorické neurony, a to cestou třeba TRP receptorů, které jsem zmiňovala. Tak to hezky vyvolají akční potenciál, ukázanou metodou Terčíkového zámku, jak na neuronech z buněčných kultur, tak na izolovaných neuronech ze spinální ganglí a nejlepší je v tomto desfluran. Nyní rizikové faktory spojené se samotným pacientem. Já jsem se právě dostala k tomu daleko nejdůležitějšímu, nejvýznamnějšímu, a tím je preexistující chronický bolestivý stav. Fibromyalgie, vertebrogenní alergický syndrom, migrény, syndrom dráždivého tračníku, na co si vzpomeneme, všechny tyto stavy vedou k dlouhodobé stimulaci nebo aktivaci toho descendentního inhibičního nebo endogenního opioidního systému, chcete-li, což vlastně vede k rozvoji tolerance, k jeho dlouhodobé supresi. Dále genetická predispozice je extrémní genetický polymorfismus, například ve struktuře napěťově řízených nátriových kanálů nebo v podjednotkovém složení kanálů kalciových, v struktuře opioidních receptorů, dále v enzymatické výbavě, třeba rodina hepatálních enzymů CYP2D6 a tak dále. Mladý věk, ženské pohlaví, obezita, rizikové faktory, jako jsou poruchy nálady nebo anxieta, bych vůbec nebagatelizovala. Ona stačí jedna neblahá zkušenost s nějakým bolestivým diagnostickým nebo terapeutickým zákrokem, která se nám velmi hluboko a spolehlivě uloží v strukturách limbického systému, v těch filogeneticky starých strukturách podkoří, které jsou ale sekundárními centry dráhy bolesti a jsou zodpovědné za tu afektivně emoční složku bolestivého věmu. A pak pokud pacient opět očekává nějaký zákrok, tak se nám tato paměťová stopa velmi ráda aktivuje, tento neurální spoj, a cestou periakvitální šedi a rostroventrální meduly nám velmi účinně inhibuje descendentní inhibiční nebo endogenní opioidní systém. Takže rizikové faktory spojené s pacientem lze vyjádřit tímto biopsychosociálním modelem, jak tak je vidět, dané tou bio částí, tím genetickým nastavením individuálním senzitivity pacienta, to nejen k nociceptivním podnětům, třeba modifikované nějakým preexistujícím chronickým bolestivým stavem. A na druhé straně jsou ty psychosociální rizikové faktory samozřejmě neméně důležité. Už jsem hovořila o poruchách nálady, o anxietě, ale patří sem celá řada poruch osobností spojená s katastrofizací, s poruchami spánku, s poruchou zvládání. To, jak jsou důležité, lze také otestovat v dotaznících. Tady jsem vybrala jenom jako příklad takový 1 10otázkový, výsledkem je skóre rizika. Když se mě zeptáte, jak moc rizikový faktor je intenzita té bezprostřední akutní pooperační bolesti v prvních hodinách po výkonu, tak spíše než jako rizikový faktor bych to označila za korelát. Teda. No a poslední, a on souvisí s tím preexistujícím chronickým bolestivým stavem, je chronická opioidní terapie, a to samozřejmě jednak z důvodu rozvinuté tolerance na efekt, ale také z důvodu možné rozvinuté opioidy indukované hyperalgézy, na tu se myslí méně. Je to taková ta narůstající intenzita bolesti, narůstající senzitivita k podnětům s dobou léčby chronické opioidy. Úlohu v jejím rozvoji mají NMDA receptory asi jako ve všem v chronické bolesti a jejich vlastně crosstalk s dlouhodobě aktivovanými receptory opioidními. Je hlavně potřeba tento stav rozpoznat, abychom správně zasáhli. Ono stačí klinicky v tom pooperačním období, hlavně je potřeba asi vyloučit komplikace
operaci nebo vyloučit progresy základního onemocnění, ale samozřejmě i třeba syndrom z odnětí nebo adiktivní chování, ale rozhodne navýšení dávky opioidu. Pokud navýšená dávka opioidu je analgeticky účinná, jednalo se o toleranci na efekt, pokud nikoliv a situace ještě zhorší, tak se jednalo o opioidy indukovanou hyperalgézii. Takže v takovém případě naopak opioid nutno zastropovat, třeba i snížit nebo zrotovat a doplnit o nějaké adjuvantní analgetikum, nejlépe s účinkem přes NMDA receptory. Prevence. Tak to, že jsem jako nejvýznamnější rizikový faktor označila preexistující chronický bolestivý stav, to jestli trvá 1 měsíc nebo jinak déle, asi není úplně důležité. A intenzitu té bezprostřední akutní pooperační bolesti dělá suverénními metodami v perioperační analgézii k prevenci rozvoje persistující pooperační bolesti jakoukoliv regionální techniku. Oni zdaleka jenom neblokují aktivaci toho periferního nociceptoru chirurgickým podnětem, mají celou řadu dalších účinků, oni blokují tu neuropatickou komponentu, tu spontánní ektopickou elektrickou aktivitu a aktivaci glie. Brání rozvoj té synaptické plasticity, o které jsem hovořila v rámci senzitizace. Navíc lokální anestetika mají protizánětlivou aktivitu, oni utlumí produkci cytokinů, zabrání primingu neutrofilů, takže vlastně periferní senzitizaci nám zablokují hned z několika front. Tím sníží ten nociceptivní input do centrálního nervového systému na účinně zmírní i senzitizaci centrální. Jak si to představit? Já si dovolím jako příklad uvést experiment na zvířatech, který byl proveden. Zvířata byla podrobená nociceptivnímu zánětlivému insultu, operačnímu zákroku. Na podkladě periferní a centrální senzitizace se u nich rozvinula hyperalgézie, spontánní bolest, hypersenzitivita. Jak se dále pak afekce hojila a reparovala, tak se senzitivita u nich vrátila na tu bazální úroveň, odezněla spontánní bolest. Ale pak v dalším průběhu, když takové zvíře bylo exponováno jakémukoliv stresu, teď nemyslím nociceptivním podnětu, ale jakémukoliv stresoru, okamžitě začalo opět vykazovat známky hyperalgézie, hypersenzitivity, spontánní bolesti. Tomu se říká pain vulnerabilita a je to vlastně důsledek té nekontrolovaně proběhlé periferní a centrální senzitizace a podle mě ten nejdůležitější mechanismus rozvoje persistující po operační bolesti. A z podstaty svého účinku jsou proto regionální techniky tak účinné a oni mají i přidanou hodnotu, oni sníží spotřebu opioidů, tudíž i vlastně zabrání rozvoji nebo zmírní pravděpodobnost rozvoje opioidy indukované hyperalgézie. Ještě k té opioidy indukované hyperalgézii tou proslul především perioperačně podávaný remifentanil. Nicméně nedá se říct, že by tento stav přímo souvisel s rozvojem persistující pooperační bolesti. Tohle v prospektivní studii jsou srovnáni kardiochirurgičtí pacienti, kteří dostali kontinuální remifentanil perioperačně s těmi, kteří dostali bolusový fentanil. Vidíte, že incidence pooperační bolesti 6 a 12 měsíců po výkonu se nijak neliší, ale 3 měsíce po výkonu na tom byli lépe ti, kteří dostali fentanil. No a opět v souladu s výsledky experimentální zvířecí studie, která prokázala, že regionální technika, ale aktivovaná až po insultu, po proběhlém operačním výkonu, tak navzdor vysokým dávkám třeba opioidů podávaných perioperačně k ovlivnění nocicepce nejsou účinně schopna zablokovat rozvoj periferní a centrální senzitizace, tak i u těchto pacientů po torakotomii, u těch, kterým byl hrudní epidural aktivovaný až po výkonu, tak i když dostávali vysoké dávky perioperační opioidů, tak měli incidenci bolesti měsíc, 3, 6 i potom na konci studie podstatně vyšší než pacienti, kterým byl epidural aktivovaný už před výkonem a přitom dostali opioidů mnohem méně. Takže jak je to v současné evidence regionální techniky, které jsou účinné v prevenci persistující pooperační bolesti, tak pro mastektomii je to paravertebrální blokáda a infiltrace operační rány až v horizontu 12 měsíců, ale třeba i ve IV systému je podávaný lidokain. Dále pro torakotomie, tam je účinný hrudní epidurál, ale také srovnatelně paravertebrální blokáda. Dále blokáda interkostálního nervu a také infiltrace operační rány a potom v ovlivnění persistující pooperační bolesti po císařském řezu až v horizontu 8 měsíců, tam hraje i svou úlohu transversus abdominis, plain block. No a tady jenom v pravém sloupečku mám vyčteny, nebo mám seznam všech regionálních technik, které prokázaly svoji účinnost prevenci rozvoje persistující pooperační bolesti pro konkrétní typy operačních výkonů. Ty jsou v levém sloupečku, není to doporučený postup, je to z přehledového článku. O mastektomích, torakotomích a císařském řezu už jsem hovořila, ale třeba pro amputace nebo pro otevřené laparotomie má stále význam v profilaxi rozvoje tohoto patologického bolestivého stavu kontinuální epidurálno a u zmíněné hernioplastiky inguinální kýly, infiltrace operační rány lokálním anestetikem, samozřejmě optimální kontinuální pomocí raného katetru.
Další krok, který můžeme udělat ve snaze ovlivnit rozvoj persistující pooperační bolesti, je systémově podat některé z adjuvantních nebo atypických analgetik, které nám skutečně umožní ovlivnit celou řadu neurálních mechanismů nocicepce, ale především té obávané periferní a centrální senzitizace. V rámci multimodální analgezie jsou doporučovány jako druhý krok, vlastně hned po regionální technice, kombinované s neopioidy. Samozřejmě pokud nelze z nějakého důvodu regionální technika provést, no tak jejich význam stoupá. Efektivita v prevenci chronické pooperační bolesti, aspoň jakáž takáž, byla prokázána pro 3 z nich. Tím nejdéle a nejlépe prozkoumaným je ketamin. On zdaleka jenom neblokuje NMDA receptory, má i další účinky jak na periferii, tak ale gro jeho účinkuje na centrální synapsy. On hraje klíčovou úlohu právě v rozvoji centrální senzitizace a jeho wind-up je podstata rozvoje chronické bolesti na podkladě centrální senzitizace. Takže nám funguje na bolest akutní, včetně té pooperační, chronickou, především nenádorovou, no a z podstaty svého účinku působí i protektivně na rozvoj opioidy indukované hyperalgézie. Proto to konsenzuální doporučení pro jeho použití v perioperační analgezii pacienti, kteří jdou na výkon, který pravděpodobně bude provázen intenzivní pooperační bolestí a třeba nelze provést regionální technika, pacienti, kteří mají syndrom obstrukční spánkové apnoe a na 3. místě pak pacienti právě s chronickou bolestí, na chronické opioidní terapii, včetně neuropatické bolesti, i pacienti po operaci páteře pro kořenový syndrom profitují z ketaminu ve smyslu snížení incidence přechodu bolesti do chronicity, takže vlastně ten klinický efekt přetrvá biologický poločas. Tady jenom metaanalýza jako důkaz, samozřejmě nutno ji brát s rezervou, heterogenita studií, jejich kolísající kvalita, ale prokázala, že ketamin souvisí s nižší incidencí po operační bolesti v horizontu nějakých 3 až 6 měsíců, ale pokud byl podáván minimálně 24 hodin v tom perioperačním období. Další, které může být účinné, je systémově podaný lidokain. Opět jenom neblokuje napěťově řízené nátriové kanály, on blokuje tu neuropatickou komponentu, jak už jsem říkala, a má i protizánětlivý efekt. Ta efektivita jeho byla vždycky tradována pro abdominální výkony, a to je nejen analgetická nebo opioid šetřící, ale třeba i na trvání pooperačního paralytického íleu. No a v této metaanalýze opět randomizovaných studií se systematickým přehledem bylo zjištěno, že jak na pacientkách po mastektomii, tak ale i na smíšené skupině pacientů souvisí perioperační podání systémového lidokainu s nižší incidencí po operační bolesti 3 až 6 měsíců, ale nevyšly ty sekundární cíle. Ty se týkaly intenzity bolesti, ale mohlo to být dané nejednotou ve způsobu jeho hodnocení. No a poslední, které se zdá, že by mohlo mít efekt, je dexmedetomidin. Aktivaci alfa-2 receptorů blokuje sympatický přenos mezi neurony, ale má celou řadu subsynaptických účinků, kterým působí vlastně synergicky s tím descendentním inhibičním endogenním opioidním systémem. A u pacientek po mastektomii dexmedetomidin souvisel s nižší intenzitou bolesti 3 měsíce po výkonu podle Brief Pain Inventory i McGillova dotazníku a udávali i lepší kvalitu života. Takže jakkoliv jsem tady vyzdvihla ten neblahý klinický význam chronické persistující pooperační bolesti, ta dobrá zpráva je, že my máme jak působit preventivně. Samozřejmě na prvním místě zhodnotit individuální riziko pacienta. Podle přítomnosti těch zmíněných biopsychosociálních faktorů asi nic neuděláme s rozsahem chirurgického výkonu, nic neuděláme s tím individuálním nastavením senzitivity, ale můžeme třeba zoptimalizovat léčbu chronického bolestivého stavu nebo chronickou analgetickou terapii. Naopak ty psychosociální faktory my ovlivnit můžeme. My můžeme ovlivnit anxietu, depresi, jakoukoliv jinou psycho- nebo sociopatologii. Určitě si stanovit konkrétní analgetický plán, s chirurgem se domluvit na miniinvazivním přístupu, no a analgézii vést tak, jak se doporučuje multimodálním přístupem, tedy na bázi regionální techniky v kombinaci s neopioidy, kterou lze potencovat o některé z adjuvant za účelem ovlivnění mechanismu senzitizace, no a to kortikální zpracování psychosociální intervencí. Takže ještě naposledy mám zde soupis všech těch patofyziologických mechanismů, které se v rozvoji chronické persistující pooperační bolesti podílejí, od aktivace periferního nociceptoru přes rozvoj periferní inflamace s následnou periferní senzitizací, přes rozvoj neuropatické bolesti, centrální senzitizace, inhibice descendentního systému a patologické subkortikální a kortikální zpracování při nějaké psychopatologii preexistující. A v pravém sloupečku je pak seznam léčebných metod, ať už systémové farmakoterapie nebo regionálních technik, kterými jsme schopni každý z těchto mechanismů aspoň do jisté míry ovlivnit. A teď jde o to jenom zvolit vhodnou kombinaci šitou tomu danému pacientovi na míru. A pokud chcete nějaký jednoduchý návod, tak tato jednoduchá receptura o 3 ingrediencích, myslím, hovoří za vše, tak určitě na prvním místě třeba léčit tu akutní pooperační bolest, a to optimálně vhodnou regionální technikou.
potencovanou nejlépe o neopioidy, pak multimodálním přístupem ovlivnit obávanou periferní a centrální senzitizaci a kortikální zpracování bolestivého věmu, potom psychosociální intervencí. A já vám děkuji za pozornost. My děkujeme za skvělou přednášku, okénko na ty drobnější receptory, které unikají pozornosti, a děkujeme i za návod. A prosím, nějaké otázky na toto téma? Ano? Děkuji moc. Já bych se moc rád zeptal, na jaké úrovni tady leží například spinální anestezie, protože vy jste vzpomínala různé jako epidurální blokády, periferní blokády. Pardon, tam je ta limitace tím biologickým poločasem lokálního anestetika. Je to vlastně jednorázová blokáda. No. Jasně, děkuji. Dobře, nejsou-li další otázky, tak já ještě jednou děkuju. A teď bych pozvala doktora Protuše s Karib-IKem a dozvíme se, co se skrývá pod názvem přednášky 5. životní funkce, opomíjená popelka intenzivní medicíny. Děkuji za pozvání. Drazí budoucí operanti, dobrý? Je to slyšet? Jo? 5. životní funkce nebo opomíjená popelka intenzivní medicíny. Já jsem vycházel z toho, že perioperační péče o diabetika, to je taková opravdu popelka, s kterou se každý potkal, ale v rámci nějakých hot topics vlastně poslední dekády, tak není moc ani v první desítce nějakého zájmu, jak intenzivistů, tak anesteziologů. A proč by nás to mělo zajímat, je hlavní důvod ten, že se s tím potkáme úplně všichni a většinou jsme v průběhu naší praxe dělali u toho docela dost chyb a budeme dělat docela dost chyb, protože u spoustu nových léčiv vůbec nevíme, jak se máme vlastně chovat. Rozhodně vysoké perioperační riziko komplikací stran aspirace, poruchy hojení rán, infekce a dekompenzace základního onemocnění, to by napadlo snad každýho. Nicméně jenom pro zopakování, vlastně všechno začíná stresem ve smyslu toho třeba chirurgického výkonu, elevací katecholamínů, glukokortikoidů, a to všechno vlastně jde proti tomu inzulínu, zvyšuje se inzulínová rezistence, aktivuje se lipolýza, aktivuje se glukagon. A to všechno, pokud ta reakce je velmi přehnaná, tak může vést vlastně k vyšší incidenci systémových infekcí, organové dysfunkcí a tak dále. Co je ale problémem je, že za těch 25 let pomalu od první studie od Vanberge nejsme schopni říct, jestli nějaká těsná kontrola glykémie vede vůbec k nějakému lepšímu přežití nebo nikoliv. A je to trochu takové depresivní čtení jako negativních výsledků. A když jsem já začínal, tak takové ty hlavní parametry toho, zda ten pacient s diabetem je kompenzován, tak jsme to považovali jako normoglykémii, což v dnešní době už úplně platit nebude. Absence glykosúrie vlastně při léčbě SGLT inhibitorami nemusí vůbec platit. Pacienti mají jako velmi jako významnou glykosúrii, glikovaný hemoglobin, možná vlastně jediná absence ketolátek v moči by mohla říkat o tom, jestli ti pacienti jsou dostatečně kompenzovaní. Nicméně ta předoperační příprava by měla začínat už daleko dřív než v ambulanci anesteziologa, jednak nějakou motivaci pacienta ke změně životosprávy, nějaká vlastně pravidelná návštěva ambulantního diabetologa s nějakou intenzifikací dlouhodobé terapie. A co je nutné říct je, že pacienti s neuspokojivou kompenzací by se odkládat neměli. Je to spíš takový alarm na to, že můžou probíhat hůře a má se jim dát větší péče s tím, že mají vyšší riziko komplikací. Stran kompenzace se považuje jako kompenzovaného pacienta glikovaný hemoglobin do 62 podle nějakých britských doporučení a DA vlastně má do 64.
ale je pozor lidí, kteří mají diabetes prvního typu a mají hybridní systémy, tak můžou mít klidně normální glikovaný hemoglobin a bude se jednat o diabetiky prvního typu a můžou i během toho výkonu vlastně mít celá závažné komplikace. Proč ten glikovaný hemoglobin není jako samotně úplně vypovídající o tom stavu těla diabetika? Ukazuje tenhle ten slide, to jsou stejní lidi, stejně dlouhotrvající diabetes prvního typu, ale vidíte různá variabilita, glukózová variabilita, která určitě v průběhu těch let vedla k tomu, že jeden z nich je bez komplikací a ta paní nahoře tam má docela vážné mikro- a makrovaskulární komplikace diabetu. Proto je nejdůležitější říct, že co je nejdůležitější na diabeticích je znát celý příběh toho diabetu. Ve smyslu toho, zda pacienti mají mikro- nebo makrovaskulární komplikace, pokud mají nějaké pokročilejší stádie retinopatie, určitě budou náchylnější k operačním výkyvům tlaku a následné zhoršení retinopatie a dále vyšší riziko gastroparézy, ale taky na ně pohlížet s tím, že pokud mají tyhle komplikace, tak jejich kardiovaskulární riziko bude daleko vyšší a určitě si zaslouží vlastně pečlivé sledování i stran vlastně předoperační přípravy zátěžovým echem a tak dále u velkých výkonů. Rozhodně se doporučuje u těchto pacientů s těmahle komplikacemi udělat vstupně troponín a pak sledovat jejich dynamiku stran nějakého odhalení jejich rezerv a poklesu rezerv. Následné doporučení, z kterých jsem vycházel, tak jsou vesměs doporučení, vlastně britské doporučení anesteziologické a chirurgické společnosti a doporučení americké diabetologické společnosti, kde už se nedoporučuje v perioperačním období nějaká úzká kontrola glykémie, vlastně výkonu do 4 hodin by ta glykémie měla být rozmezi 5, 6 až 10, u dalších výkonů 4 až 10, protože nejsou data na to, že těsná kontrola glykémie vede k nějakému lepšímu výsledku. Všechny studie za poslední čtvrtstoletí se shodly na jednom, vlastně jediné, co je velmi negativním prediktorem, je hypoglykémie, který bychom se měli vyvarovat. Pak otázku inhibitoru SGLT2, tu se snažím popsat v dalších slajdech, ale je důležité říct, že co se výrazně změnilo za poslední léta je, že by se vlastně mělo diabetik léčit redukovanou dávkou bazálních inzulínových analogů a potom, protože pacienti, kteří jdou na nekardiální operaci, kteří jsou krytí bazálním bolusem, redukovaným bazálním bolusem a potom následně rychle působícím inzulínem před jídlem, mají daleko míň vedlejších komplikací stran hypoglykémii po operačním průběhu. Stran antidiabetik, tady se dotknu hlavně toho pioglitazonu, u kterého se doporučuje vysazovat hlavně z toho důvodu, že je tam vysoké riziko retence tekutin při srdečním selhání a metformin v dnešních doporučeních už se doporučuje vysazovat až v den operace. Velké nejistoty jsou ale ohledně vysazování SGLT2 inhibitorů a inkrentínu. U SGLT2 inhibitorů je tam takový patofyziologický základ ve smyslu, že tyto inhibitory při jakýkoliv akutní dekompenzaci vlastně můžou způsobit euglykomickou diabetickou ketoacidózu, jednak z toho důvodu, že dochází k vzestupu kontraregulačních hormonů ve smyslu glukagonu, kortikoidů a tak dále. Tyto pacienti mají větší predispozici k dehydrataci a nižší dávka inzulínu, který vlastně můžou produkovat, nezabrání tvorbě ketogenéze. Z toho asi vycházelo i vlastně doporučení České společnosti anestezie a intenzivní medicíny, kde se doporučuje vysazovat glyfoziny 3 až 4 dny před operací a pokud se jedná o akutní výkon, tak se doporučuje sledovat ketolátky v pravidelném režimu
aby jsme časně odhalili euglykemickou ketoacidózu a následně ji léčili. Myslím si, že tyhle doporučení se budou revidovat a reálně si myslím, že v průběhu dalších let tyhle SGLT inhibitory čeká možná osud metformínu, kde se ty doporučení budou zkracovat délka vysazení a spíš se bude sledovat ve smyslu sledování ketolátek po operačním průběhu, jestli dochází k vzestupu nebo ne. Je potřeba si taky uvědomit, že v tomhletom doporučení není vlastně vyhraněný diabetik druhého typu, zda je to diabetik jenom na perorálních antidiabeticích nebo už s nějakou dávkou inzulínu. Tihleti pacienti, vlastně je to stran těch komplikací a vyvinutí euglykemické ketoacidózy jsou jiný a určitě se v dalších doporučeních tohleto bude zvažovat. Další studie, která vlastně, z kterých vycházely nějaké doporučení stran intenzivní péče, tak to byl Defender Trail a Dare Trail z toho důvodu, že taky v rámci těchto studií byly vlastně bezpečnostní kritéria a i přes docela velký půl pacientů vlastně obě studie měli minimální počet ketoacidóz v průběhu hospitalizace. U inkretinů je ta situace ještě daleko vlastně horší, protože jsou nějaké vágné doporučení o tom, že by se měly vysazovat u preparátů, které se berou každý den předem a u preparátů, které se používají jednou týden před operací. Nicméně to vůbec nezohledňuje to, že nějaké léčivo, pokud nechceme, aby to léčivo fungovalo, tak bychom potřebovali nějakých 4 až 5 poločasů léčiva, což u preparátů, které se berou jednou týdně, reálně by se museli vysazovat měsíc před operací. A spíš to klade důraz na anesteziologii stran toho, že tyhle pacienti bude jich víc, budou určitě mít i víc indikací. Poslední schválená indikace pro tyhle preparáty je spánková apnoe třeba. A určitě my budeme v rámci předanestetického vyšetření sledovat, zda pacienti neudávají v poslední době nauzeu, dyspepsie a eventuálně na operačním sále dělat ultrazvuk k posouzení plodnosti žaludku. Dalším problémem je to, že moc nevíme, která cílová skupina těchto pacientů, kteří to berou, mají větší nebo menší jako dyspeptické obtíže. Ukazuje se, že nejvyšší incidence je u pacientů, který se léčba zahajovala a po 12 týdnech docházelo k tachyfilaxii. Na opačné straně toho spektra je inzulín, který jsme asi před operační přípravě předepisovali všichni s glukózou a tak nějak při přípravě tyhlety přednášky jsem si dával otázku, kde to vlastně vzniklo, že se má dávat glukóza s inzulínem a proč to pořád ještě přetrvává, že se to musí vlastně dávat nějakým, každá nemocnice má trochu pozměněný algoritmus, jak to podávat, ale vesměs lahev glukózy s inzulínem je takový nešvar, který nás provází 30 let. Ono to začalo ale před 30 lety, když ty inzulíny ještě nebyly tak bezpečný jako v dnešní době. Začalo se vesměs dlouhodobými inzulínami, které vlastně ale nepokryly ten bazální inzulín po dobu 24 hodin, ale trvaly jenom nějakých 12 hodin a mezi tím k tomu se používaly krátkodobé humánní inzuliny, které vlastně nepůsobily krátce, ale působily delší dobu, než se předpokládalo a z toho ještě si určitě pamatujete, jak se doporučovalo u diabetiků druhé snídaně, druhá večeře, aby nedocházelo při kumulaci obou dávek ve smyslu krátkodobých a dlouhodobých inzulínů k kumulaci a hypoglykemii. Nicméně ty analoga inzulínu první a druhé generace už ten nešvar nemají a dokážou tu bazální potřebu vlastně pokrýt v průběhu 24 hodin, proto to riziko hypoglykemie je daleko menší. A kdybychom se podívali na to,
kdybychom porovnávali ty humánní inzulíny, to je ten horní obrázek, kde vidíte, že opravdu ty překryvy byly častokrát velmi velký v porovnání s inzulínovými analogama. A když u pacientů, který mají bazální inzulín a zredukujete tu dávku na 80% jeho běžné dávky, tak to bezpečně pokryje tu jeho potřebu. A v případě toho, že se odloží nebo se ten výkon nějak zpozdí, tak se může dopíchnout krátkodobý inzulín, pokud bude přijímat nějaké jídlo. Nicméně stran diabetiků je opravdu nejdůležitější vzít ho na sál hned mezi první v rámci operačního programu a nezasahovat do toho víc, než je nutný, protože to, co my nevidíme, je to, že pokud se podá inzulín v láhvi s glukózou, tak vůbec to nereflektuje potřebu toho pacienta. Ti pacienti často mývají hyperglykémie a pak následně hypoglykémie. Vůbec to nezohledňuje to, jakou ten pacient má inzulinorezistenci a je daleko vyšší incidence hypoglykémie, které my anesteziologové častokrát na sále nevidíme, protože ta infuze často ještě dokápává několik hodin pod operační výkonu. Co když má pacient senzor pro kontinuální monitoraci glykémie? S tím se asi budete potkávat stále častěji. Je to z toho důvodu, že ty technologie zrovna v diabetologii hrají velký prim a pacienti vesměs diabetici prvního typu vlastně mají už do nějakých 90%. Pokud je možno, pokud ten senzor ponechat v průběhu celého toho výkonu, na začátku si udělat kontrolní hladinu glykémie třeba z referenčního glukometru a může vám to pomoct v tom, že jednak tyhle přístroje dokážou předpovědět vzestupy nebo poklesy z glykémie a můžete už během té operace nasazovat vlastně IV inzulín a korigovat glykémii. A co když má pacient inzulínovou pumpu? Stran doporučení je vlastně možno odvést u těch pacientů na pumpě výkony do 2 hodin, ale má to jedno ale, že by bylo ideální, aby ty pacienti už šli od diabetologa s nějakým doporučením, o jakou pumpu se jedná, co se má s ním dělat, když začne alarmovat. A taky je dobrý, aby ti pacienti vlastně byli informovaní, jaký bude rozsah operačního výkonu, aby si tu jehlu aplikovali mimo ten rozsah a mohli to používat potom v dalším i pooperačním průběhu. Rozhodně mají s tím daleko lepší výsledky než těm pacientům, kdybyste dali jenom glukózu s inzulínem a hlavně nedochází u nich k dekompenzaci hyperglykémie. A posledním slajdem je, že co se pacientovi vzalo před tím výkonem, tak je dobrý při propuštění vrátit a pokud se to nevrátilo, tak by nějaký důvod k tomu, důvod k tomu, proč se to nevrátilo, eventuálně jestli došly nějaké komplikace během toho perioperačního období, kde se změnila jednak charakter toho diabetu, anebo došlo je nutnost intenzifikovat ten režim a pak by ty pacienti měli mít v krátkém době po demisi návštěvu diabetologa a nechat si upravit léčbu. Ale častokrát se stává, že pacienti přijdou s nějakýma 3 perorálníma antidiabetikama a neodcházejí s žádným. Děkuji za pozornost. Tak děkujeme za přehlednou přednášku. Já bych si dovolil jeden krátký dotaz. Když mám vysazovat glyflozíny a kdesi cosi určitou dobu před operací, do jaké míry mám počítat s tím, že se kompenzace toho diabetu pokazí? To je dobrá otázka. Závisí na tom, jak ten člověk je kompenzovaný nebo nikoliv. Jo? Jsou pacienti, kteří mají diabetes vlastně dvojkový jenom na SGLT2 s tím, že když se vysadí vlastně v předoperačním průběhu, myslím si, že ten týden vysazení asi ten diabetes významně jako nezdekompenzuje. Myslím si, že ta dekompenzace je spíš na vrub toho perioperačního výkonu.
Ale pak je druhá otázka, zda vlastně je vysazovat, když můžeme ty nežádoucí účinky sledovat a relativně levně. Jo, že zdá ty pacienty odkládat, jestli to nemá nějaký další vyšší nároky, i finanční nároky na odklad pacientů, hledání dalších termínů, anebo jenom ty pacienty vzít. Samozřejmě vyjma pacientů, u kterých jsou resekční výkony na pankreatu a diabetiky na padech a inzulínu, je to podle mě specifická skupina, u kterých by se muselo zohledňovat jakoby ad hoc, jak s tím nakládat, ale pacienti, kteří třeba mají jenom diabetes druhého typu a jenom na SGLT dvojkách, riziko, že takový pacient vytvoří euglykemickou ketoacidózu, opravdu malý a podle mě stačí jenom moc monitorovat ketolátky po výkonu, jestli stoupají nebo ne. A ještě otázka k těm glyfozínům, o kterých jsme i na našem pracovišti hrozně moc diskutovali. Tam se rozšiřují ta indikační kritéria, nejenom na diabetologii, ale na kardiologii, nefrologii a řadu dalších. Teď se ještě zmínil to spánkovou apnoji. A tam je otázka, jestli je to vysazení beztrestné i v těchto indikacích. Protože se objevily námitky, když to má kvůli srdečnímu selhání, já mu to vysadím 3 dny před operací, neriskuju peroperační srdeční selhání. Otázka je, jestli jako zrovna pacienti, kteří mají indikaci z srdečního selhání, vůbec jako se u nich může vyvinout komplikace, které se nejvíc bojíme. Asi ne. Jo, a to vlastně zohledňuje i ty intenzivistické studie, kde riziko u pacientů s jednou organovou dysfunkcí, tak ta incidence ketoacidózy byla minimální. Takže si myslím, že u nich opravdu nevysazovat. A možná jenom jeden dotaz, mě by zajímal Ozempic, semaglutid, jestli vám přibývá pacientů, nebo jste detekovali, kteří ho užívají z důvodu jiného, než je diabetes, ale jako v podstatě anorektikum. Minulý rok vlastně byla situace, kde bylo možná víc Ozempiců na černém trhu, než u diabetiků. A vesměs je to jako jeden z nejoblíbenějších preparátů ve fitness centrech, protože jako, že to má jako svůj efekt, krýsování a tak dále, postavy. Myslím si, že ji bude přibývat a vlastně daleko větší riziko paradoxně u těch lidí, protože to většinou nepřiznají, že berou nějaký preparát. A myslím si, že bohužel tohle úplně jako nedokážeme nějak koncepčně vyřešit a reálně asi ta incidence aspirací vlastně během úvodu anestezie bude asi častější. No, takové případy už byly popsány, jak říká, že to ten dotyčný nepřiznal a potom se marně řešilo, co se vlastně stalo. A kromě těch efektů, pro kterých se to bere v těch fit centrech, tak ještě je další efekt tady těch léků, že prevence demence, což zní velmi atraktivně pro řadu z nás. Jsem nevěděl. Má ještě někdo otázky tady k tomu tématu? Pokud ne, tak končíme tu naší sekci a všem moc děkuji přednášejícím za úžasné, inspirující přednášky a vám všem za účast. Děkuji.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, we build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven by our promise to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi.
Mindray's latest M-Connect IT solution is set to raise the bar for Tam na hematologickém bloku konference úžasné, obrovské. Hematologové na tak velké nejsme zvyklí, pokud je to v Česku. Já si nesmírně vážím to, že jsme dostali prostor takhle krásný prezentovat hematologický pohled na některé věci, které máme společné, které spolu řešíme. My jsme a priori zaměřili většinu těch přednášek na problematiku hemostázy a trombózy. Většina z nich je praktická. Tři z nich se týkají takové té problematiky antitrombotické profylaxe a terapie v mezních situacích. Jedno téma tam chybí a to je téma profylaxe u kriticky nemocných pacientů, to vás centralizace oběhu a podobně, to vás jistě zajímá a to k tomu postupně přidáme a možná potom vznikne z toho nějaký společný doporučený postup. A nezapomněli jsme na to, co teďka hýbe hematologickou onkologií a to je buněčná terapie, tak věřím, že tam je prostor pro spolupráci veliký, tak to představíme taky. Já omluvím pana profesora Petra Dulíčka, kterého zastoupí jiný Petr, pan Petr Kessler, primář, dlouhodobě známý a velmi dobře známý jako odborník přes hemostázu a trombózu, tak on uvede poslední 3 přednášky a ty první. Já hned začnu tou první prezentací, která je zaměřena na problematiku trombotických mikroangiopatií v graviditě a v 6 nedělí. Jestliže máme před sebou pacienta, který rozvíjí progredující anémii, současně s tím se rozvíjí pokles destiček a to nemusí jít úplně do trombocytopenických hodnot a současně se u toho pacienta rozvíjí orgánové postižení, tak minimálně hematologové myslí a měli by ostatní myslet, že by tam mohlo jít o trombotickou mikroangiopatii. A jestliže ten pacient, když vyšetříme u toho pacienta laktádehydrogenázu, jako ukazatel intravaskulární hemolýza mají vysokou aktivitu, a jestliže vyšetříme už u jasné hemolytické anémie přímý antiglobulinový neboli chcete-li Kumsův test a je-li negativní, tak máme neimunní intravaskulární hemolýzu a to podezření na trombotickou mikroangiopatii se ještě násobí. Co jsou to trombotické mikroangiopatie? Jsou to vzácná onemocnění, která ovšem pokud jsou nepoznaná nebo včas neléčená, tak provází ty pacienty výraznou morbiditou a mortalitou. Porucha cirkulace mikrocirkulace je to, co je dominantní důvod té patologie a je provázena ta porucha mikrocirkulace tou mechanickou hemolýzou a spotřební konzumpční trombocytopenií a pochopitelně ischemií těch cílových tkání a orgánů. Ty cílové tkáně a orgány jsou takové, jak si jen můžete představit. V podstatě různými trombotickými mikroangiopatiemi mohou být postiženy všechny tkáně a orgány, které si vymyslíte. U hemolyticko-anemického syndromu je to dominantní ledviny, dejme tomu trombocytopenické purpury mozek, ale pokud se to nechá rozvinout, tak skoro všechny trombotické mikroangiopatie mohou vést k multiorgánovému selhání. Taková ta klasifikace klasická, já už jsem zmínil 2 jednotky, trombotickou, trombocytopenickou purpuru a hemolyticko-anemický syndrom, tak ty jsou nejznámější, ale pak je celá řada sekundárních, které provázejí různé léky a různé stavy a to je potřeba vždycky velmi rychle zvládnout tu diferenciální diagnostiku, abychom řekli, tudy je potřeba jít, to je ta diagnóza a určit, jaká je specifická léčba té které jednotky. Ta diagnostika je jednoduchá, pokud na ní myslíme, já už jsem to naznačil na těch prvních obrázcích, tak pokud na to myslíme a má ten pacient nespecifické známky, může tam samozřejmě horečka, může tam být taková ta orgánová nespecifická symptomatologie, bývá tam tmavá oč, taková ta Coca-Cola z toho, jak tam se vylučuje volný hem, tak to je to, na co musíme myslet.
Základní vyšetření je zase jednoduché, krevní obraz, základní biochemické testy, možná koagulace. Ty koagulace nepotřebujeme, abychom udělali diagnózu trombotické mikroangopatie, ale bychom třeba porovnali, jestli tam je současně konzumční koagulopatie nebo něco jiného. A pak jsou to ty takové jakože speciální testy, rozšířená diagnostika, a to je zase jednoduché. Ta laktadihydrogenáza už zmiňovaná, která je z těch uvolněná z těch rozpadajících se erytrocytů. Ale nejenom z nich, ale taky z těch postižených tkání. LDH je ve všech buňkách, které známe. Schistocyty upřesní, to jsou ty rozbité erytrocyty, mají specifický tvar, upřesní, že ta LDH je skutečně z uvolněných, rozbitých, fragmentovaných erytrocytů. A ten negativní přímý antiglobulinový test nám řekne, že to není imunitní hemolýza, protilátková třeba z nějakých mechanismů, ale že to je neimunní hemolýza, nejspíš mechanická z těch schistocytů. A tohleto, když na to myslíme, tak můžeme udělat tu diagnozu velmi rychle, v řádu 4 až 6 hodin a vlastně úplně všude. A kdykoliv, i v noci. Jenom je potřeba na to myslet. Složitější je ta diferenciální diagnostika, kdy rozlišujeme mezi získanou nebo vrozenou trombotickou, trombocytopenickou purpurou, mezi infekcí asociovaným hemolyticko-uremickým syndromem nebo tím atypickým, řekněme, komplementem mediovaným hemolytickým syndromem, a pak sekundární, kterých je hodně a které jsem zmiňoval. Úplně nejjednodušší je na začátku stanovit aktivitu ADAMTS 13, protože když je pod 10%, tak víme, že má ten pacient trombotickou, trombocytopenickou purpuru. Když má normální hodnoty nebo jenom lehce snížené, tak má něco jiného, ale má trombotickou mikroangopatii. To je jediný specifický test, který nám řekne tudy. Všechno ostatní je diagnóza v podstatě per exclusionem, takže musíme vyloučit ostatní věci. To je trošku kámen úrazu. Teďka máme diagnózu, možná máme už jakousi diferenciální diagnostiku a je potřeba nabrat odběry, protože těch možností je více a já to zmíním dál. Takže je dobře mít ty vzorečky zamražené, abychom mohli začít léčbu třeba plazmaferézou, protože po té plazmaferézi samozřejmě už ta krev není ta, co bývala. Pacientovi je možná lépe, ale už nemůžeme z toho dělat žádné velké testy nebo svízelně. Určitou nejistotu. A pak je ta terapie. Já to budu dokumentovat, to byla ta teorie, vypadá to jednoduše, a to budu dokumentovat na případu postpartální trombotické mikroangopatie jedné ženy nedávno z října minulého roku, paní Tereza, 29 let, která po císařském řezu pro jakousi anesteziologickou, to je nedůležité, komplikaci měla akutní císařský řez, protože tam hrozila hypoxie plodu, s prudkým následným rozvojem trombocytopenie, s elevací aktivity transaminaz a jako možný, velmi pravděpodobný HELP syndrom byla přeložena na gynekologii do fakultní nemocnice Ostrava, v podstatě v řádu několika hodin, to bylo nad ránem. Ráno byl první hematologické konzilium a hematolog říkal, ano, má postpartálně, to je jednoduché říct, že to pod porodu trombotickou mikroangiopatii a sepsi. Proč to bylo tak jednoduché? Tak měla trombocytopenii, která progredovala, měla anemii, která měla obrovskou aktivitu laktadihydrogenázu kolem 24 mikrokatalů, vysoké číslo, a měla současně rozvíjející se prudce v podstatě z normálních hodnot renální insuficienci. Zároveň měla CRP a horečky, tak proto ta sepse. Na co ten v tomto případě hematolog, ale v podstatě kdokoliv zúčastněný, má všechno myslet. Tak je to postpartálně, tak co tam všechno mohlo mít? Tak mohlo tam být preeklampsie. Rozvíjí se zpravidla, nebo po 20. gestačním týdnu, kromě hypertenze a proteinurie, otoku, je tam významný dneska pomocník, tady ten poměr takové kinázy SFLT1 lomeno placentární růstový faktor, a pokud je ta hodnota vysoká, tak je velmi vysoká pravděpodobnost, jednak to prokazuje tu placentární insuficienci a preeklampsii, a jednak to říká, jak rychle má gynekolog vést tu pacientku k porodu. Ta už byla po porodu, tak to je jiná věc. Pak musíme říct, jestli to nebyl HELP syndrom. Taky po 20. týdnu, kromě toho, co jsem zmiňoval, má transaminázy, tato dáma ty transaminázy zvýšené měla. Pak je to vzácná jednotka,
akutní jaterní steatóza v graviditě, těžký stav, který je velmi vzácný, taky po 20. gestačním týdnu, a pak je to TTP, tam může být kdykoliv, antifosfolipidový syndrom nebo katastrofický antifosfolipidový syndrom taky může být kdykoliv v graviditě i po porodu, postpartální ahus, tak ten je typický jako postpartum, a pak je taková popisná jednotka postpartální trombotická mikroangopatie, kde je lecos a lecos toho, co už jsem zmiňoval. Takže navrhl ten hematolog odběry včetně Adam TS13, to během nebylo jasné, že bylo 56%, takže TTP ne. Doporučil bezodkladný start výměnných plazmaferéz, standard je 5, a potom eventuálně, když to selže, tak ekulizumab, protože by to mohl být ten postpartální hemolyticko-uremický syndrom. Nefrolog stejný den se chytil poměrně intenzivně septického stavu, říkal, že to je sepse a s tím spojená trombotická mikroangopatie s renální insuficiencí, doporučil léčbu, odběry. Problém je v tom, že ty odběry byly provedené, to je ta praxe, až další den, bez toho, aniž bychom měli zamražené ty vzorečky, takže některé ty testy na lupus antikoagulant, na ty různé faktory z komplementu, na ty různé protilátky pro systémové onemocnění byly provedeny až po té plazmaferéze, takže pokud by tam byly relativně nízké hodnoty, tak mohlo být odseparovány a nahraženy normální plazmou. To je chyba. Abychom tomu zabránili, tak máme takový systém odběru před těmito plazmaferézami, kdy na jedné straně je, co ten lékař nabral předtím, ectaplazmu, sérum a podobně. A na druhé straně má laborantka to, co má s tím udělat, jak to má rozdělit a zamrazit, a pak jenom sáhnete do laboratoře pro alikvot toho, tak to je dobře, aby takový systém fungoval. Ono to může někdy selhat, což se stalo v našem případě. Po 7 dnech 5 plazmaferézách ta plazmaferéza selhala, protože vlastně se skoro neupravily destičky, nevýznamně poklesla LDH a ty ledviny dále progredovaly ve své poruše, navíc tam nově narostla CRP. Proč ta plazmaferéza selhala? U TTP by to tak nejspíš nebylo. U hemolyticko-uremického syndromu, kde je hodně velká významná aktivita komplementu, který je navázaný na povrchy, na buněčné membrány, tak tam, když uděláme plazmaferézu, tak spláchneme do toho sáčku jenom to, co lze spláchnout. A to, co je pevně upoutáno na ty povrchy, tak to tam zůstává a nadále ten endotel ničí a tak dále. Čili ten efekt není úplný. Jiná možnost to je zablokovat inhibitory komplementu, které to mohou zastavit. Proto už na začátku byla ta úvaha o tom, co nejrychlejším zahájení té léčby ekulizumabem při selhání. Byl tam pořád septický stav, gynekolog udělal revizi s tím, že tam vyloučil endometritidu, další nefrologické konzilium, které se pořád vázalo na tu sepsi, že to je ono, to trošku znejisťuje. Taky řekla, že navržená biopsie ledvin, která by mohla lecos vyjasnit, je v té situaci kontraindikovaná, že ekulizumab je možné zahájit kdykoliv. Víme, že neexistují žádné testy, které by řekly, to je ahus, musí se vyloučit ostatní, třeba vliv té sepse, to je těžké. Nicméně stejný den prostě jsme zahájili tu léčbu ekulizumabem a to vedlo k rychlé úpravě destiček, ústupu hemolýzy a k postupné úpravě i té renální poruchy, takže to byla trefa. 21. den byla provedena i ta biopsie, která prokázala, že šlo o trombotickou mikroangopatii s výrazným postižením arteriol a těch glomerulálních kapilár. Přešla pacientka do domácí péče ambulantní a běží ta léčba dál. Co má dál následovat? Má následovat to, že se má vyšetřit u toho hemolyticko-uremického syndromu asociovaného s poruchou komplementu, s dysregulací komplementu, jestli ta porucha toho komplementu je vrozená nebo jiná. Asi v 60% bývá vrozená, tak se má udělat genetická studie, to trvá. Výsledek klidně za 2 měsíce, ale důležité proto, abychom věděli, jak dlouho toho pacienta těmi inhibitory komplementu, ekulizumabem nebo ravulizumabem, nebo novými léky, které přicházejí na trh, léčit. Je to drahé a ty
pacienty, kteří mají mírnou formu a mají jasný provokační moment, který už odezněl, tak mohou mít tu léčbu třeba jenom na půl roku, ale někteří musí být dlouhodobě, protože každá další ataka nějaké sepse nebo operace nebo zátěž nespecifická může novou ataku vyprovokovat a ty ledviny, dejme tomu ledviny, definitivně zrušit. To je ta doba, která pak je doporučovat. Takže já bych to shrnul jenom tím, že když na trombotické mikroangopatie myslíme, tak tu základní diagnózu máme rychle. Ty aferézy na většině pracovišť, aby jsme udělali takový průzkum asi 2 nebo 3 roky zpátky, dotazníkový, jak rychle lze výměnné plazmaferézy v Česku provést a v podstatě na všech velkých pracovištích je to možné udělat velmi rychle. Před plazmaferézou, a to je to, co se v tomto případě nestalo, i když se to u nás děje docela pravidelně, nebyly nabrány ty testy. Je dobře mít ten systém, kdy skutečně zamrazíme si ty vzorečky a pak jenom ty alikvoty, to znamená ty maličké, po 0,0 nic objemu, vezmeme na tu kterou analýzu, tak jak se nám vyvíjí ta diferenciální diagnostika a může během toho běžet ta aferéza. A nemá se váhat s tím ekulizumem. My jsme váhali, protože sepse a takové to upoutání se na to bude sepsi, to nebude žádný ahus, tak to je svízel. Ten ahus to ještě mohl nastartovat, teda ta sepse to mohla nastartovat, jistě to udržoval ten stav, ale pokud ten pacient nemá těžkou sepsi se septickým šokem a s rozvratem, tak ty inhibitory komplementu je potřeba zvážit a neváhat s nimi. A lze to udělat tehdy, když skutečně vyloučíme TTP, to jsme měli v prvním dnu, a když si řekneme, co ten pacient má dál. Čili klidně to může být 2., 3. den, aby se nastavila ta léčba tím ekulizumem, protože každý den znamená, že se velmi rychle může upravit anebo ne, ta porucha funkce ledvin. To je celé, děkuji za pozornost. Možná diskuzi ty témata jsou různá, aspoň toto pak budou ta 3 témata, kde bychom mohli to udělat jinak. Otázky k tomu? Paní doktorko. Kyslichová Ikem, dobrý den, krásná přednáška, moc děkuju. Krásně jsme se poučili. A já si jenom zeptám, vy vždycky při tom podezření na HUS zahájíte plazmaferézu a ten ekulizumab dáváte až po nějakých 3 cyklech, anebo dáváte rovnou někdy v některých případech ten ekulizumab? Jednou jsme to tak udělali u pacientky, která byla po porodu velmi prudce jako zhoršena, tak tam v řádu 4 hodin začali rovnou tohletou léčbou, ale u naprosté většiny běží plazmaferézy, jednak to získá čas na to, než je ten Adamtéz 13. U TTP je to tak, že plazmaferézy plus imunosuprese sníží mortalitu z 90 na 10 až 20%, u ostatních ne. A u těch hemolyticko-anemických syndromů je to tak, že záleží na tom, jaká je ta příčina, kde je ta chyba. Některé jsou takové ty cirkulující momenty, třeba protilátky proti komplementovému faktoru H, které odseparujete a to může fungovat s imunosupresí. Ale pokud jsou to změny v těch inhibitorech, které jsou fakt vázány na ten endotel, tak tam to nejde. A je tam rozdíl v té efektivitě 25 až 70% reakce na ty plazmaferézy. Takže začít, získat čas, nějaký provést takovou tu mladá postpartální asi nemá tumor. Ale pak jsou takoví, kteří mají prostě možná někde schovaný tumor, který to startuje a tam je ta léčba pak jinačí, ale tím získáme prostor a neuděláme chybu. Jednu otázku. Při podezření na HUS provádíte genetické testování? Ano, to nespěchá, protože ta diagnostika je složitá. U nás to děláme sekvenováním nové generace a je to poměrně složité, vyplivne to spoustu různých výsledků, které je pak složité interpretovat, ale pro to aktuální rozhodnutí to pro ty první 3 měsíce to není důležité. Tam je potřeba začít s tou inhibicí komplementu a pak je to spíš ne o to, jestli začneme, ale o to, jak dlouho budeme toho pacienta. A co dál potom, když by byla tahle žena znova těhotná a už to třeba nemusí být, jak máme být nachystaní, jakou má změnu. To jsou prognosticky důležité věci. Tak jestli není další otázka, tak já poprosím pana primáře Kesslera, který
který bude prezentovat první z té série přednášek o antitrombotické profylaxe v mezních situacích a bude mluvit o pacientech, co mají poruchu funkce ledvin. Petře? Děkuji organizátorům toho krásného kongresu za pozvání. A má přednáška se bude týkat vlastně užití antitrombotik u pacientů se selháním ledvin. V některých případech to bude trošku jinak, než vlastně je udáváno v SPC. U onemocnění ledvin je řada různých změn hemostázy, které vedou ke zvýšení rizika jak trombotických, tak krvácích komplikací. A kromě toho ještě jsou zde přítomny často komorbidity, které nadále zvyšují riziko trombotických komplikací. Diabetická nefropatie je určitě jedna z nejčastějších příčin selhání ledvin. Dál potom jsou častější u těchto lidí infekce, častěji mývají fibrilaci síní, která vyžaduje dlouhodobou antikoagulační léčbu. A konečně autoimunní choroby jsou často také příčinou selhání ledvin. Takže já se budu zabývat postupně jednotlivými antitrombotiky, tak první z nich jsou perorální protidestičkové léky, které rozdělujeme na inhibitory COX-1, což je acetylsalicylová kyselina, a inhibitory receptoru trombocytárního P2Y12, což jsou jednak tyanopyridiny a jednak netyanopyridinové inhibitory, hlavně ticagrelor, který je používán v poslední době poměrně často, hlavně po implantaci stentů do koronárního řečiště. Tady jsou základní údaje, tak jak jsou uvedeny v SPC, a u acetylsalicylové kyseliny tam víme, že acetylsalicylová kyselina se rychle mění na salicylovou kyselinu a metabolity, které jsou i funkční, tak jsou vylučovány převážně ledvinami. No a v SPC, a to je první určitá kontradikce, tam je těžká porucha funkce ledvin popisována jako kontraindikace užívání acetylsalicylové kyseliny. Já si teda myslím, že to je pořád opisováno z té indikace acetylsalicylové kyseliny jako antipyretika, kdy se používají podstatně vyšší dávky, protože jistě i u pacientů dialyzovaných se často profylaktická low dose dávka acetylsalicylové kyseliny používá a nemá to žádné nežádoucí účinky. U klopidogrelu tam dochází k biotransformaci v játrech a potom 1:1 jsou ty metabolity vylučovány jednak játry, jednak ledvinami. A dle SPC je tam krásně napsáno, že je nutná zvláštní opatrnost. Tak pořád jako člověk neví, co si pod tím má vlastně představit, jak má být opatrný, si toho pacienta upozornit na to, že by mohl mít krvácivé komplikace a tak. No a u prasugrelu a ticagreloru tam nejsou nutná žádná opatření, protože ty ani metabolity aktivní nejsou vylučovány ledvinami. Velmi častou indikací u pacientů se selháním ledvin pro acetylsalicylovou kyselinu a méně často pro klopidogrel je vlastně ochrana před trombózou arteriovenózního šantu. Běžně se to dává, nicméně je pravda, že v veliké metaanalýze relativně nedávno publikované tam byly analyzovány všechny ty relevantní studie. Vidíme, že acetylsalicylová kyselina i klopidogrel jako snižují, ale ty rozdíly nejsou vlastně statisticky významné, protože tam byly velké rozdíly ve výsledcích jednotlivých skupin, takže i ta současná doporučení nejsou jednoznačná. V praxi určitě, pokud ten pacient měl trombózu šantu, tak pak už jako bude naprosto na místě acetylsalicylovou kyselinu dávat a na mnoha pracovištích se dává prostě profylakticky. Takže obecně, když to shrnu, jak je to s protidestičkovými léky, tak jsou-li indikovány, tak je podávána běžná dávka i u pacientů se selháním ledvin. Dostáváme se k nízkomolekulárním heparínům, jak víme, jsou parenterálně podávané. Mechanismus jejich účinku je zvýšení účinnosti přirozeného inhibitoru koagulace antitrombínu. To znamená, pokud je nedostatek toho antitrombínu, tak nízkomolekulární heparíny nefungují dostatečně a často právě
u závažných životohrožujících stavů ta hladina antitrombínu bývá snížena a potom musíme si uvědomit, že tam opravdu ty nízkomolekulární heparidy, pokud je dávkujeme běžně a bez nějakéhokoliv ověření účinku, tak nemusí fungovat. Mají různou velikost molekul, a tedy i různý poločas a různý podíl vylučování ledvinami. Vzhledem k tomu, že vylučování ledvinami ovšem hraje významnou roli u nízkomolekulárních heparinů, tak tam dochází k riziku předávkování a to je významné hlavně při použití terapeutické dávky. Při profilaxi to riziko je velmi nízké, ale když se začínalo s nízkomolekulárními hepariny, tak si pamatuju, že častou příčinou krvácivých komplikací bylo právě náhlé zhoršení renálních funkcí v důsledku nějakého jiného stavu, třeba při sepsi, a pokud to dávkování zůstalo stejné, tak ti lidi byli předávkováni. Tady jsou dva sloupečky, jednak redukce dávky podle SPC při glomerulální filtraci nižší než 30 ml za minutu u jednotlivých u nás používaných nízkomolekulárních heparinů, tím se myslí, teda pokud jsou podávány terapeuticky. No a pak tam je další indikace, kdy se podávají před zahájením dialýzy k zábraně trombózy v tom dialyzačním systému, tak tam také jsou ty dávky tady uvedeny a jsou rozdílné u různých nízkomolekulárních heparinů. Jak to děláme u nás? U nás, pokud máme pacienta se snížením renálních funkcí, tak a je zapotřebí jak si podávat terapeutickou dávku, třeba ten pacient dostane plicní embolii nebo hlubokou žilní trombózu, tak dáme první 3 dávky bez redukce, proto aby byla nastavena nějaká ta hladina, protože kdybychom dávali od začátku redukovanou dávku, tak jak je to třeba v těch SPC, tak by delší dobu trvalo, než by nám nastoupala ta hladina, a my potřebujeme co nejdřív samozřejmě. Po 3. dávce pak vyšetříme aktivitu anti-10A, to znamená odběr 3 až 4 hodiny po aplikaci, a dál pak upravujeme dávku podle výsledku. A podle našich zkušeností u pacientů, kteří mají selhání ledvin a jsou dialyzovaní, tak potřebují zhruba 25 až 75% té běžné denní dávky k tomu, aby ta efektivita měřená teda aktivitou anti-10A byla odpovídající v terapeutickém rozmezí. Warfarin, jak víme, je staré antikoagulant, má velmi složitý mechanismus účinku, kdy tam dochází ke zpomalení karboxylace zbytku glutamátu, ke snížení posttranslační transformace vlastně pivka faktorů na účinné faktory a postupně ke snížení aktivity koagulačních faktorů. Tedy mechanismus je složitý, to znamená, že je také náchylný k působení různých vlivů. Takže jistě z tohoto důvodu nástup účinku warfarinu je pomalý, je pomalé i odeznění účinku po vysazení a je tam obrovská interindividuální i intraindividuální variabilita účinku. A u dialyzovaných pacientů tam hraje významnou roli jejich polymorbidita, častá změna terapie, časté změny zdravotního stavu a pozorujeme u nich často vyšší nestabilitu toho efektu warfarinu. Je tam mnoho lékových interakcí, mnoho interakcí s potravou. Co se týče kalcifilaxe, tak té se někteří nefrologové bojí natolik, že ten warfarin považují skoro za sprosté slovo, ale když si vezmeme údaje z různých studií, které se touto problematikou zabývaly, tak v některých ten efekt warfarinu byl prokázán, v některých nebyl prokázán. Ale určitě je to jeden z faktorů, který při našem rozhodování povede k tomu, že budeme třeba preferovat něco jiného. Warfarin má samozřejmě několik významných pozitiv, není vylučován ledvinami, má nějaké jedinečné indikace, zejména umělou chlupení náhradu, kde za žádné jiné antitrombotikum a antikoagulant nefunguje dostatečně. A důležité je, že je dostupné, rychle účinkující a běžně dostupné antidotum, prostě koncentrát faktorů protrombínového komplexu.
Z toho vyplývá, že u pacientů, kteří jsou zařazeni na waiting list, čekají na transplantaci ledviny, tak většina těch transplantačních pracovišť vyžaduje, aby ti pacienti byli na varfarínu, jehož účinek právě je možno rychle zrušit. Dostáváme se k přímým orálním antikoagulancím, k jedinému u nás dostupnému perorálnímu přímému inhibitoru trombínu, tedy k dabigatranu. Tam u něj je více než 80% vylučováno ledvinami. Je teda jednoznačně kontraindikován při glomerulální filtraci pod 30 ml za minutu a také ze začátku, když byl uváděn do používání, tak jsme často vídali předávkování při poklesu funkce ledvin, právě třeba z důvodu nějakých infekčních komplikací. Jeho výhodou je, že tam je rychle působící dobře dostupné antidotum, fragment humanizované molekulární protilátky Prexbind, který se podá v podstatě poměrně rychle a po několika minutách je možno zcela zrušit účinek té antikoagulace. Dostáváme se ke xabanům, což jsou přímé inhibitory faktoru 10A, rivaroxaban, Xarelto, apixaban, Eliquis a méně u nás používaný edoxaban, Lixiana. No a teď podle SPC tam je u všech napsáno, že se použití při glomerulální filtraci pod 30, eventuálně pod 15 ml za minutu nedoporučuje, nebo u některých, že mezi 15 a 30 je to rizikový a pod 15 se to nedoporučuje. Ale nikde nejsou uvedeny, že by renální selhání nebo poškození renálních funkcí bylo kontraindikací. Představit to tam tak jako formulováno, že se to nedoporučuje. Když si porovnáme ty jednotlivé xabany, tak vidíme, že nejnižší frakce je vylučována u apixabanu, do 27% je vylučována ledvinami. A kromě toho apixaban na rozdíl od těch dalších dvou se podává ve dvoudenních dávkách, to znamená, ta píková hladina nebývá tak veliká a v podstatě při porovnání nejrůznějších studií z nejrůznějších indikací tam je relativně nejméně krvácích komplikací. Takže byly publikovány 2 velké práce u pacientů se selháním ledvin a fibrilací síní, kdy v té první práci byl porovnáván apixaban, rivaroxaban a varfarín. Ti pacienti, kteří byli na varfarínu, tak měli vyšší mortalitu, vyšší krvácení do zažívacího traktu a bylo tam více, byť ne statisticky významně, intrakraniálních krvácení a ischemických cévních mozkových příhod. V další práci, která vycházela z databáze pacientů, tak tam nebyl rozdíl teda statisticky významný v mortalitě, ale pacienti, kteří brali varfarín, tak oproti apixabanu tak měli větší riziko velkého krvácení. A v téhleté studii i ti, kteří měli rivaroxaban, tak oproti těm, kteří byli na apixabanu, tak měli více velkých krvácení. A u intrakraniálních krvácení tam byl rozdíl mezi varfarínem a apixabanem. Xabany mají také antidotum, je to andexanet, ondexia, což je pozměněná neúčinná molekula faktoru 10A. Podle SPC tam je indikací ovšem pouze život ohrožující nebo nekontrolované krvácení oproti tomu Prexbindu, který se může dodávat třeba předoperačně taky, tak tady to není v SPC. Ten efekt je okamžitý, je tam bolus a potom infuze, ale zhruba 4 hodiny po ukončení infuze ten efekt odeznívá, což je určitá nevýhoda a potom je tam zásadní nevýhoda, že je teda extrémně drahej. Jo, zase oproti těm jiným antidotům, takže z toho vyplývá i, že teda fakt není v každé okresní nemocnici k dispozici. Takže u nás, pokud máme pacienta se selháním ledvin a má umělou chlopeň nebo antifosfolipidový syndrom, tak samozřejmě jim dáváme varfarín. Pokud mají tromboembolickou nemoc nebo fibrilaci síní, tak preferujeme Eliquis, apixaban, vstupně dáváme 2x denně 2,5 mg a zhruba po týdnu zkontrolujeme hladinu před podáním té ranní dávky.
přičemž ta cílová hladina je 40 až 230 nanogramů na mililitr, ale zase jednotlivé práce se liší v tom horním rozmezí. Jsou také práce, které udávají tu horní hranici kolem 100 nanogramů na mililitru. A potom podle hladiny upravujeme to dávkování a řadu pacientů dialyzovaných jsme převedli z varfarínu, kde byli nestabilní, na apixaban tímhle způsobem a funguje to velmi dobře a nemají rozhodně více krvácivých komplikací. A na závěr, protože mi zbývá ještě 18 sekund, tak tady promítnu takový obrázek, kde jsou uvedeny výsledky základních koagulačních vyšetření u pacientů, který krvácí a o kterým třeba nemáme anamnestický údaje, nemůžeme si ověřit, jaký antikoagulant užívá. Tak vidíme, že u varfarínu tam dominuje zvýšení INR, je normální trombínový čas, u dabigatranu naopak je extrémně prodloužený trombínový čas a u xabanu tam jako u jediných samozřejmě je nějaká aktivita anti-10A, takže při vyšetření těchto základních testů se velmi snadno zorientujeme i u pacienta v bezvědomí, jestli bere nebo nebere nějaký antikoagulant. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji, Petře. Diskuze této prezentaci. Paní doktorka. Děkuji, Vrkočová kardiologie, Ostrava, Porba. Já jsem se jenom chtěla zeptat, protože jsme měli pacienta, který měl renální insuficienci, ale nebyla to nějaká jako moc dramatická renální insuficience, bral dabigatran, krvácel, takže jsme ho vysazovali, podali jsme Praxbind, tak jak by se měl podávat, druhý den zase stále krvácel, takže jsme znovu zkontrolovali všechny časy a znovu je měl prodloužené, takže po domluvě s našimi hematology jsme jej podali vlastně znovu druhý den a je fakt, že i třetí den je měl zase prodloužené, ale to už nebylo takové krvácení, tak jsme jej nepodávali, tak jestli i vy máte z takové zkušenosti, že ten Praxbind u takových renální insuficiencí, a nebyl to dialyzovaný pacient, jo, měl takovou, že opakovaně podáváte třeba. Může to tak být a je to i doporučováno. Ten efekt za normálních okolností u člověka s normálními renálními funkcemi, kdy ten efekt do těch 24 hodin jak toho dabigatranu, tak velmi se sníží až téměř odezdí, tak nám tam stačí jedno to podání té dávky, ale pokud ten pacient je předávkovaný, ještě k tomu je tam renální insuficience, tak to vylučování toho dabigatranu je opravdu velmi pomalé a tam lze čekat, že bude potřeba ještě další 1-2 dávky. Děkuji. Další otázka? Paní doktorka? Já bych se chtěla zeptat, jak často u pacienta v intenzivní péči rizikového se selháním ledvin nebo s poškozením ledvin má smysl opakovat si kontrolní vyšetření LMVH, účinnost hladina. Anti-10A. Ano. Záleží na tom, jak se mění ten klinický stav, jak se mění ty renální funkce. Pokud jsou ty renální funkce celkem stabilní, tak určitě někdy ten druhý den to zkontrolujeme, potom eventuálně třetí den a vidíme, jestli tam je stabilita nebo nestabilita a podle toho se rozhodujeme. Pokud ty renální funkce jsou stabilní, tak samozřejmě tak to zkontrolujeme třeba za týden. Pokud jsou nestabilní, tak to potom kontrolujeme tak podle potřeby, třeba každý den, ale což samozřejmě u těch závažných stavů ty funkce nebývají úplně stabilní. Jo. Asi častěji to nemá smysl kontrolovat. Mě zajímá tam to, co jsi říkal u toho apixabanu, to měření anti-10A, specificky samozřejmě pro ten který lék. To vypadá jako návod. Myslíš tu poslední obrázek? Poslední obrázek. Ne, ten poslední obrázek, tam samozřejmě to je anti-10A, který je obecný, který... Ne, ten předposlední, to doporučení, že začnete 2x2,5 mg no, tam a cílová hodnota je 40 jasně. až něco. No. A víme, že to rozmezí je nespecifické, že nevíme úplně, jak to je. Nevíme přesně, no. Jasně. Taky víme, že, nebo píše se, že když je to po 40, tak se třeba může ten pacient vydat na nějakou operaci. Tak může jít na operaci, ano. Takže jasně. 40 je zároveň dolní hranice, že to funguje a zároveň, že
Je to bezpečné. No, je to trošku jinak než u varfarínu, že jo. Tady skutečně ty údaje jsou poměrně sporé. My začneme teda s tou dávkou 2x denně 2,5 mg a pokud ta dávka je, ta hladina před tou ranní dávkou je nižší než 0,40, tak to zvýšíme třeba na 2x denně 5 mg. Máme i idealizovaný pacienty, který není jich moc, ale který potřebují prostě 2x denně 5 mg. A ty, který, a naopak, pokud ta hladina je vysoká, tak tu dávku snížíme třeba na 1 denně 2,5 mg, což normálně není, mám se dávat 2x denně, ale právě u pacientů se selháním ledvin a zejména pokud tam je ještě třeba porucha jaterních funkcí, což u toho apixabanu hraje významnou roli, tak pokud je tam hepatorenální selhání, tak tam pak jako ta potřeba té dávky je snížená, třeba jim stačí 1 denně 2,5 mg. Takhle to děláme, nevím, jestli to tak jako je ideální, protože to na to není žádná studie. Tak jestli není další otázka, tak Petře, já děkuji ještě jednou a přichází další z té série prezentací v těch specifických situacích u pacientů s poruchou krvácení. Já jsem říkal, že tady nemáme pana profesora Dulíčka, ale máme tady z hradeckého pracoviště jiného kolegu, pana docenta Radochu. Není to jeho doména, já se na to přednášku těším. Tak, já se těším taky. Já jsem hematoonkolog, takže koagulace jsou mým denním chlebem pouze při konziliární ambulantní činnosti, které se věnuji taky požehnaně. A já, když jsem se teda dozvěděl minulý týden, že dnes mám zastoupit pana profesora Dulíčka, tak mě lehce zatrnula. Začal jsem si připadat jako ti trojané chudáci, že pozor na Danaje, i když přinášejí dary, tak ti 2 Danajové sedí tamhle u toho konferenčního stolku a ode mě dnes dostanou také jeden malý dárek, který vám za chvilinku představím. Já jsem převzal tu prezentaci od pana profesora Dulíčka, udělal jsem tam nějaké drobné změny, snad se na mě nebude hněvat, některé jsou čistě estetické, jak to tak u profesorů bývá, a některé faktické, tak když tak se na mě moc nezlobte. Ale pokusím se odvést co nejlepší práci, když už jsem přijel. A budu vás teda obtěžovat ještě na konci znovu tou jednou druhou přednáškou. Já jsem se zamýšlel nad tím, co vlastně si pod tím pojmem mám vlastně představit. Mezní situace se zvýšeným rizikem krvácení. Tak to, co vám teďka tady ukážu, tu krátkou kazuistiku, tak ta je úplně reálná. A to datum, který tam je na té zprávě, já jsem to schválně vytípnul z toho našeho NISu, je taky reálné. 23.12. 2024, 16:28. Takže ideální čas na jakoukoliv konziliární činnost, že ano, protože všichni mají před sebou 3 dny volna. Další všední den byl až 27. taky pátek před prázdninami. Takže ideální stav na cokoliv konzultovat. Tady máme před sebou pacientku, která byla antikoagulovaná, tedy elikvisen 2x5 mg z indikace imbelofemoropoplytální, čili vysoké trombózy končetiny v říjnu 2024, čili 2 měsíce před tady tou událostí, a byla hospitalizovaná na infekční klinice, nejdřív jako erysypel, nicméně pak se jí rozvinula nekrotizující fasciitída, která vedla až ke kompartmentu syndromu na té dolní končetině a potřebovala akutní ortopedický výkon, to znamená dekompresní fasciotomii, což asi, kdo jste to někdy viděli, byť v televizi, tak víte, že je poměrně krvavá záležitost. Aby to nebylo tak jednoduché celé, a fakt jsem si to nevymyslel, je to reálná žena, měla ještě melanom, heparinem indukovanou trombocytopenii po léčbě té recentní trombózy, a proto byla na tom apixabanu taky, a při té léčbě toho melanomu prodělala akutní renální selhání, akutní hepatopatii, jak se sluší na českou ženu jejího věku, 64 letou, myslím, diabetička, hypertonička s dyslipidémií a česká normostenička s hmotností 132 kg, nicméně teda s normální clearance. A poslední ten apixaban měla ten den ráno, těch 5 mg, oni dokonce teda byli při smyslech na té infekční klinice a změřili i tu hladinu na to anti-10A, měla 86 nanogramů na mililitr a úplně normální protrombinový čas a úplně normální APTT, k tomu se ještě dostanu. Takže když to takhle jako shrnete a podtrhnete, tak to je pacientka, která má velmi recentní vysokou trombózu jako trombofilní stav, malignitu, heparinem indukovanou trombocytopenii, což je taky trombofilní stav, je obézní a septická, současně je účinně antikoagulovaná, čeká jí docela hodně krvavý výkon, ponecháním těch otevřených ran, protože ta fasciotomie se samozřejmě nešije hnedka, a je septická, což může být obojí.
No a to je ten můj dárek tady pro oba pány sedící, aby vám pak řekli, co s tím budou dělat na konci té prezentace. A nejsem na tom s nima domluvený, to bylo opravdu překvapení. A teď už v té vlastní prezentaci. Je potřeba si asi uvědomit u těchto pacientů, kteří jsou v závažném stavu, proč vlastně tu antikoagulační léčbu berou, nebo proč by měli mít tu profilaxi. Ty indikace jsou v zásadě dvojí, když pomineme ty raritní věci, jako je antifosfolipidový syndrom, tak v podstatě to jsou pacienti kardiaci s fibrilací síní, případně náhradou mechanickou chlopně, a nebo pacienti s tromboembolickou nemocí, kde potřebují léčit, anebo profilaktovat hlubokou žilní trombózu. A tady vždycky na začátku potřeba si odpovědět na tu otázku, jestli potřebují terapeutickou nebo profilaktickou léčbu a jak dlouho, anebo zda vůbec vlastně. Už tady zaznělo, že ta mechanická náhrada chlopně je poměrně situace zásadní, jednak protože vlastně jediný lék, který na to funguje, je varfarín, a ty ostatní, především ta nová antikoagulancia, se vůbec nepoužívají, protože jsou inferiorní vůči varfarínu. A pak taky je druhá věc, která je potřeba si uvědomit, kde ta chlopení náhrada je, protože jiné je to u aorty, kde to chvíli třeba vydrží, a jiná je trikuspidální chlopení, kde to třeba nevydrží ani chvilku. Takže to jsou věci, které je potřeba si jako odpovědět. Možná mějte na paměti pořád ten case, který jsem tam prezentoval, abyste si ty otázky můžete položit v průběhu toho. To tady zazní už určitě mockrát a slyšeli jste to už částečně od pana primáře Kesslera. K čemu vlastně ty léky máme? Že? Když někdo má na varfarínu, většinou to nemá profilakticky. Často je to jenom léčebný důvod. To znamená, a ten buď trvá nebo netrvá, pokud je to žilní trombóza, jak dlouho už má odléčeno, potřebuje ho vůbec, nestačilo by mu prostá pooperační profilaxe, pokud ano, nemusí ho mít. Pak to je velmi snadné na řešení. A tak dále, a takhle si musíte odpovědět vlastně na všechny ty léky, které ty pacienti berou. Stejně tak vlastně ne všechny doaky, pardon, já jsem ještě furt pozadu tady v tom, tak mají třeba jenom ortopedickou profilaktickou indikaci, zatímco tu terapeutickou mají kardiologickou anebo hlubokou žilní trombózu. Takže vůbec ta potřeba toho léku je to zásadní, co je potřeba zmapovat předtím, než se vůbec začne bavit o nějakém řešení. No a pak samozřejmě vždycky, když někomu dáváte antikoagulaci, ať už jakoukoliv, a to prostě je věc, která pořád jako se obtížně vštěpuje řadě lékařů a studentů do hlavy, je, že ať už je jakákoliv, tak to riziko krvácení je vždycky zvýšené. A když máte pacienta správně naředěného, tak je téměř lhostejno, jestli bere heparin, nízkomolekulární heparin, nebo varfarin, anebo doaky, prostě je nařaděný pořád stejně, protože to je cíl vlastně té naší práce. A potom se k tomu můžou přitvořit nějaké další faktory, které zvýší to jeho riziko krvácení vlastně, a to jsou buď ty dispoziční, které jsou nějakým způsobem dané, ať už to jsou prostě vrozené krvácivé stavy, třeba hemofilie, von Willebrandova choroba, případně získané věci, jako jsou právě věk, nějaké komorbidity, anebo třeba tady naše paní byla měla lehkou nadváhu, že 132 kg, ale i ten druhý extrém není jako správně. No a pak jsou ty expoziční faktory, které zvyšují to riziko krvácení. To samozřejmě je logické, když do někoho chcete řezat, tak to jistě zvyšuje riziko krvácení, ačkoliv řada chirurgů si to nemusí myslet. A pak samozřejmě i ta léčba, která tam probíhá. Ty pacienti s vrozenými krvácivými chorobami, to by asi vydalo na celý samostatný sympózium. Určitě tohle není můj úkol, abych jako vám tady vyprávěl, ale co jenom chci říct je, že řada hemofiliků se dožívá dospělého a i seniorního věku v tuhle chvíli. Jsou to především muži, samozřejmě hemofiličky ženy nemáme, že? A tito pacienti mají standardní své seniorní choroby, to znamená fibrilace síní, žilní trombózy, potřebují náhrady kloubů a tak dále a tak dále. To znamená, antikoagulační léčba je velmi relevantní pro tyhle ty nemocné a ten přístup musí být vždycky striktně individuální. Ta základní message je, že je to vždycky řešitelné, jenom je to drahé, protože oni potřebují dodat faktory a potom dát správnou antikoagulační nebo protidestičkovou léčbu. Na tomhle místě je jedinou snad věc, ještě zmínil bych protidestičkovou terapii, protože to je zase případ hemofilika po infarktu myokardu nebo po stentu, případně třeba po okluzi, amplacovým okludérem a podobně. Tak vlastně jen těžcí hemofilici, to znamená ti pod 1% faktoru 8 mají vůbec nějaké riziko snížené vlastně oproti té standardní populaci. Ti střední a lehčí hemofilici mají vlastně stejné riziko toho uzávěru arteriálního jako ti ostatní lidé. To znamená, ta antidestičková léčba tady je v podstatě většinou podávaná. Ale nicméně tohle patří do ruky opravdu profesoru Dulíčkovi a jemu podobným. To bylo myšleno v dobrém. Nízká hmotnost oproti té vysoké, o které se toho hodně ví, se toho moc neví,
A vlastně oni, ty pacienti, vůbec nebyli zařazeni do těch studií, že jo, registračních a tak dále, což je vždycky ten problém, že v tom reálném životě máte ty pacienty, kteří z nějakého důvodu hubnou, což většinou bývá nějaký karcinom, nebo protože prostě mají velký věk a nejsou schopni přijímat tu potravu dosyta, určitě mají nízkou svalovou hmotu v tu chvíli zvykle, to znamená, tady vlastně není žádný jakoby extra doporučení, protože vlastně se to moc neví, ale vlastně co se ví je, že 50 kg je OK a víc, co je pod 50 kg, tak je možná jako na zvážení to snížit. Ale jako, že by na to bylo nějaké extra doporučení, nejsem si toho vědom. Věk jsem zmínil, tak tohle je statistika, to tady není potřeba, protože všichni, co chodíte do nemocnice, do práce, víte, že starší pacienti tvoří asi většinu naší klientely, ať už to je v kterýmkoliv oboru, a podíl těch pacientů nad 65 let je opravdu veliký. A samozřejmě s tím je doprovázena ta nejběžnější arytmie, to znamená fibrilace síní, která je zejména u těch vysoce jako starších seniorů poměrně častá. Já tady nebudu orat pole kardiologům z CHADSVAC a podobně, to všichni jistě velmi dobře znáte, že prostě lze nějakým způsobem oskorovat jak riziko krvácení, tak riziko tromboembolismu. V podstatě už ten věk sám má dva body nad 75, čili ti pacienti by měli být indikováni k permanentní antikoagulaci. A problém pak může zůstat vlastně u těch pacientů, kteří jsou nad 80 let věku, kde vlastně se to zase pojí s tou ideálně sarkopení a dalšími komorbiditami, které tam můžou nastat, je, že je otázka, jestli u těch 80 letých a starších pacientů nesnížit tu dávku té antikoagulační léčbě pro riziko především krvácení. Navíc ti pacienti v domácím prostředí jsou ohroženi pády, jsou ohroženi dalšími komplikacemi, etc. Takže tady v tomto případě je otázka. A pak samozřejmě u toho end of life decisions zvážit, jestli vůbec tu antikoagulaci, jestli ty kompetující události nebudou mít jako horší efekt, než když se ta antikoagulace nedá. Komorbidity tady příliš rozebírat nechci, protože těch je celá řada, to jsou myeloproliferace, tumory a tak dále, co všechno zvyšuje riziko trombózy a to je všechno dobře známo. A čím bych se chtěl trošku zabývat ještě, jsou ty expoziční faktory, zejména ty operace nebo akutní poranění, které můžou ovlivnit to rozhodování o té antikoagulační nebo antiagregační terapii. Je samozřejmě rozdílné, jestli ten pacient jde na 4 roky plánovanou kyčel, anebo jestli je po autonehodě a potřebuje antikoagulační terapii, to znamená, ten elektivní a urgentní výkon jsou dvě odlišné záležitosti. A co je vlastně potřeba si uvědomit, že my často pořád, a to je zase ta historie, o který tady už v tom předchozím bloku někdo říkal, proč se dává vlastně glukoza s inzulínem diabetikovi, který jde na hodinový výkon, že to vlastně nikdo neví, což já jsem taky nikdo vlastně nepochopil, proč to tak je. Tak tady to je taky. Máte léky, které nevyžadují žádný bridging, vlastně potřebujete se zbavit toho efektu, tak je vysadíte, pak pacienta operujete a vrátíte ho zpátky na tu terapii. To znamená, proč jako převádět někoho z doaku na heparin a tak dále. To jsou takové jako harakiri, které spíš jenom šetří duši toho lékaře, než že by dělali nějaký dobro tomu pacientovi. To, co se děje před výkonem, je vždycky zásadní a to jsou ty, na co to je vlastně nejvíc doporučení. Ať už to je úkol pro nás, hematologii, kardiologii, neurologii a tak dále, který mají prostě co dočinění, ať už je to po stroku, nebo je to prostě po infarktu, nebo to je hluboká žilní trombóza, tak tady všechno víme, co se má dělat. Ukážu ještě v zápětí. Co se týče toho vlastního výkonu, a to bylo i ten případ, co mi položil ten ortoped, jestli teda může operovat tu paní. Já říkám, no to já nevím, to musíte vědět vy, že jo, jestli ji máte operovat nebo ne. Čili to hodnocení toho perioperačního rizika je vždycky na tom, kdo do toho pacienta řeže, nebo co mu dělá nějaký ten výkon. A co je ale méně jasné, a to si myslím, že je poměrně zásadní, je kdy to vracet zpátky. A to už tak vůbec jasný není a na to ty doporučení nejsou úplně tak jednoznační. O indikaci jsem se tady zmínil. Charakter výkonu, to je to, co bychom měli vždycky řešit s tím operatérem. Jak dlouho to vysadit, případně na co to nahradit teda. Jestli to máme nějak měřit, případně jestli, když je to akutní, podat nějaké antidotum nebo substituci. Tak u té fisky, což je vlastně taková ta nejběžnější situace, ten bridging vůbec není doporučován v tuhle chvíli. Většina pacientů s fibrilací síní bude na nějakém doaku, ať už to bude rivaroxaban, apixaban nebo dabigatran, ten je mezi kardiology oblíben, my ho tolik rádi nemáme, ale na to všecko jsou jasné doporučení, které jsou vlastně v téhleté tabulce, která je veřejně běžně dostupná tady z téhleté adresy, takže tam si to můžete přečíst, je tam asi 250 dalších stránek povídání k tomu. Tam je to všecko napsané, že vlastně záleží na tom poločasu toho léku, jak dlouho před tím výkonem ho vysadit, jak je ten výkon spojen s rizikem toho krvácení.
tím pádem se řeší i ta situace, kdy to vrátit zpátky. Většinou těch procedur, která je spojena s menším rizikem, tak vidíte tam nahoře, to znamená ten den předtím nevzít si to večer, ráno udělat výkon a potom 6 hodin po výkonu může pokračovat dál vlastně bez přerušení té antikoagulační terapie, což je úplně optimální stav, že se vlastně nemusí dít vůbec nic. Tohle to vždycky říkám své ženě, ona je, ježišmarja, teď se mi to tady nějak to, ona je zubařka, a takže se mě na to vždycky ptá, tak já říkám, ať to vysadí večer, ráno mu to vytrhni a potom ať si to vezme zase zpátky. No, jinak samozřejmě to je, když máte nitrobřišní katastrofu, která prostě pochopitelně je spojená s nějakým otevřeným třeba břichem a potřebujete, aby ten pacient nekrvácel, tak to je pochopitelně velmi individuální. Nicméně u většiny těch výkonů, kterých se dělají, to jde udělat tím jednoduchým způsobem, že vlastně prakticky bez přerušení můžete těm pacientům pomoci. A to, kdy to vysadit, na to je tahle tabulka, to je zase doporučení České společnosti pro trombózu a hemostázu, na který všichni rádi vždycky odkazujeme, že si to můžete tam přečíst, to je vždycky při tom konziliárním vyšetření. A oni, ale myslím vědět, jestli to tak opravdu je, tak je to tak opravdu. To znamená podle clearance, to znamená, pokud ten pacient má normální ledviny a je to standardně rizikový výkon, tak stačí den dopředu vysadit dabigatran, včetně a xabany totéž. Pokud je vysoké riziko, tak 2 dny před tím výkonem. Samozřejmě o to je clearance tady už byla řeč. Tak, výkony s vysokým rizikem většinou se vynechají o ten den déle, aby to krvácení, pokud to lze teda bylo omezené. A co je zásadní, už se tady o tom pánové bavili, 30, 40, 50 nanogramů na mililitr, tak ta doporučení vůbec nejsou jasná, kdy teda, protože to je zase ta klasická ta otázka na to páteční odpoledne, nebo tak nějak, kolik teda mám mít toho hladinu, abych to mohl operovat, jako, tak vlastně na to není jako žádná úplně jednoznačná odpověď. Těch 50 je takový ten threshold, u kterého se udává, že by to mělo být snad pod 50, tedy bezpečné. Já si dovolím ještě jednu tabulku, ta je úplně nová, zase dostupná zdarma tady z tohohle odkazu, z loňského ještě, což bylo v prosinci vlastně před 2 měsíci. A já bych jenom trošku ještě komentoval to, co tady pan doktor Kessler ukazoval na tom posledním slajdu, kdy vlastně vidíte, že oni ty testy nám pomůžou jenom někdy. Jo. Ta paní na začátku měla účinnou hladinu a přesto měla normální koagulační časy, i PT, i APTT. Měla i normální fibrinogen, dokonce zvýšený samozřejmě, protože byla jako infikovaná. Takže když se podíváte, tak vlastně co nám pomůže je, že když budete mít normální trombinový čas, tak víte, že tam není dabigatran. To je vlastně celá message. Jo. A když máte pod 50 hladinu, tak to znamená, že asi můžete operovat. Ale jinak. APTT, normální, abnormální, possibly nebo likely, to znamená možná, anebo pravděpodobně. Jo, čili je to potřeba hodnotit velmi, velmi jako důsledně tohleto. Jednak anamnestické časování a ty testy jsou tady v tom případě opravdu jenom pomocné. A to, jestli má někdo INR 1,8, nic neřeší vůbec. Tak, protidestičková terapie tady zazněla, tak já už o tom nebudu se příliš zmiňovat, jenom čas už mě vypršel, se omlouvám, jsem i přetáhl, to se divím. Aspirin, když tak trombokoncentráty lze řešit, klopidogrel ano, 6 hodin lépe, ticagrelol až za den fungují destičky. Tak na to pozor, u toho brilliku je to trošku problém. O Praxbindu tady byla řeč, u Ondexy tady byla také řeč, takže to už nebudu opakovat. Jediný snad zdůrazním to, že opravdu ta Ondexie je indikovaná a proplacená pouze pokud ten pacient má život ohrožující krvácení, nikoliv pokud jde na výkon. To znamená, oni by ho nejdřív museli říznout a pak musel krvácet, aby to mohl dostat. Tak doufám, že jsem panu profesorovi neudělal příliš ostudy a děkuji za pozornost. Moc děkuji, já budu referovat do Hradce, že dobrý. Jako. Jo, tak dobře. Já nevím, možná mu to jenom jiný neříkejte takhle, jako, jo, ono by pak mohl být smutný, že nevím. Jo. Tak, otázky na pana docenta. Tak co doporučíte té paní? Já chci vědět váš názor, jestli jsem to řešil správně. Protože já jsem se mu nedovolal, nebo respektive já jsem mu ani nevolal, když bylo odpoledne 23. No, tak záleží na tom, nakolik tam hrozí ten compartment syndrom. Ten tam nehrozil, ten tam byl. Ten tam byl. Mm-hmm. To znamená, tu operaci bylo třeba provést urgentně. Ano. Tak bych doporučil, ať to prostě říznou a v případě, že ať mu dají předtím
nějaký inhibitor fibrinolízy, nejlépe tranexamovou kyselinu, Exacil předtím, protože se dá čekat, že tam může být aktivovaná lokálně ta fibrinolíza, to znamená Exacil před výkonem, ať to řízne, a v případě, že to bude krvácet, no tak budeme řešit to, že to krvácí. No. Když byl na apixabanu, tak pokud by to krvácelo tak, že by ho to život ohrožovalo, což nečekáme při této hladině, to nečekáme. Kdyby to byl život ohrožující krvácení, no tak bychom začali schánět andexanat, a v případě, že by to krvácelo ne, a nebylo by to život ohrožující, tak bych pak dal koncentrát protrombinového komplexu, kterým lze toto jakýmsi způsobem, není to antidotum, ale lze to jako bypassovat v tom systému hemostázy. Takže já bych postupoval takhle. Já nemám nic, co bych dodal jiného, kromě toho, že měla anamnézu hepatinoindukované trombocytopenie, ale to měla pocit, vzpomínám, co se stalo na konci prosince, a to mělo někdy v říjnu. To znamená listopad, prosinec, ty protilátky normálně přetrvávají 3 měsíce, ale už měla normální destičky, tak to není tak horké téma. Ale když by dostala nově heparin, tak se to znovu aktivuje. Takže jenom upozorní na to, že to není v tu chvíli už trombogenní, ale mohlo by zase být, kdybychom na to nemysleli. My jsme jí dali 3000 jednotek PCC, potom se provedl nekomplikovaný výkon a po výkonu dostala fondaparinox, protože nebyla schopná polikat a už je zpátky na tom elikvisu. Což PCC, pokud vím, tam nějaký heparin maličko je. No, to jsou ty risk benefity. Další otázky? Pokud tomu tak není, tak ještě jednou děkuji. Výborný výkon. Já to teda zvážím, jestli to řeknu. A přidám vení panu primáři. Děkuji. A já bych teď zase znovu pozval pana primáře Gumulce, který bude pokračovat v té antitrombotické profilaxi v mezních situacích, a bude to tentokrát při onemocnění jater. Prosím, Jardo. Děkuji. Já to uvedu tím, že v loni se podařilo vydat takové doporučení 7 odborných společností, které shrnuje pravidla o periprocedurální péči pacienta a stavění krvácení, a respektive u těch, kteří mají nějakou antitrombotickou léčbu a zároveň různě závažné jaterní onemocnění. Tohle toho si moc vážím, že to skutečně 7 společností dalo takto dohromady, je to dostupné ve vnitřním lékařství. To jsou autoři v abecedním pořádku, a já to budu teďka zúžím jenom na ta antitrombotika, ale úvod si to zaslouží. Platí, že ta prevence a léčba krvácení anebo trombózy u těch nemocných, co mají jaterní onemocnění, jaterní cirhózu, je spojena s řadou úskalí, a bohužel v hlavách máme řadu zažitých představ a zavedených stereotypů, a ne všechny mohou být a jsou správné. Existuje nepochybně jedno falešné paradigma, těžko se ho zbavuje, že ty změny hemostázy mají a priori krvácivý charakter. Že ten pacient, který má nekonečné koagulační testy a má jaterní cirhózu, ascites a tak dále, že prostě bude určitě krvácet, když mu něco uděláme. Platí ale to, že tak, jak se rozvíjí ta porucha funkce jater, tak se i mění ta hemostáza v tom smyslu, že se nastavuje nová rovnováha. Mění se to, jak je nastavený endotel, kolik se vyplňuje von Willebrandova faktoru, jak se chovají destičky, byť jsou díky hypersplenismu snížené, mění se to prokoagulační nastavení, mění se inhibitory, mění se i to fibrinolytické nastavení. Takže výsledkem je nová rovnováha. Průšvih je, že ta rovnováha je křehká. A že když do toho nějakým způsobem vstoupíme, ať už nějakou intervencí, nebo infekcí, nebo prostě nějaký nespecifický stres, tak tu rovnováhu můžeme narušit a pak se lecos může zmenšit. Co je průšvih té každodenní klinické medicíny, je to, že ty klasické konvenční testy
protrombinový, chcete-li Quickův test, APTT, ale i fibrinogen a v podstatě počet destiček a i viskoelastické metody, o kterých ale možná, že to je troši linku jinak, ale ne absolutně, tak tyhle ty metody nepredikují u těch pacientů riziko krvácivých komplikací těch připravovaných invazivních zákroků. Protože je tam komplexní změna té hemostázy, tak to APTT může být prodloužené z různých mnoha důvodů a je to součet různých vlivů, které tam při té změně hemostázy je, takže to číslo je jenom číslo a vlastně to neodpovídá tomu, jak je ten pacient nastaven, jestli prokrvácivě nebo protromboticky. To znamená, že tyhle ty testy nemůžeme v rámci předoperačního vyšetření indikovat proto, abychom si řekli, jak to bude krvácet. My je můžeme ale posoudit proto, abychom viděli, v jakém stavu ta játra ten pacient je. A v případě krvácení to máme jakési východisko, co se změnilo v průběhu toho stavu, který byl mezi tím, kdy ještě nekrvácel. A to, jaké tam bude riziko krvácení, tak o tom dominantně rozhoduje, jaký je ten charakter výkonu. Jestli to je nízce rizikový z pohledu krvácení výkon nebo dramaticky rizikový a z tohoto pohledu je potřeba mluvit s tím operátorem, aby řekl, o co jde, když nejsem chirurg nebo traumatolog a on to musí definovat, jak to je. Čili vždycky to musí v rámci té konzultace být diskuze. Jaké je tam riziko trombózy? Já jsem říkal, že to není a priori krvácivé, tak možná je to a priori protrombotické, tak co tam platí? Těch pacientů, jak jsem řekl, dochází k rebalanci té hemostázy, oni jsou spíše hyperkoagulační a když jim dáme destičky, protože chceme spravit trombocytopenii ze 40 nebo ze 30 na 50, tak protože mají hodně von Willebrandova faktoru z endotelu, to není z těch jater, to je z endotelu, má něco kompenzovat, ten von Willebrandův faktor, tak my vytvoříme prokoagulační stav a můžeme tomu pacientovi udělat ještě výraznější protrombotické nastavení. Takže ti mají skutečně protrombotické nastavení a ta tromboprofilaxe přesto všechno je u nich, protože pořád váháme, máme to paradigma, že bude krvácet, tak profilaxe se bojíme. Je otázka, jestli můžeme takové ty skorovací systémy, jestli určující riziko trombotických komplikací, jestli můžeme používat. To lze používat úplně stejně jako pacientů bezjaterního onemocnění, ale bohužel zase ani pro to krvácení, jak jsem řekl, ani pro stanovení rizika pro trombotické nastavení nemáme žádný test, který by tam byl jako specifický a řekl, ten bude mít trombózu. Která z těch antitrombotik se u těch pacientů v profilaxi žilního tromboembolismu používat? Tak můžeme tam doporučit nízkomolekulární hepariny, které máme s tím zkušenosti samozřejmě, mají přiměřený bezpečnostní profil a přestože s tím máme letité zkušenosti, tak nemáme jasná data účinnostní, jestli to je skutečně je to dobře, jo? Ale víme ze zkušenosti, že to je a navíc je to levné v těch velkých nemocnicích rozhodně. U pacientů s tou lehkou a středně těžkou jaterní cilhózou můžeme použít i ta přímá antikoagulance, které mají ten bezpečnostní profil taky dobrý a účinnosti, ta údaje o té účinnosti jsou ale ještě omezenější, protože jsou tady kratší dobu, ale pokud je to závažné onemocnění, tak doaky by tam být neměly a metodou volby jsou nízkomolekulární hepariny. Vždycky samozřejmě potřeba posoudit to riziko krvácení, aktuální. A jak to je teda v léčbě? Warfarin má průšvih v tom, už to tady bylo, samozřejmě monitorujeme pomocí INR a to INR může být změněno díky jaternímu onemocnění a jestli je to 2 až 3, tak nevíme, jestli to je dost nebo jestli to je málo. Takže to je ta velká svízel warfarinu, jinak je to samozřejmě dobrý lék. U těch pacientů s lehkou PUK2A je nízkomolekulární heparin a v zápětí warfarin takovou vhodnou možnou volbou, jistě dobrou. U pacientů s závažnějším stupněm postižení se doporučuje nízkomolekulární heparin. A když mají současně hepatorenální syndrom, tak se ledvinama nevylučuje nefrakcionovaný heparin, tak je potřeba oprášit informace o tom, jestli teda ten heparin, pokud je tam indikovaná, tak která léčba je na místě. Ale mohla by to být bezpečnější varianta.
Petr váhá o tom, jestli to je správně. U pacientů s lehkou, pokud jde o doaky, tak pokud je to lehké onemocnění nezávažné, tak doaky mohou být i v té terapii. Pokud je to už ale středně těžké onemocnění, anebo má ten pacient výraznější renální insuficienci v rámci toho hepatorenálního syndromu, tak je to svízelné, je potřeba dávat pozor, když je to závažná renální insuficience, to už tady padlo, tak je kontraindikace. A pokud je to pacienta stabilizovaného a pokud je to dekompenzované jaterní tíhla, to jsou dva různí pacienti, i když to může být jedna osoba, tak tam se prostě doaky nedoporučují. Jak bychom měli upravovat ty léky, tak pan primář Kessler hovořil o tom, jak se to teda upravuje, pokud mají renální insuficienci. Pokud mají jaterní insuficienci, tak mají lehkou, tak nemusíme s tou dávkou dělat vůbec nic. U Childbook B je na zvážení u větší z nich, kromě rivaroxabanu, redukce dávky, ale neupřesňuje se, jak se to má na jakou hodnotu redukovat a ani se nedoporučuje, jestli se to má měřit a podávat podle toho, jak je redukovaná ta dávka. Takže je to svízelná. U těch závažných je tam kontraindikace. U těch pacientů mají celou řadu různých léků dalších v různých skupinách a vždycky je potřeba, a to se dělá málo kdy, a já jsem se dneska bavil s panem doktorem Suchopárem, známým klinickým farmaceutem nebo farmakologem, který je expert pro interakce a bude tady na té sérii těch prací spolupracovat na tom, aby nám posoudil, které jsou typické léky a jak významné jsou ty interakce v těch skupinách pacientů s renální insuficiencí. A on mě dneska řekl, že to je velmi závažné, protože nejsou data většinou žádná. A že některá data nejsou úplně přesná, takže v případě třeba edoxabanu, o které se říká, že je substrát pro P-glykoprotein, který upravuje ve střevě to, jak se bude vstřebávat ten lék, takže tam tady já budu přednášet, že se to má redukovat. On říká, že to není pravda, že na to jsou nějaká jiná data. Takže to prosím pěkně berte jako orientační teďka tuhleto tabulku a zcela určitě se dočkáme tomu, že dáme přesnější tabulku ve spolupráci s klinickými farmaceuty. Ale platí, že obecně, že induktory tady toho P-glykoproteinu mohou v případě doáku zvyšovat riziko trombózy, protože snižují jejich vstřebávání a inhibitory zase naopak. Závěrem bych řekl, že bychom měli opustit to paradigma, že změny hemostázy u pacientů s jaterním onemocněním jsou a priori krvácivé. Oni jsou a priori nastaveni protrombotické, většinou nekrvácí. A když krvácí, tak to může být z důvodu portální hypertenze a zícnových varixů. A to nesouvisí s hemostázou, ale souvisí to s tou portální hypertenzí. Ta nová rovnováha je ale křehká u těch pacientů, kteří nejsou stabilizovaní, se to mění a je potřeba na to takto myslet a pokud máte v péči jako intenzivisti tady ty nemocné, kde se to mění velmi rychle, tak je potřeba tu dynamiku vnímat, ale nejsou zase na to jasná doporučení, jak v které situaci pokračovat, tak je to složité, je to na každodenní asi možná konzultaci nebo přemýšlení. Tím si nemyslím, že byste měli každý den volat hematologa. A při antitrombotické profilaxi a léčbě lze užívat v podstatě všechny léky, ale má to své limity, které jsem se pokusil tady naznačit. A to je celé. Děkuji za pozornost. Děkuji za krásnou přednášku a prosil bych diskuzi. Mám jenom komentář, já se omlouvám. Když 12-15 let jsou na trhu ty doaky, tak nějak cca. My vlastně s tím umíme zacházet jenom u těch úplně zdravých, kteří nic nepotřebujou, jestli jsem to dobře pochopil z těch 3 přednášek, protože ten zbytek je zahalen tajemstvím. Máte pravdu. Já si vzpomínám, když jsme před mnoha lety s panem primářem Kesslerem jezdili po vlastech českých a hovořili o varfarinu, který tady byl třeba 10 let a pořád se dělaly chyby, protože kolegové lékaři říkali pacientům, nesmíte hlavně nic zeleného, jako jíst třeba. A nedávno jsem to zaslechl, že to pacient slyšel od doktora zase. A varfarin je tu ještě díl. Naštěstí už to není pelentan, který ten varfarin předcházel.
Tak prosil bych další otázku nebo komentář. Dobrý den, Martin Mareš, urgentní příjem Olomouc. Já bych se chtěl zeptat ještě na ten systém ROTEM. Vy jste zmiňoval, že to nemůže být využito pro screenování nějakého předoperačního rizika ve smyslu vzniku trombózy či krvácení, ale spíš by mě zajímalo využití, jestliže se pacient dostane už s nějakým třeba traumatem a vlastně hodnotíme teďka tu koagulační kaskádu, v určité fázi zjistíme deficit některých situací, tak jestli to chápu správně, tady je to využití zcela na místě. Děkuju. Přesně tak to je. My jako hematologové my tohleto chceme napravit, máme trošičku skluzaváme intenzivisty využívání a ve zkušenostech s těma viskoelastickými metodama, ale hematologové se to naučí, my jsme teďka iniciovali takový edukační projekt, ale tohle to platí přesně, tam je to v podstatě asi nejvhodnější metoda, protože tyhle naše koagulační testy tam mohou i v této situaci být. Je dobré dělat do bojí, ale ten ROTEM má celou řadu výhod, není to jenom v té rychlosti. Děkuji. Prosím další otázku nebo komentář. Já bych měl jenom teda nepatrný komentář k tomu nefrakcionovanému heparinu, takovou praktickou připomínku, když už teda by ho někdo použil, takže tam potom jako k monitoraci účinku rozhodně nepoužívat APTT, ale anti-10A, protože ten test APTT je zkreslený spoustou dalších faktorů a u pacientů s jaterním onemocněním už vůbec. To znamená opravdu test APTT nepoužívat k monitoraci léčby nefrakcionovaným heparinem, zvlášť u pacientů, kteří jsou jakýmkoliv způsobem ještě jinak vychýlení. Určitě, to je přesné. Je dobře tam měřit anti-2, mít to zavedené, je to málo kdy používané, tak je to svízelnější, tam to rozmezí je lepší, nebo anti-10, to je jedno. Myslím si, že si dobře pamatujete z covidové hry pacienti, kteří byli na mimotělním oběhu z různých důvodů a měli po takové té fázi, kdy se to nastavení podle APTT na heparin a pak se trošičku ty zánětlivé parametry změnily a to APTT na to reaguje. Ono je normálně, ten zánět ho zkracuje a ty prokoagulační změny ho prodlužují a tam je vždycky jakýsi výsledek. U té hepatopatie je to podobně. A jestliže ten zánět méně začne tlačit a nezměníme tu dávku toho heparinu, tak můžeme vést k tomu krvácení a ta závažná krvácení těch pacientů byla v té skupině. Děkuji. A pokročili bychom dál a poprosil bych pana doktora Demla z Ostravy, aby nám přednesl něco o kardiochirurgických výkonech s použitím mimotělního oběhu u pacientů s heparinem indukovanou trombocytopénií. Děkuji. Tak, dobré odpoledne, vážené kolegyně a kolegové, děkuji organizátorům za možnost přednést moji přednášku s takovým specifickým, byť naštěstí vzácným a potenciálně fatálním tématem, tedy kardiochirurgický výkon s použitím mimotělního oběhu u pacientů s heparinem indukovanou trombocytopénií. Ta heparinem indukovaná trombocytopenie neboli HITka je tedy život ohrožující hyperkoagulační stav, který se rozvíjí u pacientů exponových heparinů, ať už v nefrakcionované formě, anebo v tom nízkomolekulárním, přičemž ta incidence po expozici tím nefrakcionovaným je o něco nebo vyšší v celkových číslech než po expozici tím nízkomolekulárním. A jestliže už se ta HITka skutečně rozvine, tak to u pacientů zvyšuje morbiditu i mortalitu v důsledku výrazně zvýšeného výskytu trombóz, ať už více venózních nebo i arteriálních. Jenom krátce k patofyziologii. Víme, že heparin je negativně nabitá molekula, která se váže na desíčkový faktor 4, který je naopak pozitivně nabitý. A celý tento komplex multimolekulární je poté rozpoznáván specifickými IgG protilátkami a potom celý tady tento komplex se naváže na FC receptor na desičkách, které jsou tímto aktivované a dále produkují desíčkový faktor 4 a je to takový trošku začarovaný kruh. Mimo to se však celý ten komplex váže i na monocyty, které uvolňují tkáňový faktor, na neutrofily, které potom dochází k
netóze takzvané. Mimo to dochází i k indirektnímu poškození endoteliálních buněk a celý tento proces je výrazně protrombogenní a ty destičky snížené jsou potom v důsledku jejich aktivace a konzumce. Samozřejmě ne každá trombocytopenie nás vede k tomu, že byste mohli jednat o hitku. Tady to skóre pravděpodobnosti 4T, už jste si asi všichni vypočítávali, nedá se vždycky úplně dobře zapamatovat, člověk musí použít takovou tu nějakou online kalkulačku, aby si něco nepřehlídl. Každopádně na základě nějaké této pravděpodobnosti jsou potom indikované specifické diagnostické testy, ať už imunoanalytické, které nám nejprve vůbec řeknou, jestli tam ty protilátky jsou, a potom funkční testy, které nám odhalí, jestli ty přítomné protilátky jsou patogenní, jestli jsou schopné skutečně aktivace těch destiček a podmiňovat tu trombozu. Tady jenom výčet některých těch testů, které používáme u nás ve fakultní nemocnici Ostrava. Tohle to říkám protože je to velice důležité potom k managementu u pacientů s tím mimotělním oběhem, protože nebo rozdělujeme tu hitku na několik fází. Ve fázi té akutní hit tak máme skutečně snížený jednak počet trombocytů a máme pozitivní funkční i imunoanalytické testy. Ve fázi subakutní hit A už se nám počet trombocytů normalizuje, ale přesto ty funkční testy i imunoanalytické zůstávají pozitivní. A subakutní hit B už nám jaksi vyvanou ty funkční testy, ale zůstávají pozitivní jenom imunoanalytické. No a ta odeznělá hit, to už jsou takové ty případy jenom té anamnézy, že před několika lety třeba to prodělali, ale už tam nezachytíme ty protilátky, protože oni jsou jenom přechodné. Stran managementu, tak automaticky, když už jenom máme to podezření střední nebo vysoké podle toho 4T skóre, nebo když se nám to potvrdí, tak jednoznačně přerušit aplikaci heparinu, ať už jednoho nebo druhého, vyhnout se jeho podávání v budoucnu a zahájit antikoagulační léčbu nějakým alternativním antikoagulanciem. Ta doba je podle toho, jestli už tam skutečně proběhla nějaká tromboza, jak byla závažná, nějaké přídatné faktory, je to spíše individuální. A stran tedy kardiochirurgických operací na mimotělním oběhu, tak víme, že to je teda přístroj, jehož úlohou je nahradit krevní oběh, perfuzi a oxygenaci v organismu v době řízené srdeční zástavy a nejčastěji na srdci nebo na aortě. Přičemž ten samotný mimotělní oběh je stav, nebo v průběhu jeho dochází k výrazné aktivaci destiček v důsledku velkého artificiálního povrchu, a kdy vlastně ty destičky vycestují mimo své přirozené prostředí cév, tak to je vždycky něco, co je tendence potom jejich aktivaci. Proto musí být dosaženo adekvátně antikoagulace, aby právě nedošlo ke vzniku krevních sraženin a především dysfunkce toho přístroje, zejména oxygenátoru. Tím je zpravidla dosaženo podáním nefrakcionovaného heparinu s tím, že je cílové dosažení toho aktivačního clotting timeu přes 480 vteřin. A to, že už jsem zmínil, že ty mimotělní oběhy jsou asociované s tím vyšším rizikem rozvoje hit, ať už v důsledku vysokých dávek toho nefrakcionovaného heparinu, anebo tou intenzivní aktivací destiček. A skutečně bylo zjištěno, že až u 20 až 50% případů byly ty protilátky detekovatelné, nicméně jenom část je schopná vyvolat tu imunogenní odpověď a ta klinická hit se naštěstí pohybovala jenom kolem těch 0,5 až 2%. No a teď se teda dostáváme k té otázce, jak můžeme bezpečně provést kardiochirurgickou operaci vyžadující mimotělný oběh, jestliže máme pacienta s prokázanou heparinem indukovanou trombocytopenií, u něhož je ten heparin z podstaty věci vlastně kontraindikován. A můžou nastat dvě takové klinické situace, buď máme teda pacienta, který už má tu odeznělou hit v anamnéze, anebo máme pacienta, který má nově diagnostikovanou hit, to jsou ty případy, které v rámci předoperační přepravy nebo v důsledku nějakého septického stavu jsou převedeni ze své chronické antikoagulace právě na zpravidla ten nízkomolekulární heparin a u nich je potom za hospitalizace diagnostikovaná ta hit. V roce 2018 vyšly v Bloody guideliny americká, která byly před 2 lety nějakým způsobem revidována a ti to vlastně rozdělili na to, jestliže, a to je to, jak jsem zmínil, že je důležité, abychom rozdělili, jestli je ta hitka subakutní fáze, jestli to teda A nebo B, podle toho, jestli tam jsou přítomny ty funkční testy pozitivní a jestli teda máme pacienta se subakutní B hit, anebo s tou odeznělou, tak
to uzavírají, že to riziko recidivy nebo aktivace těch destiček v důsledku té autoimunitní v podstatě reakce, tak to riziko je nízké a perioperačně doporučují použití standardních dávek toho nefrakcionovaného heparinu. Ono to vychází z poměrně ale slabých důkazů. Ty data jsou na nízkých desítkách pacientů a jsou to třeba i studie z přelomu tisíciletí. A když si srovnali, jestli třeba těmto pacientům dali nějakou alternativní antikoagulaci, tak zjistili, že to riziko trombózy nebo trombotizace bylo v podstatě srovnatelné, akorát ti pacienti více krváceli. Takže z tohoto důvodu se ponechalo to doporučení na to standardní perioperační použití nefrakcionovaného heparinu. A potom samozřejmě po operaci už by se neměl používat a převést se na nějaké jiné antikoagulance. No a teď je teda otázka, co s tou akutní nebo subakutní HIT A, tak tamto prvotní doporučení je takové, že pokud lze, tak by se ta operace měla odložit, až nějakým způsobem se ten stav stabilizuje, což je to, že nejsou přitom ty funkční pozitivní testy, anebo už se dostaneme do té odeznělé HIT. Nicméně, jak už tady bylo vlastně zmíněno, tak ty HIT protilátky nějakou dobu přetrvávají, než úplně jako vyvanou. Ten medián imunoanalytických testů jsou asi ty 3 měsíce, ty funkční testy 50 dní a každý den je v podstatě u těch kriticky nemocných může hrát roli a zdá se to tedy jako nekonečně dlouhá doba, pokud ti pacienti jsou v nějakém špatném klinickém stavu. Takže musíme hledat nějakou alternativu, jak ty pacienty zajistit na mimotělním oběhu, jestliže nemůžeme použít heparin, když pominu warfarin, který z podstaty jako logiky se v podstatě nedá využít, tak nám toho moc úplně nezbývá. Nicméně každý z těchto přípravků, který je tady vyjmenovaný, tak má nějaké své úskalí, nějaké své negativum, kvůli kterému se taky v podstatě nedá klinicky využít. A už je to jejich dlouhý eliminační poločas, zatím riziko nějakého krvácení, nebo v případě krvácení, že nemají nějaké antidotum, nebo je svízelná jejich monitorace, to znamená, abychom zajistili, ať nejsou pod nebo před dávkování, a nebo nejsou třeba v České republice vůbec registrované, nebo nejsou s nimi vůbec žádné zkušenosti. Čili ty guideliny nám potom říkají, že pokud ta operace nelze odložit, tak z těch léků z toho předchozího slajdu tam zbyl jenom přímý inhibitor trombinu bivalirudin, který teda v České republice v podstatě nevím o tom, že by ho nějaké pracoviště běžně klinicky využívalo. No a potom tady jsou možnosti použití toho nefrakcionovaného heparinu, buď s výměnou plazmaferézou, která vymění celý ten plazmatický objem a odstranit ty cirkulující imunokomplexy, nebo za použití intravenózních imunoglobulinů, které vyblokují ten FC receptor a ti by měli zamezit aktivaci destiček, anebo použití nefrakcionovaného heparinu a nějakého silného protidestičkového léku, což je teda cesta, kterou jsme se rozhodli vydat my u nás v Ostravě. Tím protidestičkovým lékem jsme zvolili, nebo nejenom my, ale na základě zkušeností jiných, epoprostenol, což je teda přirozeně se vyskytující prostacyklin a jeho efekt má dvojí efekt, nejenom na destičky, u nichž v důsledku snížení koncentrace cytoplazmatického kalcia snižuje významně jejich tendenci agregovat, a mimo to v podstatě stejným mechanismem účinku působí v hladké svalovině, takže působí významnou vazodilataci. Je to jeden z přirozených působků toho, aby vlastně nedocházelo při intaktní cévní stěně k nějakému krevnímu srážení, a mimo to se i ta vazodilatace v hladké svalovině využívá třeba u pacientů s plicní arteriální hypertenzí. Nicméně nás tady bude zajímat ten efekt té inhibice agregace. Jeho jednou z hlavních výhod je i to, že má ultrakrátký poločas štěpení, což teda v případě, že nemáme nějaký antidotum, tak jestliže ten jeho efekt je relativně krátký, tak v případě nějakého významného krvácení by měl brzo ten efekt pominout. A ten klinický scénář, který většinou u nás řešíme v Ostravě, je takový, že samozřejmě tu indikaci už tady zaznělo, k té operaci musí mít ten ošetřující lékař, ten zpravidla kardiochirurg, který musí určit, zda ten pacient skutečně je ve fázi akutní HIT. Ten
zákrok musí podstoupit, jestli se to dá odložit nebo ne. To je vlastně ten první krok, který se musí stanovit. Pokud se určí, že ten stav to vyžaduje, tak hematologie zde v podstatě roli konzultanta v rámci přípravy k výkonu a potom se celé takovéto multidisciplinární kolečko, chirurg, anesteziolog a hematolog sejde a musí se domluvit na tom scénáři, na tom postupu, jak to bude postupovat. No a my jsme nějakým způsobem přijali takový protokol aplikace epoprostenolu z VFN v Praze, kteří s tím měli dosud ty asi největší zkušenosti. A celé to probíhá tak, že před napojením na ten mimotělní oběh se začne s kontinuálním infuzí toho epoprostenolu v důsledku toho nízkého poločasu, tak se to podává kontinuálně. Začíná se na dávce 5 nanogramů na kilo za minutu, která se co 5 minut vlastně zvyšuje. To úskalí té vasodilatace a tím nízkého tlaku, tak se dá kompenzovat zase podporou noradrenalinem. A při dávce, když dosáhneme už té dávky cílové 30 nanogramů na kilo za minutu, tak se podá ten nefrakcionovaný heparin za kontroly toho aktivovaného clotting timeu a při plné heparinizaci dojde k zaklipování a napojení na mimotělní oběh. Během toho mimotělního oběhu potom pokračuje kontinuální infuze v té dávce 30 nanogramů na kilo a v podstatě to probíhá tak nějak standardně, jak jsou všichni asi zvyklí, s tím, že se jenom upravuje dávka podle toho, jak je, nebo dávka vazopresorů na základě středního arteriálního tlaku. No a po konci výkonu se vyváží zase nefrakcionovaný heparin protamidem sulfátem a po ukončení mimotělního oběhu se postupně zpomaluje infuze epoprostenolu zase o těch 5 nanogramů až do jeho úplného vysazení, přičemž po tom výkonu se dává nějaké to alternativní antikoagulant a to je celé. To je celý ten protokol, jak to běžně asi probíhá během té operace. My jsme za posledních 6 let, od roku 2019, kdy jsme to poprvé použili, tak jsme měli teda 3 pacienty. Víte, že to jsou zkušenosti 3 pacientů za 6 let, takže není to velké číslo, ale je to více než nic. Byli to všichni 3 pacienti, kteří tu operaci vyžadovali, už to byla kritická chlopení vada, infekční endokarditida nebo tumor levé síně a byli teda operovaní ve akutní nebo v té subakutní fáze HIT. Všechny 3 výkony proběhly peroperačně bez nějakého uspávání toho mimotělního oběhu nebo bez nějakých zvýšených krevních ztrát. Ale to, co skutečně nejvíce trápilo i anesteziologa, s kterým jsem ještě dneska to probíral, který byl vlastně v tom listopadu loňského roku přítomen u jedné té operace, takže skutečně, jak se dosáhlo té vysoké dávky epoprostenolu, tak ten tlak šel tak dolů, že muselo použít až skutečně excesivní dávky vazopresoru. V pooperačním období došlo k jednomu krvácení do podkoží, ale to bylo spíše způsobeno spíše neošetřenou arterií v tom podkoží a následně v tom pooperačním období nebyla zjištěna nějaká trombotická komplikace, která by mohla být způsobena tou aktivací v důsledku podání nefrakcionovaného heparinu. Takhle asi je graf, jaká je ta posloupnost, když máme toho pacienta s tou hitkou. Vidíme, že na základě podání LMV byla ta diagnoza stanovená, pacient byl převeden na argatroban, dostal se do té subakutní fáze, to znamená nastoupal počet desíček do nějakého normálního rozmezí referenčního, následně operace za využití nefrakcionovaného heparinu s epoprostenolem. Po operaci vždycky, po jakékoliv, obzvláště po té kardiochirurgické s mimotělným oběhem, dojde k poklesu těch destiček, nicméně poté se opět převedl na alternativu a jelikož měl umělou chlopení, tak potom na varfarin, který mu pacientovi zůstal dlouhodobě. Čili kdybychom měli zhrnout nějaké závěry, tak ten management operace s mimotělným oběhem ve fázi akutní nebo subakutní HIT představuje určitou výzvu v důsledku především toho, že těch zkušeností je málo a guideliny, které máme k dispozici, tak se neopírají o silné důkazy. Vždycky je to o tom, co máme k dispozici, s čím jsou i ten anesteziolog, i ten chirurg, i ten hematolog jako nějakým způsobem seznámení. A dá se říct, že ve fázi té odeznělé nebo subakutní HIT B lze použít samostatně nefrakcionovaný heparin a naše kombinace toho epoprostenolu s nefrakcionovaným heparinem se zdá být relativně bezpečná varianta v případě té akutní HIT. Děkuji za pozornost. Děkuji za fakt zajímavou přednášku a prosil bych komentáře nebo otázky. Prosím. Ďakujem, Dorila Praha.
A ja mám otázočku, to ACT meráte ten heparín, to je jasné, ako ale monitorujete efekt toho epoprostonolu, toho flolanu? Ako viete, že tých 30 nano je akurát? Není to moc, není to zbytočně málo? Jo, to je jedna z věcí, kterou ještě budeme muset možná vypilovat, protože my to jako standardně nemonitorujeme, jo, ten efekt toho veletry. Ono to vycházelo z jedné studie řecké, kdy byla popisována 11letá zkušenost vlastně jednoho centra a oni to měřili před tou operací, potom ještě v průběhu operace jedním funkčním testem, který byl poměrně náročný i na nutnost třeba dárcovských trombocytů a celé to jednak finančně i časově tu operaci prodlužovali. Nicméně oni tam nějak stanovili právě to rozmezí, že kolem těch byli tam různí pacienti, od 15 třeba až do těch 30 vlastně nanogramů na kilo byla nějaká ta dávka adekvátní, kdy už ty trombocyty byly inhibované. Takže z tohoto pohledu my to nemáme nějak zavedený protokol, že bychom monitorovali, jaká je ta účinná dávka, jestli to je moc nebo málo. Vychází to asi z těch zkušeností, z těch studií, které byly publikovány předem. Děkuji. Ještě tady. Epoprostonol využít jako antikoagulant u mimotělních jaterních podpor, ale brzo jsme od toho ustoupili, jednak, jak jste říkal, progresivní hypotenze, což jako nebylo úplně oka. A taky jsme zjistili docela, že nám to ovlivňuje nitrolební tlak, tam, kde jsme měli teda měření. A z toho důvodu jsme od toho ustoupili. Máte s tím taky nějaké takové zkušenosti? No, to nevím, jestli náš možná pan primář s tím má zkušenost, já teda nitrolební, to teda nevím. Ne, vlastně jsme ho monitorovali. Jo. To budeme muset dát to a probrat s těma intenzivistama z kardiochirurgického centra. No. Děkuji za komentář. Další. Šimeček, Aeromost. Jsme oddělení, který nepoužíváme samozřejmě mimotělní oběh u kardiochirurgických výkonů, ale provést teda mimotělní oběh u kardiochirurgického výkonu bez použití antikoagulace. Vím, že prodělávají, nebo transplantace plic se provádějí na mimotělním oběhu bez použití heparínu. Jak je to teda u kardiochirurgických výkonů? Popravdě asi vám nebudu schopen na to odpovědět, jestli to je nějaký... Pavlík, kardiochirurgie Brna, dobrý den. Já myslím, že to je rozdíl, protože jako oni používají ECMO jako mimotělní oběh. Jo? A to je ohledně nároků na antikoagulaci při krátkodobém použití toho ECMO jsou úplně jiný nároky jako na ten mimotělní oběh, který se používá běžně v té kardiochirurgii. Tam to nejde. Ty okruhy, které se používají v kardiochirurgii k zajištění toho plného průtoku během toho kardiochirurgického výkonu, vyžadují přítomnost nějakého antikoagulance, kdežto ECMO krátkodobě můžete i hodiny, jako někdy to jde použít dny bez antikoagulace, ale není to to samé. A pokud vím, jako co vždycky přednáší Robert Liške, tak oni používají ECMO během toho, ne normální mimotělní oběh. Takže v tom to asi bude. Děkuji za pěknou diskuzi. A ještě nějaká otázka nebo komentář? Pokud ne, tak děkuji a poprosil bych pana docenta Radochu na poslední přednášku, která se týká CAR T-cells a to bude určitě velmi zajímavé. Tak ještě jednou dobré odpoledne, moc děkuji za pozvání, tohle už je moje bližší téma, věc, kterou u nás děláme. Tak bych obrátil, bude to trošku populárně naučný, protože samozřejmě vy asi jako intenzivisti jste se možná s CAR T ještě nikdy nesetkali a ti, kteří ano, tak na to jistě rádi nevzpomínají. Tak já jenom, tohle jsou takové nějaké povinné věci. Co vlastně to je ta zkratka, jo? To znamená Chimeric Antigen Receptor T lymphocytes, což je vlastně humánní chiméra. Nikdy nebyla ta jako genetika té řecké mytologie jasná, ale posloužilo to dobře jako název pro tyhle ty léky. Ten příběh těchto léčiv, což jsou vlastně jediné mě známé živé léky, které znám,
Začal někdy v roce 2012, kdy Emily, tehdy 6letá holčička, tady nahoře na obrázku, onemocněla akutní lymfoblastovou leukémií a nereagovala na terapii, takže ji poslali domů umřít, s čímž se její rodiče nechtěli smířit a tak odjeli do Filadelfie a tam našli pana doktora Grupa, který tehdy rozbíhal studii fáze 1 s přípravkem, který dnes už je obsolentní a nepoužívá se po 10 letech od toho uvedení na trh. A ta holčička byla první, která na akutní lymfoblastovou leukémii dostala tyhle ty buňky. A teď je z ní dospělá slečna, která se těší dobrému zdraví. Takže to je hollywoodský příběh na začátek, který skutečně se stal a který bychom rádi tady kopírovali a nabídli ho co největšímu množství i našich nemocných. Jak se to dělá vlastně? Ten pacient, který onemocní nějakým nádorem, o kterých se budeme ještě bavit, který to jsou vlastně, na který se to dneska dá využít, tak podstoupí odběr krevních buněk, bílých, normálně z periferní krve běžnou leukaferézou. Potom se pošlou do laboratoře, kde ti výrobci, to znamená ty firmy, které to vyrábí, tak izolují ty lymfocyty a potom do nich vpraví pomocí virového vektoru tady ten upravený, ten takzvaný CAR receptor, ten chimerický receptor, který je namířen podle toho, kterou tu nemoc ten člověk má proti cílovému antigenu té choroby. A to má nějakou svoji strukturu, skladbu, která se stále vyvíjí, oni jsou druhý, třetí generace a tak dále. To není až tak podstatný, ta základní myšlenka je stejná. A pak ty buňky se rozmnoží in vitro, zamrazí se do pytlíčku, podobně jako třeba autologní transplantace a přivezou se k nám na centrum a my je tam zase rozmrazíme a podáme tomu pacientovi po předchozí tzv. Lymfodepleční terapii, což je vlastně krátká chemoterapie, která má za cíl vlastně depletovat všechny lymfocyty toho pacienta, tak aby se tam udělal nějaký jakoby imunitní prostor pro fungování těch karů. A aktuálně my to používáme tady na tyhle ty choroby. Tu B lymfoblastovou leukémii, tu jsem zmínil, ten preparát, co dostala ta dívenka, byl tady ten Tisagen leucel nebo Tisacel, jak my to zkracujeme, ten je ten úplně původní, ten už moc nevyužíváme, protože on je dost toxický, takže radši dáváme ten Brexusel, který je sice taky toxický, ale jenom něco méně, ale nejčastěji to používáme nyní na difuzní velkobuněční lymfom a ostatní lymfomy a od letošního roku, od snad dubna, aby jsme měli mít Idesel na mnohočetný myelom, což je v podstatě převratná léčba. Ale ty indikace se rozmnožují a těch experimentálních indikací, krom těch všech vlastně hematologických malignit, kterých si můžete vzpomenout, vyjmenovat, tak to jsou i solidní tumory, kde ten efekt není až tak velký, ale kde naopak to jako dramaticky funguje, tak jsou třeba autoimunitní onemocnění typu systémového lupusu nebo dermatomyozitidy a i roztroušené sklerózy. A když si vezmete, kolik těch pacientů je, tak určitě ty indikace se budou dál rozšiřovat. No, takhle to vypadá potom v praxi, kdy se to podává. Tohle je tekutý dusík, ve kterým se to přiveze, taková kazetka, ze který se to rozdělá a tady ten malý pytlíček. Musím říct, že za těch 8 milionů toho není mnoho. Tak se potom vykape tomu pacientovi, což zabere tak 3 minuty. Čili ta vlastní administrace, to je úplně to nejvíc triviální na tom celém procesu. A my jsme u nás v Hradci začali v roce 2021 s pravidelným CAR-T programem a v rámci klinických studií na myelom jsme byli první republice, kdo to podal před 2 lety, teď už to bude 3. rok. Pacient se stále těší dobrému zdraví bez jakékoliv léčby, což musím říct, že je mimořádná věc. Nicméně nic není zadarmo a teď nemluvím jenom o té ceně finanční, která je samozřejmě veliká v kontextu toho, co jsme schopni těm pacientům nabídnout jiného, ale ty cena je i v rámci těch komplikací, protože, jak jsem říkal, vy vlastně implantujete živou tkání tomu pacientovi, byť je to vlastní buňka autologní, tak je modifikovaná, upravená a má nějakou svoji životaschopnost a tudíž dělá i nepravosti. Především imunitní komplikace, a tady pod těma 2 zkratkami se skrývají ty 2 nejběžnější, takzvaný cytokine release syndrome a ICANS, což je neurotoxicita asociovaná s těmi imunitními efektorovými buňkami. Ty jsou nejzávažnější a proto se o nich tady budeme bavit. A pak samozřejmě infekce, které jsou nepodobné pacientům po transplantacích kostní dřeně anebo solidních orgánů, protože ta imunosuprese tady po té terapii je opravdu hluboká a dramatická. Ta klinická toxicita má úplně jako nejširší možný představitelný spektrum, to znamená, když to tady shrnu jednou větou, těm pacientům se může stát zcela cokoliv. Můžou ochořet čímkoliv a nejčastěji to je horečka, což je úplně základní průvodní jev, což není jako nic nezvyklého u hematoonkologických nemocných, ale může být doprovázena celou řadou tady těch symptomů, které tady jsou. A ta akutní toxicita vzniká poměrně časně většinou,
omlouvám se, většinou krátce po tom podání, už první den i po té aplikaci a první většinou přichází ten cytokine release syndrom, což je vlastně taková zánětlivá bouře, která je spojená vlastně právě s horečkou, hypotenzí, tachykardí, hypoxií, má třesavky a pak k tomu může mít ještě asociovanou celou řadu tady těch závažných symptomů, které ho mohou provázet. A ta neurotoxicita, která přichází o něco později většinou, a buď může být, nebo nemusí být spojená s tím CRS, tak vlastně se projevuje takovou jako difuzní encefalopatii. Ty pacienti jsou většinou delirantní, nekontaktní, nekomunikující, můžou být agitovaní a upadnout až do komatu. A to je většinou ten moment, kdy se musí přeložit, zaintubovat a odvést někam na jipku, která je schopná jim tu ventilační podporu poskytnout. Dobrý na tom obojím je, že je to takový jako self-limiting, to znamená, když to ten pacient jako přežije těch pár dní, tak se většinou z toho jako spraví za nedlouho. Takže to otravuje jako víc to okolí než toho pacienta, protože on v průběhu toho ICANS to jako moc nevnímá většinou, když jsou to ty těžší stavy a pak se z toho zase spraví, nicméně to CRS dovede být hodně nepříjemné. Vždycky to je provázený tou horečkou, jak jsem o tom mluvil, a pak podle toho, jak se to graduje, jak to postupuje, ty stupně, tak vlastně se přidává hypotenze a pak hypoxie, která může prostě vést až k umělé plicní ventilaci. My naštěstí jsme úplně takhle těžký CRS neviděli nikdo u našich pacientů, na rozdíl od toho ICANS, který jsme viděli mnohokrát už poměrně šíleným stavu ty lidi. Není to moc příjemné a zejména pro tu rodinu, která toho člověka, který se tam přišel uzdravit, pak vidí, jak on rychle chřadne a pak je na ventilátoru. Naštěstí se většinou pak probudí. My na to máme takový screening, kde vlastně ty pacienti 2krát denně musí odpovídat na všetečné dotazy sestřiček, které jsou tady vyjmenovaný. Vlastně musí se ptat vždycky 2krát denně, musí říct, co je rok, měsíc, kde jsou, v jaký nemocnici, v jakém městě, 3 předměty pojmenovat na pokoji, což někdy je zdrojem dost jako závažných neschod, když televize není televize, ale rádio a podobně. Ani to nemusí být ICANS, ale lidé jsou různí, to znáte. A pak, co je důležité, a to je velmi citlivé, je tady tenhle ten test. Pacient si vybere vždycky, když k nám přijde na začátku nějakou větu a tu pak musí opakovaně 2krát denně napsat. Já jsem říkal, že tenhle test by se měl udělat i všem ošetřujícím lékařům, protože když se podíváte, tady na to nelze, tak ono se to moc jako nelíší od paní doktorky, od toho, co tam psala ta paní, kterou rozčilovala ta tchýně, pak jí 2 dny nerozčilovala a pak už zase ji rozčilovala. To byla pacientka, tedy ne pacient, abych byl úplně konkrétní. Nicméně tady opravdu vidíte, jak nahoře ten pacient, který psal, měl trošku vřelejší vztah ke svým dětem, tak jak už vlastně tady to písmo se začalo měnit, tady vlastně potom už vlastně to bylo zcela mimo nějakoukoliv koherenci a pak už to nešlo vůbec. Takže my podle toho zase nějakým způsobem gradujeme tady tohleto ICANS a nějakým způsobem se potom řeší ta léčba, kterou bych vám tady jenom ukázal, vlastně, co se na to používá. Je to trošku bizár v zásadě. Na to CRS paradoxně se nepoužívají kortikoidy, což byste čekali všichni, ale tocilizumab, což je antiinterleukin 6, což je hlavní jakoby driver toho zánětlivého procesu tady v tom případě a ty dávky těch steroidů se použije až od toho nejvyššího stupně. My totiž trošku máme obavu z toho, že ty steroidy likvidují i ty lymfocyty, ty, co jsme tam naimplantovali, protože samozřejmě steroidy mají jakoby apoptotický vliv ve vysokých dávkách na jakýkoliv lymfocyt, i ten geneticky modifikovaný. Takže bychom neradi těch 8 milionů zrušili tím, že dáme dexametazon zbytečně. Kde to naopak zbytečné není, to je ta neurotoxicita, kde steroidy jsou standardní součástí toho řešení i ve vysokých dávkách, zde tedy až 1 gram denně jsou medrolu při těch nejzávažnějších stavech. A pokud je to obojí, tak se to většinou pak kombinuje obojí. Ti pacienti by měli být taky vyšetřeni řádně, aby neměli jinou komplikaci, protože často jim chybí destičky, mají jiné komplikace, mají samozřejmě infekce i při tomhletom, to znamená, aby se vyloučily kompetující události, zejména u toho neurotoxického syndromu krvácení do centrálního nervového systému. My jsme nepřehlíželi věci, které mohou to imitovat a být zjevné. Každý pracoviště by pak mělo být vypracovaný nějaký takový jako návod, jak to řešit. My jsme z mnoha těch původních věcí ustoupili, protože tam jsme třeba měli v úvodu, že se má udělat akutní magnetická rezonance
No jo, a pak jsme zjistili, že tam je v sobotu jeden kvalifikovaný doktor, tak on nikdo by tam odvez na ten magnet, aniž by tam ta klinika nezůstala jako otevřená a mezi tím tam přijedou 3 ikty a no tak je to prostě celý složitý, takže řadu těch věcí jsme jako omezili na nějaký jakoby ratio, který by mělo být prostě na každém tom pracovišti dostupný. I ti neurologové zvykle, kteří jsou k tomu vždy voláni, tak obvykle nevědí, protože byť na to mají školení od nás, tak samozřejmě, jak to není až tak frekventní, tak ta erudice v tom není úplně šílená ještě. Takže většinou si musíme vystačit sami, anebo pokud je potřeba, tak potom s běžnou intenzivní péčí. Ty výskyty toho jsou poměrně časté. Vidíte, že ten CRS se vyskytuje u 9 z 10 pacientů prakticky, kteří to dostanou, byť ty závažné stupně jsou třeba u 5 z nich maximálně a ty modernější preparáty, jako je třeba ten Lizocel, který teďka taky přijde do České republiky, už mají to riziko těch závažných komplikací velmi nízké a stejně tak vlastně je to u toho ICANS. Tady jenom krátká survey od nás z fakultní nemocnice z Hradce Králové, my, jak jsme viděli, to jsou nějaký první naši pacienti, výskyt toho CRS. Ono to vzniká i po jiné imunoterapii, nejenom po CAR-T bispecifických protilátkách třeba, takže tady vidíte, že opravdu 90% pacientů má CRS, zhruba 40 má ICANS, někteří měli i teda velmi závažný ICANS, všichni to byli pacienti s lymfomy. A to není jediné, samozřejmě, co ty pacienty může potkat, oni mají spoustu dalších komplikací, které přichází potom, ty už se tolik netýkají té intenzivní péče s výjimkou jediné, a to jsou infekční komplikace, které mohou toho pacienta přivést často zpět do nemocnice. A ty infekce mají takovou svoji specifickou jakoby časovou souslednost, kde vlastně to sleduje trošku to, jak se ten pacient chová. On dostane tu lymfodepleční léčbu, pak dostane ty buňky, pak chvíli je v nemocnici, třeba 14 dní, než se z toho tak nějak spraví a jde domů. Ale pro tu dobu pojde samozřejmě neutropený, aplází plazmatických buněk, hypogamaglobulinémii, protože to jsou většinou na B lymfoproliferace, no tak ono to z části bere i ty zdravé lymfocyty. Tím pádem ten pokles těch imunoglobulínů je tam jako dramatický a samozřejmě jim nefungují ty CD4, které jsme vyautovali tou lymfodepleční léčbou. Takže zpočátku jsou to bakteriální infekce, včetně zajímavý například Clostridie, to jsme viděli u nás, dlouho jsme je neměli, pak přišlo CAR-T a zase jsme měli Clostridie, nevím proč. A to, co je z dlouhodobého hlediska, jsou samozřejmě respirační viry, herpetické viry a pochopitelně pneumocysty, sírovecí pneumonie, která je potřeba, na které je potřeba myslet a preventovat ji samozřejmě efektivně. Vidíte tady zase ten náš soubor, 3/4 pacientů léčených imunoterapií má nějakou infekci, někdy i velmi závažnou, tady do toho trošku hází vidle ten covid, ale jsou to i nezvyklé infekce, jako jsou plísňová infekce, samozřejmě potom definitivně doprovázené sepsí a septickým šokem. Přichází to zvykle velmi brzy, obvykle tak do těch prvních 3 měsíců a u většiny pacientů ještě víc u těch, kteří jsou léčený těma protilátkama bispecifickými, kterých je taky velká hromada těch nemocných teď. A vidíte, že ty imunoglobulíny, které, tak tady je takový ten threshold pro tu substituci, to jsou 4 gramy na litr většinou, tak téměř všichni ti pacienti s CARy mají pod ty 4 gramy na litr, to znamená vyžadují substituci imunoglobulínů a i léčebně v případě závažných virových infekcí. Poslední, co bych jenom okrajově zmínil, je ještě vůbec ta nejzávažnější komplikace a to je HLH. O HLH jsem tady povídal před 4 lety, tak já už to v té minutě nestihnu, tak si to pusťte ze záznamu někde, když tak. Ale ono ten název říká všechno, že hemofagocitární lymfohistiocytóza, tak jak je to na tomhletom obrázku, což je prostě závažná komplikace, která má vysokou mortalitu. A tady bych jediný upozornil, že to, co je tam zásadní v tom diagnostikování, a to se netýká jenom HLH po CAR-T, ale jakékoliv jiné HLH, je ten vysokánský ferritin, což jsou 10 000 hodnoty zvykle, to není takový, že máte 1500 u někoho, kdo má infekci, ale to je třeba 30 000. A vyšší triglyceridy a společně s tím nízký fibrinogen, to jsou, pokud tam je tahle triáda a k tomu nějaká cytopenie, tak téměř vždy se jedná o HLH. Jo, a ty HLH mají různé jakoby, typy řešení, to by bylo ještě na tu samostatnou přednášku, když tak mi napište, já mi pošlu třeba, kdybyste chtěli. A léčí se to samozřejmě podle té příčiny, pokud je to infekce, tak to infekce a jinak symptomaticky steroidy, etopozidem a cyklosporinem většinou na jipce a špatně to často končí. A než se vydáte do garáže, tak bych vám poděkoval za pozornost, že jste to dneska 2krát se mnou vydrželi. Já zase děkuji za krásnou přednášku a myslím si, že nešlo toto vydržet, ale bylo to potěšením.
tak poprosil bych, má-li někdo otázky nebo komentáře k téhleté přeci jenom dost specifické problematice. Pokud ne, tak moc děkuju. Děkuju všem za účast a za připomínky a diskuze. Přespím tam a zítra dopoledne mám přednášku tam. Ne, to už by bylo moc.